Ahoj, vítám vás u nového podcastu, klasicky vás zdraví úder na dvojce Velká Práža, ahoj. Ahoj. A dneska tady máme dva fanoušky Chelsea, uh, jeden je Marek, ahoj. Ahoj. A druhý Luboš, ahoj. Čau, čau. No a dneska si rozeberem všechno o Chelsea, podíváme se na novou sezonu a velko vám řekne, jaký všechny témata dneska tady máme. Mm. My jsme vlastně o Chelsea už kecali v tom podcastě po finále uh, Ligy Maestro, tam jsme to nějak hodnotili tuto sezónu, takže dneska fakt len zkratké, len pár, pár věd, pozřeme se, ale už víc na jednotlivé výkony jednotlivých hráčů, takých těch nejzajímavějších. čiže buď posíl, ale potom hráčů jako Mason Mount, Angolo Kante, a Tejmi Abraham, Odoj, Werner samozřejmě. Pozrieme sa na hráčov na hosťovaní, aké výkony predvádzali, či s nimi budeme rátať alebo nebudeme rátať, pretože vieme, že Chelsea má tých hráčov na hosťovačkách veľmi veľa a veľmi veľa z nich aj predvádzalo veľmi zaujímavé výkony. No a potom ďalej pozrieme sa na prestupové okno, čo môžeme očakávať od Chelsea. Mám tu nejaké financie vyťahnuté, takže financie, prestupy, nákupy, odchody, vyhľadky do novej sezóny, možno čo očakali od Chelsea, čo sa týka rozostavenia, ambícií mám tu aj nějaké prestupové špekulácie, hlavně také tie dve a to je Hakimi, ktorý sa dlhodobo rieši a tiež Haaland. Viac sa toho asi v Chelsea nerieši, možno ešte stále ten Declan Rice, ale nič viac som nejako nepostrehol. Takže, ako som už šlapci povedal, my sme už nejako zhodnotili tú minulú sezónu, respektive tuto poslednú sezónu. V tom podcaste po finále Ligy majstrov, ale uh, možno to někdo nepočul a Patrí se tak takto nějakou nejako, rekapituláciou, takže Marek, opět budem začínat tebou zkrátka nějakou zhodnotenie celé minulé sezóny, co týká nějakého nějakých výsledků a co jste dosiahli. Tak, co se týče minulé sezóny, máme tam nějaký zestupy, pády, obměna na trenérské pozici. Myslím si, že to byla sezóna, ve které se nedalo očekávat absolutně nic. Uh, hrozně ne, vítězství v lize mistru. Takže určitě úspěšná sezóna ve spoustě, uh, ve spoustě věcí se dá najít hodně pozitiv, ale co se týče ucelení myšlenky pod Tomasem Tuchlem, zocelení defenzivní hry, uh, konečně zisk trofeje, který mladým hráčům určitě dodává víc sebevědomí, takže já si myslím, že ta sezóna byla úspěšná a můžeme na tom vlastně stavět dál. Takže za mě zhod, taký, jako fakt, takový sumář té sezony prostě za mě spokojenost. Mhm mhm. jak to vidíš ty tuto sezonu? No, tak asi určitě spokojenost, jako nemůžeme si tady stěžovat, když jsme hráli ligu mistru, že by ta sezona byla nepovedená, i když samozřejmě se to dá rozdělit na, více jako fází, za mě to je asi jako určitě úspěšná sezóna. byli jsme vlastně ve finále FA Cupu, Jediné co nám nevyšlo, tak byl vlastně Karabó Cup, kdy jsme vyhučeli s, s, s Tottenhamem ve čtvrtfinále, ale za na druhou stranu, co se týče té ligy, tak jsem možná čekal, že nebudeme zase do posledního kola bojovat o top čtyřku, jako tomu bylo minulý rok nebo teď už v podstatě před minulý, takže ta liga taková jako 50 na 50, ale celkově samozřejmě hodnotím sezonu kladně, protože jsme vezvedli nad hlavu šatou trofej a to je asi to nejvíc, co co jako jde v dnešním fotbalu, takže spokojenost určitě. Mhm. Mm, souhlasím, ale mám to ještě před takých pár takých doplňujících otázek, zajímá mě, teda váš názor, keďže vysleduje, ke Chelsea každý jeden zápas. Nám samozřejmě nějaké nějaké uniknou, ale Marek, nejlepší hráč minulé sezóny, jak si to ještě pamětáš? se Mount. OK, Lubo. Za mě Mount. Okay, mám to podobně, Luky? Taky za mě asi. Za mě, za mě Mount... Možná potom, kde jsme tu sezónu rozdělovali, tak já bych vyzvihl ještě Rudigra. gra. Mm, potom jako za druhou polovinu sezóny. Mm, určitě ano. Uh, nejhorší hráč? Marek? Už skočil <laughs> Rychle lovím. No, nejhorší hráč. Ty jo. Nejhorší hráč, možná je tak zaobalit aj do sklamání, hej, nemusí to být vysloveně nějaké výkon, ale celkovo nejhorší hráč, lomka, sklamání, nějaká prestupová cena možná podobně. Zaobalené do jedného. Uh, dobře, tak vysloveně nejhorší hráč to není, je to za mě nejhorší hráč v pohledu z toho, že jsem od něj čekal víc. Mm -hmm. A to je Hakim Zješ. Oč, jako osobně jsem od něj čekal asi víc, když přistupoval do Chelsea, asi jsem myslel, že, že co se týče té kreativity a všeho, tak toho nabídne víc. A místa mi na mě působil tak jako, že nespokojený, rozhazoval rukama, prostě jo, když měl, prostě když byl stáhnutý, tak na něm bylo jasně vidět frustrace, takže asi Hakim zješ z tohohle, ale je to fakt jako na, na rychlou odpověď dost jako, <laughs> ok, na rychlou odpověď, já se přiznám, že mám trošku odpověď připravenou a z takého balíka sklamanie, očakávania, možno nějaký potenciál. Mňa veľmi nebavil témy Ebrahim. Takže viem, že potom už ani nehrála tak, ale celkovo ho beriem ako nejaké sklamanie. Neoverím, že úplne nejhorší hráč, to je ťažko povedať. To je v takom veľkom klube ťažký hráč, keď vám tam nebeha vzadu Lindelov, takže... Uh, za mňa tým je Lubo, ako to vidíš ty? Tak já souhlasím s tím asi s Jechem, i když uh, tak je, že to bylo takové zklamání sezóny, možná pro mě uh, bylo trošku zklamání i uh, od Pulišiče, který vlastně loni po tom lockdownu předváděl neskutečný výkon a patřil fakt jako mezi nejlepší hráče Premier League, ale to jsem čekal, že to minimálně potvrdí a bohužel přes jeho zranění a uh, pak nějaký pokles formy a menší vytížení, Uh, ale není to asi tak, jakože, že by to byl nejhorší hráč. To určitě ne, spíš bych od něj čekal víc. Ale pokud bych měl zvolit nejhoršího hráče, tak uh, ty, co jako, nás nějak sledují víc, tak já řeknu zase uh, našeho prince Krasoně Alonza, protože ho nemůžu fakt vystát. A když hraje na tom hřišti, tak uh, prostě za mě je nejhorší hráč, ať to bude proti Barley nebo proti Atletiku Madrid. Takže za mě nejhorší hráč sezóny v mých očích je prostě Alonso. Mm, mm. Lucky. Ty, já jsem se celou dobu snažil lovit nějaký jméno. Mm. Jako na, první mě napadl ten teaming, který ho si právě říkal taky. Ten mě napadl skrz to, že skrz hlavně ten progres, že od něj se podle mě očekával nějaký větší jako progres. Druhý drogba. no, no. <laughs> ale, ale nakonec to vůbec, vůbec jako nepřišlo, no souhlasím s tím Pulišičem, že o toho se taky určitě očekávalo víc. Ale to je hrozně těžký hodnotit, jako kdo byl jako nejhorší. Jako že... No jen to za, takého hmm. zklamání a možná... Asi, toho... asi, asi ten Tejmy, protože měl fakt ten vstup po, pod Lampardem, měl tu, tu první sezonu Lamparda fakt skvělej. A pak teda šel trochu dolů, no a čekalo se, nebo já osobně jsem očekával, že se zase vrátí tuhle sezonu a uh, že minimálně bude bojovat s Wernerem, ale čekal jsem, že bude bojovat s Wernerem, který bude dávat góly o, o ten post základní sestavě. No. Ale nakonec, i přesto, že Werner góly nedával, tak nakonec šance dostával Žirut a ani ne on. No. Takže asi, asi taky ten tým. No. Marek, opět těžká úloha, ani si to přemyslet. Uh, Největší prekvapeně... Největší překvapení. Když, vez, když vezmeme celou sezonu, tak za mě pak u konce asi, už jsem tomu možná tolik nedával, tak opět narychlo Kai Havert. Na začátku prostě korona, nedařilo se mu, pod Lampardem to nebylo nejlepší, prostě krom toho, že prostě teďka samozřejmě i hraje na jiný pozici, než pod Lampardem. A za mě teda asi mě dost překopil Kai Havertz, který prostě krom toho, že dal rozhodující gol ve finále ligy mistrů, tak je vidět, prostě se zvednul s týmem, prostě tam funguje naprosto skvělá telepatie, prostě doplňují se a myslím si, že to je dvojka, kterou určitě v nové sezóně častokrát uvidíme, nebo aspoň v to doufám. Takže za mě asi největší překvapení Kai Havertz. No. Mm, já za mě povím, hlavně teda budeme hodnotit tu druhou polovicu sezóny a to je Kristensen který šel brutálně, ale seriózně brutálně nahoru. Já už jsem tak čakal, že no, veď Kristensen, že už půjde po, po lete, respektíve v letě A Tuchelo vytáhl a je fantasticky. Takže já dávám Kristensena, Lubo. No týho, já bych řekl asi dva. Chtěl jsem říct nejdřív v jo, protože... Uh... U těch golmanů je to takový těžký, že koupit golmana, dneska ty top golmani zůstávají v těch týmech, většinou se moc nestřídají a nemyslím si, že jsme očekávali, že když přijde Mendy, že vlastně se stane až tak jako neotřesitelnou jedničkou. Mm. Uh, I když jako přicházel tak z 90% jako jednička, tam bylo jasný, že Kepa už asi není jako ten, na kom to bude stát, ale ještě bych řekl asi Bena Chilvela, který uh, dostával docela jako pro mě nepochopitelný jako slender, ať už v táboru Chelsea nebo v táboru Lestru, který mu to mi přijde nějak nemůžou zapomenout trošku. A přes ty jeho rozpačitý výkony na začátku sezóny plus uh, pár spatných výkonů vlastně na wingbackovi pod Tuchlem, kdy on to nikdy nehrál v podstatě nebo jako málo kdy, tak si myslím, že tu sezónu zakončil velmi dobře a pro mě to je docela překvapení, protože za tu cenu, za kterou přišel a s tím, že to nebyl úplně top, top jako levej back, který prostě se dá koupit s tím, že automaticky bude nejlepší něco ve stylu jako třeba Robertson Liverpoolu, který je několik sezon fakt jako o, o, výborný, tak za mě jako dokonce měl snad 3 plus 5 myslím v první lík nebo celkově, což mi přijde na levý obránce docela příjemný, takže za mě Ben Chilwell určitě příjemný překvapení sezóny. Mm -hmm, okay. Ale těch asi je asi jakoby víc, o, těžko vybrat jedno. <těk> Možná takhle, ne, že by to bylo úplně překvapení, že bych čekal, že bude hrát špatně nebo něco takového, ale výborně hrál za mě Reese James, který, který mě jako hodně bavil a on už tu předchozí sezónu hrál dobře, ale, ale letos hrál podle mě zase výborně, nechápu, proč nehraje na euro. A takže asi, asi bych řekl jeho... Pokud bych zase mohl hodnotit i na tu druhou půlku sezóny, tak Rudiger, protože on, on hrál prostě skvěle a šel, šel brutálně nahoru. Uh -huh. Uh -huh. Marek, pokračujeme. Moment, který, ťa, moment, který vás, a respektive teba, ještě jako najvi... Ako... raz, ještě celý zamotal, moment, který tě jako fanoušika nejvíc sklamal v této sezóně. Wow pro ještě jednou. <laughs> moment, který mě nejvíc sklamal v této tý sezóně, jo? tak euh, dobře, no, asi před nějakým časem, kdy jsme točili podcast reakci na odchod Franka Lamparda, tak by to bylo, že jsme vyhodili mm -hmm. Franka Lamparda. To by za mě bylo asi velký, za mě v ten moment bylo velký sklamání. Teď s odstupem času... Co mě trochu mrzí, byl by to takový asi bonus a je to jenom věc, na kterou si teďka dokážu tak jako rychle vzpomenout, tak jsou ty poslední dva zápasy Arsenal Leicester, jestli říkám správně. Tak tam jsem byl trochu zklamaný z toho, jak Tuchel volil prostě sestavu. To jsem, myslím si, že kdyby se vyhráli FA Cup, do toho pak ještě Ligu mistrů, určitě by to bylo příjemnější, řekněme si to, ne, že ne, ale samozřejmě nej, není to nic jako vy, na čem bychom pěli, ale prostě za mě to bylo zklamání, nevěděl jsem, proč to udělal, protože dvakrát po sobě tam dal Alonza, jestli si dobře pamatuju, což jsem nepochopil, spousta lidí to nech tak to za mě asi jenom tak jako nejblíž, no, bylo asi za mě zklamání, ale jinak jako jsem si na nic jiného. Mm -hmm. Asi tohle, no. Tak Za mě určitě to bylo odvolání Franka Lamparda, jako víme, to padlo to celkom fajn, jakože máte ligu mm. majstrov, ale keď se to, to pozriem fakt, že ty bezprostředné emocie po tých všelijakých událostech, které se dělali, tak prostě keď vyhodili Lampard, tak jsem byl fakt velmi sklamaný. Hoci nefaním Chelsea, ale fakt mi to bylo ljúto, že potom jsem mal také fakt najhoršie asi nějaké emocie, já jako nefanúšik Chelsea. Lubo, uh, No tak... Ten vyjazov Lamparda je pro mě takový specifický, protože samozřejmě jsem z toho byl zklamaný vzhledem k tomu statusu, který pro náš klub má. Na druhou stranu já jsem byl jeden z těch, který už volal trošku dřív potom, aby jsme změnili trenéra, protože víc mě trápilo to, jak, jak, hrajeme a jak to vypadá ta naše hra a přišlo mi, že se v tom i Frank sám trápí a nechtěl jsem, aby to došlo do té fáze, že by začali mu nadávat vlastní fanoušci, což by bylo asi dost nepravděpodobné, ale víme, že fotbal je docela krutej. Ale pro mě jednoznačně, když se odpoutám od tohohle, což poznamenalo asi většinu fanoušků Chelsea, tak uh, pro mě největší zklamání prohra uh, 2-3 nad Cčkem Arzenálu v první půlce sezóny. To jsem myslel, že si prostřelím nohy, protože před zápasem jako nemám, vždycky se čo, člověk kouká sestavy, že jo, taková ta lehká nervozita, ale když jsem se na to díval, na ten zápas, na ty sestavy, tak si říkám, ježíš, tak to je úplně v pohodě, no, ty kokos. A pak jako 3-0 prohrávat prostě s Arzenálem, který z toho žil ještě půlku z té druhé sezóny, kde nás sekli 1-0 znova, tak to jsou prostě pro mě nejhorší zklamání a musím říct, že mě to třeba trvalo mi to díl to zpracovat, než třeba prohra v tom FA pustím s tím Lestrem, což je samozřejmě taky nepříjemný, ale uh, nevím, no. Pro mě to bylo prostě nejhorší zklamání sezóny, kousal jsem to fakt těžce, tyhle ty prohry, zejména tu, tu první s tou jejich šílenou sestavou, kde nás vyškolili úplně extrémně, takže tak. Není mm -hmm. nadarmo je název této skupiny London is Red na Skype. <laughs> <laughs> L Jenom historie. Ta, ta, historie se skládá z těch talířů, že jo? takových těch uh, uh, community shieldů, jak se z toho v anglických rodinách dřív svačilo, tak to, ta historie je historie taková. Hele, no offense. já jsem asi jako nějak zklamaný jako nebyl, že jo, protože sklamaný <laughs> bych byl, kdyby prohráli ve finále ligy mistrů, ale to kluci zvládli, a to byl možná jediný zápas v celý sezóně, kdy jsem Chelsea fandil, takže, takže asi, asi, jako zklamaný jsem nebyl a v tom finále jsem jakože měl hroznou radost, že jsem nechtěl, aby za žádnou cenu to vyhráli City, takže tam, tam jako jsem jim přál a to zvládli, takže za mě možná jediný zklamání, že to nebylo třeba o tři, o čtyři góly, a to bylo úplná mm -hmm. potupa. Ale i takhle, mě, já jsem si postačil s tím vítězstvím, takže já jsem byl bez a já jsem byl spokojený. Mm -hmm. Marek, to je a poslední tak rychlá otázka. Moment sezóny? Pozitivní nějaký? Tak rozhodně prostě vítězství lize mistru, mm -hmm. no. Jako tam těch momentů by se dalo říct víc, jo. Za mě, já, když, jsem když se ptal i na překvapení, tak jsem místama přemýšlel, i nad tím, jak jsme totálně vyškolili Real Madrid třeba, jo. Prostě to jsou momenty, které jsem třeba tolik neočekával, ale za mě rozhodně vítězství ligy mistrů, mm. prostě. To mm. je moment sezóny, to tak To, řekne to tě, souhlasím, nebo máš nějaký jiný názor, asi ne? No, ještě bych řekl, že moment sezóny jako i jinak, než ta výhra. Angažování když jsme... No to ne, ale jako emočně mi, no to taky samozřejmě, ale jako co se týká nějaký v rámci nějakých emocí, mm -hmm. tak za mě jako týmová prezence po výhře nad Atletikem Madrid, kdy Silva s Jorginhem a s Moutem tam skákali na tribunách a bylo vidět, že celý ten tým jako je spolu, že si věří a my prostě co fandíme a sledujeme jako Chelsea nějak dlouhodobě, tak víme, že nějaká ta pospojitost toho klubu a toho týmu tam dost často jako chyběla, tak pro mě tohle byl fakt takový moment, kdy jsem si řekl, jako tyjo, fakt to jsou uh, jako borci připravení tam prostě jít, uh, jako položit v uvozovkách za sebe život na tom říšti, jít prostě po tom vítězství a to jako pro mě bylo, to mě jako hodně zařálo na srdíčku, jak jsem viděl, že fakt to funguje, takže i tohle byl jeden jako z těch momentů pro mě. Uhum, uhum. A A to pro těho taky skoro momenty, které se tak často fanoušek mi preceňují? Že nějaká týmová mm. soudržnost a také věci. Hele já nevím, já si myslím, že prostě u nás to tak bylo vždycky, jako v Chelsea, že když jsme dělali úspěchy, tak... V... To šlo přes kvalitu toho týmu, i když jsme dřív měli třeba uh, Drogbu, Lampard Daterio, což byly supervězdy Petrček, že jo, ale, ale vždycky ty hráči, já rád prostě jo, se vracím k tomu, že do zráčů, který tady u nás hráli, tak nám furt fanděj, jo, ať je to třeba Balák, uh, Lampard, furt terry, trenuje Aston Villa, furt nám jako přeje, jo, takže Petrček, že jo, se vrátil do klubu uh, Drogba, furt je uh, na sociálních sítích se něco uh, s Chelsea a tak, takže si myslím, že Jakoby ta soudržnost týmu a fakt ta jedna rodina je pro náš klub jako uh, hrozně důležitá pro to, aby jsme aby jsme v něčem uspěli. Já jsem rád, že teď ty uh, hráči za to tom toho teď jako dosáhli sezonu. No, hlavně tu hlavně tu druhou půlku. Mm -hmm, mm -hmm, Rozumím. Uh, Luky těba na moment sezóny asi ta liga mistrů, Je to tak. Mm. No, jsem, neměl jsem fakt radost, když porazili ten menší tým z Manchesteru, tak já jsem byl velmi spokojený. Mm, mm. Dá se to chápat. No, pojďme teraz ale o těch takých rychlejších otázok uh, této sezóny na hodnotě nějakých hráckých výkonů. Okrem uh, Mounta, Kanteho a tak ďalej, mám tu hlavně posily, keďže prešla celá jedna sezóna a můžeme to nějakou už podle mě hodnotit, to uzavrieť. Uh, mám tu hneď první prestup, najdrahší, Kai Havertz 80 milionů, Marek to už trošku tak začal, že uh, zranění, covid, uh, nová liga, vysoká cenovka, možno väčší tlak a tak dále, a tak dále, uh, Možno aj ten Lampard sám nevěděl, uh, kde ho hráť, či ho hráť. No, cel, ale celkově ten uh, Havertz se nepodával dobré výkony. Uh, Marek, ako by si ty zhodnotil výkony Havertza? Ako vím, dál gol vo finále Ligy mistrů, ale jakože konec koncov to stále iba ten jeden gol. A co a ten zvyšok, že cenovka 80 milionů asi nebyla naplněna? Či bola? Tak určitě ještě ne. Četl jsem spoustu fanoušků, kteří tvrdili, že ano, to prostě za mě nemůže jedním golem lize mistru prostě jako tím smazat. Samozřejmě je to důležitý moment. Prostě jo ale určitě se z toho nedá nějak extra takhle těžit. To by jsme mohli třeba Mario GC a podobný další případy, jo, který skorovali ve finále a pak jak to dopadlo. Takže zase takhle to úplně brát nemůžeme. Určitě nebyla naplněná, ale určitě tam je ten potenciál, že by fakt naplnit mohl. Určitě by se mnou lidí souhlasit, že ze začátku to moc nevypadalo, že by jí mohl naplnit. Covid, prostě těžký průběh. Pod Lampardem prostě hrál většinou na křídle, prostě teďka pod Tuchlem hraje v podstatě falešnou devítku. Uh, furt, ten přestup hodnotím kladně. Určitě je super, že k nám přišel a věřím, že prostě v této sezóně dokážete projevat, co v něm je. No, teď momentálně to i na, na EU docela září, že jo, teďka v tom zápase, že jo, proti Portugalsku byl dost vidět a já věřím, že za mě ten přestup určitě super a určitě ale nenaplnil ještě tu přestupovou částku, to prostě ještě chce čas. Tu první půlku sezóny jsme v podstatě neviděli, tu druhou trochu víc, ale prostě ještě furt to určitě nebylo to, co se od něj čeká. Ale je to taková, teď ta první sezóna, taková, řeby, že jako ochutnávka od toho, co by mohlo přijít. Takže ale asi očekává, že od něho v té druhé sezóně značně zlepšené výkony. Mm -hmm. Určitě. Pokud by tu sezonu asi neukázal, že jako stál to, co stál, tak by to mohl být problém, no, úplně jako ještě do další mm -hmm. sezóny to si myslím, že kdyby nepřišlo zase něco, co by ho vysloveně vyřadilo z zranění nebo něco, tak už by to bylo mm, asi problém. Nějaké například gólové čísla od něho čekávat asistenci, alebo, uh, alebo čo konkrétně? Či celkovo ten herný doj... Uh, lebo jemu se to začátku dost vyčítalo, že nevě ani jeden súboj. Například. Určitě. B to byl první z problémů, že, jo, že každý hráč ho prostě od míče. Vlastně to, jak, jak, Timo, tak i Kai vlastně se ne, že vymlouvali, ale sami, konstatovali to, že prostě tady jsou v obránci obrovský, že to v Bundeslize prostě toho, co tam neznají absolutně. A z začátku to byl strašný problém, řekl bych, že teď už je trošičku, teď už to není takový problém, ale no, ono uvidíme, no. Jak si sám říkal, že jsou nějaký přestupový spekulace, tak si přijde Haaland, tak to taky může být úplně o něčem jiným. Teď bych řekl, že tomu dost nahrávalo to, že Abraham nehrál, Giroud nehrál, takže pokud nebyl Werner vysoveně na hrotu, tak tam byl v podstatě Kai, i přestože hrál vlastně v takovou falešnou devítku. Všechno bude záležet o konkurenci, no, a podle toho, jako Tuchel bude chtít stavit, no, ale i tak si myslím, že když přijde prostě top útočník, tak ten top útočník, podle mě ho Tuchel nebude stavit do každého zápasu, protože víme, jaký je prostě náročnost během té sezony, ale mě teďka ještě furt, když je ten covid a všechno, takže, uvidíme, no, určitě od něj očekávám víc asistencí gólu, myslím si, že s týmem by si to tam tak jako mohli nahrávat, prostě střílet tak jako navzájem, takže uvidíme, no, ale určitě od něj čekám víc, no, protože si myslím, že kdyby tu sezonu neukázal, co v něm je a co se od něj čekává, že by to mohlo být. mm -hmm. pro Kdyby si to měl nějak číselně od 1 do 10, jeho výkony, na základě výkonu, mě byly nějak potenciál a podobně, fakt výkony hodnoťme. 6-7 mm -hmm. z 10 dejme tomu, no. Docela mě přesvědčil teďka ty poslední ty, no, ale kdybych měl přece jenom první půlku sezóny, tak to by bylo hodně špatný docení, hodnocení, no. Mm, mm, mm. uh, Lubo, čo ty a Kai Havertz, ako hodnotíš jeho výkony a možná taky ještě dodatok k tým všetkým otázkám, které aj padly na Mareka, že kde vidíš jeho budoucnost, protože se špekuluje o právě o tom příchodě útočníka, víme, že teda zval falošnou deviatku. Ako to vidíš s Havertzom aj do budoucna možno? No, to <laughs> Uh, nevím no, mě se mě trošku mrzí, že jsme ho neviděli hrát uh, na desíce tuhle sezónu v podstatě skoro, kdy on sám říkal, že to je pozice, která mu vyhovuje nejvíc, ale že uh, zároveň říkal, říkal, že se necítí jako úplně čistý útočník, ale že pozice falešní devítky moc nevadí. Uh, to je taková otázka na to, co, co budeme hrát no, protože já jsem myslel, že teda se budeme tuhle, tu příští sezónu, co teď bude snažit uh, jako Aplikovat tu 4.3.3. nebo 4.2.3.1, což Tuchl docela hrál dřív, ale můžeme vidět, tak uh, i přesto, že se snažíme získat Hakimi a nějaký další potenciální cíl, tak možná se k tomu asi uh, neuchýlíme. A je takový těžký, no, asi ho vidím prostě pod tím útočníkem. Myslím si, že kdyby přišel nějaký to útočník ve stylu Haaland a tak, tak určitě. Ho Havertz neposadí, ale pod ním s Wernerem by určitě hrát mohl, protože mi přijde, to jsem tady říkal minule, že jakmile hraje Havertz s Wernerem, tak výkon obou dvou jde uh, jako razantně nahoru. Zároveň, ale je to docela složitý, ohledem uh, na to, že v podstatě podobnou pozici hraje Mason Mount a to samozřejmě jako nepochybný první hráč asi na, na papíře pro základní jedenáctku, takže je to i docela pro mě jako zá, taková záhada a jsem zvědavý, jak to, jak to Tuchl má v plánu jako řešit. Na druhou stranu jsme mohli vidět, že v podstatě celou tu druhou půlku sezonu, kdy nás vedl Tuchl, tak jsme neustále rotovali sestavu. Dokonce jsem někde před koncem premiéry viděl statistiku, že jsme vyrotovali nejvíc hráčů ze, ze všech týmů. Možná, nevím, ještě někdo tam byl pod ná, nad náma, ale teď si už nespomenu. A myslím si, že prostě najde Tuchl ty uplatnění, že na některý zápas se víc bude hodit Havers, na některý třeba Werner, na některý Mount, když ten bude asi hrát většinu. Takže tam, kde bude hrát, tak kam ho jako umístíme. Asi těžko předpovídat, ale celkově jsem já prostě spokojený s tím jeho přestupem, Jak tam byl, jak říkal Mára, nějaký složitosti na začátku, ten covid, adaptace na tu ligu, ale prostě on za tu cenu taky ta úplně nemůže, furt je to mladý kluk a můžeme vidět, že ty výkony jeho rostou s tím sebevědomím, kdy teď na euru za mě hraje zase perfektně, jestli někdo sleduje Němce tak uh, on prostě za mě má extrémní potenciál a jak se začne víc věřit a trošku ještě víc dospěje, protože přece jenom uh, ten útočník na těch 21 let uh, je furt jako málo a ne všichni jsou takový zabijáci jako Haaland a Spol, takže si myslím, že jako no, určitě o něj můžeme čekat velký a zajímavý věci, no, takže já jsem určitě spokojený s tím jeho přestupem a ani, ani jako nelituju těch velkých peněz, protože vlastně sám Abramovič jsme se tak mohli jako dočíst nebo dozvědět, že ho prostě ho koupil, protože nechtěl, aby takový hráč a takový talent měl nějaký jiný tým, no. takže mm. jsem zvědavý a těším se. Na, na druhou stranu hovořili jsme o té ceně, a o těch možných variacích, že jak přijde útočník, že Havres může být prvým náhradníkom, bude se to nějak rotovat. Koupíš takého hráče, povím to, na lavičku za 800 80 milionů, že něj to trošku prestral? No, jako nekoupíš, no, mm. ale Víš co, dneska v té době prostě těch výstupních klauzulí a těch částech, které ty kluby si nejsou jako, nebojí se říct, určitě ne, no. Ale říkám, no, jako myslím si, že ne, jako nevidím úplně Haverce, že by hrál stoprocentní základ. Jako třeba můžeme říct o Mountovi, tam prostě je jasný, že když to půjde, tak on většinu zápasů bude hrát. Na druhou stranu si myslím, že Uh, není, není ani jako uh, jako by neměl být asi ani náhradník, ale záleží jestli přivedeme to útočníka podle mě když nepřijeme útočníka, tak Havertz uh, z Havertz se stane prostě útočník číslo jedna ať už falešná devítka nebo nebo normální devítka, že to do něj tuchel nějak na tluče, protože podle mě k tomu má blíž než Werner uh, Werner podle mě spíš je fakt taková ta, jak jsme hráli na ty dvě v uvozovkách desítky pod tím hroťákem, tak to je spíš jeho jeho pozice trošku zleva. Mm. Takže bych to viděl takhle. No. Prostě se to bude odvědět od toho útočníka. No. Uh -huh. Samozřejmě máš pravdu, že nekoupíš hráče za 80 mega, aby zotahal aby ze 70 minuty na hřiště. Plus dodám, že Havers kdykoliv jde ze střídačky, tak ten jeho výkon je tak poloviční oproti tomu, než když hraje od začátku. No. Takže je to zajímavé. No. Uh -huh. tak možností je tam hodně. Uh -huh. Už když koupíš hráče za 80 milionů, tak chceš, aby hrál tak jako Harry Maguire. Uh, Luky? Uh -huh. Uh... <laughs> Nebo koupí za 72 mega Golmana, který si chceš zbavit. No, například. Luky, jako ty hodnotíš Haverca a ještě taková možná otázka, že kde ho vidíš do budoucna vlastně v tej Chelsea, že hmm. má tam stále to místo? Hele, takhle. Um, co je důležité říct, tak Haverc je pořád ještě hrozně mladý klub, takže jasně stále raketu peněz, a uh, ale na druhou stranu má dlouhodobý kontrakt a má ještě určitě drtivou většinu kariéry jakoby před sebou. A... Slyšíte mě, nebo Luboši to nebylo na mě s těma sluchátky? Ne, mě tady hu jo. hučí větra, Dobrý, promiň, pohodě, promiň. Pohodě. A, no, takže má jako drtivou většinu kariéry před sebou. Ta první sezóna určitě jako nebyla ideální, ale to, jakým způsobem hrál v závěru sezóny, je hodně pozitivní to, jakým způsobem hraje na mistrovství světa, je ta, teda Evropy. je taky jako velmi pozitivní. A když jsem ho viděl v tom zápase proti Portugalsku, tak fakt byl skvělý. Nejenom, že dal góla, ale obecně hrál výborně. A fakt tam byl výborný. Otázka velká, jak se už, jsme, už jsme, tady řešili, jaký by to bylo, nebo jaký to bude potenciálně, pokud přijde útočník. To upřímně jako takhle, pro Haverce by bylo nejlepší, kdyby žádný útočník nepřicházel a on byl tou čistou devítkou, já bych mu docela i věřil. Ale v momentě, kdy ti přijde Haaland, tak to podle mě nebude hráč, který se bude nějak rotovat, ale ten, ten bude mít jako naprosto jistou základní sestavu a tam s ním už nějak jako nehýbneš. A v ten moment by to pro Haverce byl podle mě velký problém, protože by bojoval vlastně o jednu pozici, na kter o kterou by bojoval on, Werner, Pulisic, Ziješ a Ziješ. Mount ještě, toho nepočítám, toho, ještě. toho beru jako základní sestavu. právě. Jo, jasně. Já počítám právě, že ha Haaland, Mount a tyhle čtyři ostatní o tu jednu pozici vedle. No. A grátež ale za za s 3-4-2-1, to je podstatné povedať. No, tak si mu určitě počítám. Mm -hmm. Nebo jako nevidím moc důvod, proč by, proč by to mělo tu chel měnit, když mu to takovýmhle způsobem vycházelo v druhé polovině sezóny, porazil s tím i City, přehrál Real. Nemyslím si, že by že by to tam úplně se jako úplně jako mělo měnit, plus i do té tříčlený zá... a jo, teoreticky by v té tříčlený záloze mohl hrát Mount, takže by to asi jako vyšlo. Že jeden pol by se a... tím pádem tam uvolnil, no. No, jo, na těch křídlech, no. no. Ale to jedno, pro Haverce by se nic nezměnilo. Co by se změnilo pro Haverce, kdyby se hrálo? No nic, 4... by se musel hrát na pravom křídle, no, a kde je katastrofa. No ne? právě, takže v ten moment pro ní by se nic nezměnilo. Pro... A Haverce, pokud se hrá, tak podle mě musí se hrát tohle rozestavení. Podle mě pro něj to není řešitelný. A zároveň i pro Wernera by bylo mnohem horší hrát třeba křídlo ve 4-2-3-1 nebo ve 4 Kde musí 3. bránit podstatně víc. To určitě to pro Haverce i, i Wernera by byl zabiják změnit to rozestavení. Mm -hmm. Takže to, to, asi, to asi jako... Ale hrozně bude záležet, co, co, se, co se stane uh, co se stane s tím útočníkem. No. Tam... Buď Havers dostane ještě letos jednu šanci, a útočník se odloží na příští rok a pokusí se Chelsea o toho Halanda zabojovat příští rok. A protože nemyslím si, ví, že by přišel jako někdo jiný, že když nepřijde Haaland, tak nemyslím si, že budou kupovat jako někoho jiného do toho útoku. Takže potenciálně by tam ten Havers tu šanci mohl dostat. No. Ale abych to s ním zakončil pozitivně, tak minimálně dva primáty má Havers v téhle sezóně. Uhádnete jaký? Hmm, ne vyhrál viackrát Ligu jako Manchester City, ale já nevím, že no, tak ten taky, ten taky, tak tři, dobře, tak tři. Jeden si trefil. No, já další nevím. No, tak jeden, má víc golů ve finále než Phil Foden. Taky, ale ne. Jakože ten jeden, ten jeden vážný, protože. Uh, fakt je to borec, co prostě rozhodl finál Ligy mistrů. A reálně, co chceš víc dokázat jako fotbalista, než rozhodnout finále Ligy mistrů. Maximálně finále mistrů světa. Ale, ale byl to hrozně důležitý gol, který jednak Čozí viděl hrozně peněz a vlastně, když se to hodně přežene, tak kdyby se před tím přestupem, než on přišel, řekl, že do tří let rozhodne finále Ligy mistrů, tak by všichni řekli, hele jo, to je dostatečný a i kdyby si ty tři roky nic nehrál, tak za to ti to odpustíme. No a to, to není, to není zase tak úplně nadnesený. já to myslím jako docela vážně, tohle. Až tak? Lebo já, no tak, ne, lebo kámo, hele, já up... ti například no. povím takovou, mám tu dole pro tom rozpracované ty financie, které hmm. jsou velmi zajímavé a uh, keď vám povím, že například na vysílacích právách, mm, respektive je takto celkovo Chelsea zarobila na Lige mistrů. Uh, teraz dúfam, že mám dobré číslo. Je to napísané, že akože TV revenue, ale každopádne je tu číslo 116,7 milióna. Uh, 15,3 za účasť uh, vo finále, akože za účasť v Lige majstrov, prize money 60 miliónov, nejaký UEFA koeficient 31 miliónov a nejaké TV práva 13. Čiže nejakých 116 milionů zarobila Chelsea na Lige majstrov, ale asi iba na telke. A to zase není až taková velká suma. Hele, to ne, ale není to, ne, jasně, ale už prakticky 116 je furt více jak 80, to je jako první věc. A, a, druhá spíš, že ono to není jenom o těch penězích, protože co víc, kámo, kdyby jsme teďka koupili Sancha a on hrál celou sezonu úplně na hovno, Jo, a byl by totální propadák a, a potom by rozhodl finále ligy mistrů, tak mi je to úplně jedno, ale že úplně jedno. Protože takhle. Ty další sezóny už samozřejmě bude muset přidat a nebude to tak, že z toho bude žít to od roku 2014 GC. Mm -hmm. Ale, ale samozřejmě bude muset potom přidat a v těch dalších sezónách už se to bude hodnotit jinak. Ale teďka za mě v momentě, když prostě rozhodneš úplně ten nejdůležitější zápas a, a seš prostě na ten nejdůležitější zápas ready, tak i když ta sezóna jako nebyla ideální, tak prostě tohle už mu, už mu nikdo neveme a on bude ten, kdo proč ho zjí vyhrát tu ligu mistrů. Vidí Fernando Torres? Který těž vyhrál, pre Chelsea? A přitom nevyhrál. já vím. On, on dával v semifinále. Ale ta nálepka mu velmi pomáhá. Mm, určitě, jo. Už ten gol proti tý Barcelony, který vlastně vůbec <laughs> ničemu jako nepomáhal, tak jo. Mm. Mm. Takže jako jo. No a druhý primát, který má Havertz, tak je to jediný ofenzivní fotbalista, který prohrál osobní souboj s Lindelofem. <laughs> Že Jo přetlačil. Niko, nikoho jiného Lindelof letos nepřetlačil, takže on byl jediný. No. Skvělé investování 40 milionů uh, ze strany Manchester United. Tak. No a kdybyste měli, nebo jsem se nepýtal, číselně ohodnotit, to má zajímá, kolik by si mu dal z desiatich max? Ale iba za výkony, hej? Jako neberme tam také, že rozhodl Ligu majestru, tak mu dáš o dva body viacej. Tak <laughs> výkony hodnoťme. To Dá pět bych pětku asi. Prostě průměr, no. mm -hmm. Myslím si, že jako střídal fakt dobrý výkony s těma slabšíma, pět, pět a půl možná. Za to ligu ne, Přemýšlím, jak v prostředu, za co bych mu strhl body, ale asi těch pět a půl si myslím, že fakt jako... Já jsem tady říkal už asi i minul, že jsem nečekal prostě nějaký extrémy, protože to je mladý kluk a to, že ten hráč stojí takový prachy, neznamená, že prostě bude hrát jak Ronaldo nebo Salah, nebo já nevím ale fakt tam byly výkony, kdy on mohl hrát líp a hlavně i z začátku. Neříkám, že to je jeho vina, ale asi pět a půl si myslím, že, že je fér. No. Mm, okay, ty číslo? Jako čistě za výkony maximálně pět. To je úplně max, jako že víc průměr určitě nehrál. Takže maximálně pět, ale s tím, že prostě vyhrá, prostě tu ligu mistrů mu nevemeš, takže 7. <laughs> Určitě, sedmička je prestrelená, peťka je za mňa taký ideál. Ďalej tu máme týma Wernera, ktorý od ktorého sme všetci čakali góly. Nie, že by ich Werner nedával, on ich dával, ale veľa mu ich bolo akože zobraných. <laughs> Takže samozřejmě ich nedával. Werner je takým veľkým nepriateľom VAR. Stal nějakých 53 miliónov Čakali jsme asi viacej, čo sa týka fakt tých gólov. Prostě prišiel Werner zabiják z Lipska, mal to tam páliť, nakoniec to tam až tak nepálil. Mám tu aj čísla, pod Tuchelom dal 3 góly v 24 zápasoch, čo je dost málo. Pod Lempárdom jich dal 9. Celkovo, pod Tuchel, celkovo teda 12 gólů, 16 asistencí, to už je lepší, ale asi jsme čakali, že bude Marek Werner větším zabijákom, alebo ne? Já jsem osobně čakal, že by mohl atakovat 20. -ku. Tak uh, Werner má tady tu uh tady tu špatnou, jakoby, jak, to nazvat prostě. Mluví se o něm takhle z toho důvodu, že já si nemyslím, že to je tak tolik číslama, ale spíš, jako i číslama jako takovýma, jako že prostě o 12 gólů, to není moc, jo. Spíš si myslím, že to je z toho důvodu, co, co všechno propálilo mm. vysloveně, jako jo. Tam spíš si myslím, že tohle ten... Ten Ortel mu dává to, že prostě tam bylo spousta šancí, kdy moc se k tý 20 se fakt mohl dostat prostě, jo. Podle mě to není tím, jakoby, že by dali jenom 12, ale tím, že prostě on Protože to mohu dát i 30, jako kdybych chtěl prostě, jo, ale jde o to, že prostě nedal, no, takže to si myslím, že to, je ten důvod za mě, ale Timo není zas takový zklamání, že ano, když se podíváme třeba teda na góly a asistence, tak to asi není to, co se od něj čekalo, zase na druhou stranu opět změna ligy, když to vezmeme ještě opět do extrému, tak mám pocit, že jsem na Werner byl jeden, který si tak trochu stěžoval na to, že Nagelsmann dával o dost lepší pokyny, jako na zápasy oproti Lampardovi, takže to taky teoreticky může být prostě odraz toho, a to jsou taky ty prvotní čísla, ale pak když se prostě podíváme na čísla, kdo nejvíc jakoby podpořil hráče, nebo já to vlastně nevím, jak se té statistice říká, jakoby, že... No, nespomenu si prostě zkrátka nej, nejvíc uplatní, no já teď vlastně nevím, jak, jak, ta statistika je. Zkrátka týmu, co, si, co se týče prostě střelení golu a všechno si myslím, že pomohl dost. Určitě se od něj očekávalo víc. Prostě tak, takhle se na něj nahlíží z toho důvodu, že propálo spoustu šancí, ale za mě to zase jako takový propadák nebyl prostě, jo. Ale určitě věřím, že prostě teďka mu to dodalo větší sebevědomí a že už ty tutovky prostě nepřepálí. No. Mm -hmm. Na druhou Vždy, stranu nastupoval, dá se povedat, že stále iba skrýdla, <laughs> respektive ve vo, vo velkém počtě zápasů mm. A když se pozděme na ty čísla, 12 gólů, 15 asistencí, to zazna krídelníka, není až také zlé. Či? Mm. Jako, jako není, za, za, za mě prostě, co se týče čísel, tak Werner, jako není to za mě úplně špatný, prostě, jako jo, tam je, hele, tam je paradox, určitě si, myslím si, že minimálně ty, Vilko, vzpomeneš na to, jak, jak fanoušci úplně totálně, myslím, že rili really do tebe, že má hrát hroťáka. Mm. Prostě, že má hrát na hrotu. To fanoušci Chelsea prostě už pomalu i po Lampardově, že ho na ten hrot prostě dá, že prostě křídlo on hrát nemůže, že prostě nehraje na křídle. Jo. Pak se jim zavřela huba, no, to je další věc, ale prostě za mě to nejsou špatný prostě čísla. Mohlo by to být lepší, prostě, jak říkám, je to ten cech toho, že prostě propálil nepropalitelný, prostě, jo, když to řeknu takhle, jo. To je ten důvod, proč se ani asi kouká takhle, ale za mě neměl špatný čísla a sezónu taky úplně mm -hmm. ne. Lubo, že že jako dobrý. Mm -hmm. Lubu, ako to vidíš ty s Wernerom? Čakal si více a čo hovoríš na ty čísla? Dva, 12 plus 15, uh, ak to budeme vysloveně brát Werner jako krídelníka, tak si povíme, že velmi dobrá sezóna, ak útočníka, tak si povíme, že těch gólov je nějak málo, ale ako to vidíš ty s Wernerom? Ale tak Wernerovi nejvíc ublížilo prostě to, že přišel po sezónách v Lipsku, kdy tam sázel skoro snad 30 i přes 30 milionů za sezónu, jako nejenom v ale celkově. Pravda je, že už v Lipsku nehrál úplně čistý hrot, mm -hmm. hrál tam hodně, hodně zleva. Já jsem zařadil, když jsme to řešili s klukama Wernera mezi tři nejdůležitější a nejlepší, nebo mezi, když jsme řešili tři nejlepší hráče sezony, já jsem ho tam zařadil, protože jo, čekal jsem od něj asi víc. Jo, taky jsem si myslel, že třeba aspoň těch 15 gólů dá jenom v té Premier League, ale na druhou stranu ty jeho góly a přínos pro tu hru v těch klíčových situacích jako byly enormní. Jo, tam prostě je uh, asistence z Jechovy proti Atletiku Madrid, gól na West Hamu, kde jsme se dostali předně, v Real Madrid gól, jo, asistence z Jechovy proti City v FA Cupu. Uh, takže když už jako dával góly, tak byly docela důležitý, nebo zejména ty asistence. I tak byl nejproduktivnější z daleka z našeho týmu, což je teda spíš jako k zamyšlení pro ty ostatní. Na druhou stranu mu prostě nejvíc ubližuje to, jak to říkal Marek, že je spoustu memeček, spoustu sestřihů, co on je schopný nedat. Já vždycky ho rád, nebo rád srovnávám to s Firmínem, který mi přijde ještě větší lempl, akorát, že je to Brazilec a na rozdíl od Wernera má takový ty jeho finty. Rozumí si s míčem, tam ještě, kdo sledoval Chelsea pravidelně, tak viděl, že Werner mu to uskakuje, zkouší nějaký jedna jedničky, který prostě nemá a neumí protože to není Pulišič, není to Rashford, není to takovýhle typ hráče. A tomu ubližuje podle mě úplně nejvíc, že lidi kvůli tomuhle nějakému tomu vizuálnímu projevu, který prostě vypadal u venera někdy špatný, tak hodnotě jako nějaký flop nebo extrémní zklamání. Za mě pro ten náš tým byl extrémně důležitý. A on ty góly dávat umí. Já jsem si schválně našel sestřích uh, už dřív, jaký góly dával v uh, Bundeslize a řekl bych, že ta adaptace pro ně na Premier League uh, byla ještě těžší než třeba pro Haverce nebo ostatní, protože to, co on dal v Bundeslize, tak v Premier League v podstatě není ani jako šance, tam jestli je to golmanem nebo já nevím, on dal třeba řeknu náhodný, nebo random prostě 15-18 gólů fakt, že šel z kraje a vystřelil po zemi a bylo to na přední, na zadní, mezi nohy. To, to v té Premier League mu všechno chytě. jako jo, ty golmaní. Takže... Ale nemůže to být častěji o... psychikou, lebo podle mě jako řekl, Bundesliga má velkou kvalitu, já bych se až tak nepodceňoval. Či to není je právě no, možná tou myslím, že... psychikou a prostě někdy máš období, kdy tam skutečně padne všetko, ale musíš to si tak, ty no. sám Jasne. asi nějakou furt tam je deset šancí, který měl Werner, tak prostě um, měli být gól. Mm. Jednoznačně. To byly čistý jednavé jedničky, nebyly z úhlu nebo, nebo prázdný brány. Uh, ne, ne, uh, to se nedá vymlouvat, že mu to blbě skočilo nebo že to letělo moc rychle, moc vysoko. Jednou je to útočník a musí to být gól. Ať už je to Ronaldo, Werner nebo kdokoliv jiný. Ale... Určitě v tom ta psychika roli hraje. On to říkal i sám, že tohle nikdy nezažil, takže takhle dlouho gol nedal a, a tak dále. Jednou Geryline Krve studiu říkal, že ta psychika dělá hrozně moc, že ty hráči nezapomenou hrát fotbal prostě přes půl roku, přes rok. Vy třeba Lingard, který hrál prostě fantasticky ve Vezemu a ten sám se později přiznal, že ztrácel motivaci, že ho nebavil fotbal a nic, takže ta psychika určitě hraje v obrovskou roli a je to krásně vidět. I třeba teď na tom Havercovi, který se chytil tu, ten uh, půl rok a věří si, dělá věci, které mu dřív nevycházely. Takže si myslím, že třeba i ta výhra v té lize mistrů může být pro toho Wernera příjemný jako boost psychický a ty góly, který měl jednoznačně dát a nemyslím teď ty, co mu neuznal VAR, protože to je ještě něco jiného. Uh, tak začne dávat a snad se třeba na tu dvacítku dostane příští rok. Uvidíme teda, kde bude hrát, no, ale jak si říkal, jako zase 12 plus 16 nebo 15 z křídla, kde by fakt přišel jako křídlo, tak za mě se podílet na 28 gólech plus vybojoval, myslím, že 8 penalt, jako příjemný číslo a jako za mě je s tím spokojenost. Prostě stál mě nervy, stál mě nadávky, <laughs> štvalo mě, že si z něj dělají lidi, prostě prdel na internetu, ale za to si zasloužil za to, co byl schopný zazdít. Ale celkově prostě dobrá sezóna. Ale ten, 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 ten jako... pohled byl trošku taky zkreslený. Já to povím, že my si často, například z Maguire, robíme srandu, ale například Maguire má ten teda skutečně půl rok, kdy hrál fakt úplně brutálně dobře. Ale prostě už celkovo je to prostě Maguire memečko, on už bude hrát vždycky zle. Už je, Ale no. tak to stačí se podívat, jak hra United bez toho Maguire, hmm. Ale prostě už, už ty fotky a že je lednička, tak to už se prostě mu nikdy neodpadá. <laughs> no, no, právě. Čiže ono to dost ovplyvňuje tu měnku. A jako vravíš, jak, koliko jsem povedal těch čísel, 12 plus 12 plus 16, 15, alebo 15, alebo nějak. tak jakože, kdyby to je krídelník, tak si povíš, fakt velmi dobrá sezóna, veď Sony má také sezóny, ještě je možná i slabší, jak je tuto, takže z tohto pohledu, jak fakt budeme Werner hodnotit jako krídelníka, tak jakože velmi dobrá sezóna, ale spal toho vela. Luky ty a Werner hodnotenie? Uh, Určitě byl lepší než Havertz. Ho Hodně. <laughs> tím jsem, tím jakoby... A myslím si, že, nebo ne, myslím si, jsem si jistý, že i v momentě, on má měl 27 kanadských bodů, já jsem si to ještě kontroloval mm. teďka, a v momentě, kdyby měl 20 plus 7, tak je vynášený do nebes. V momentě, kdy má 12 plus 15, tak to není není jako úplně úplně takový a není to, není to braný, možná jako tak vážně, ale za mě jako ty čísla ty čísla jsou skvělý, tam kdyby jsme, kdyby jsme měli čas si, si vyhledat nějaký jiný hráči, který jsou hodnocený jako velmi pozitivně, tak prostě jednak z Chelsea nikdo se na takovýhle čísla vůbec jako ani nepřiblížil. Tam, počkej, já si schválně rozkliknu jenom jednoho hráče. Sekundu. Já si dám Sona z Premier League. No. no. Jeho čísla. Hele, jak byste zhodnotil letošní sezonu třeba Maréza? tak byl lepší než Sterling, podle mě. Lepší, no, as, takto, m, asi, jak budeme natačit jako krydelníka, tak druhý nejlepší krydelník uh, City, no. <laughs> jo, ale, ale City obecně bylo braný, že byli suverénně nejlepší v celý Premier League, jakože, ale úplně suverénně mm -hmm. neměli útočníka, takže to nebylo o tom, že by jim vystříl uh, ligu útočník. A byli závislí právě na těch hráčích pod ním. No a Mares měl v sezóně... 14 plus 8. Mm -hmm. Takže jedna věc horší, horší by, jako mnohem, mnohem horší než ten Werner. A takovýchhle příkladů to byl jenom první, který mě napad, protože vím, že byl hodně hypovaný letos, tak jsem se schválně na něj chtěl podívat. A myslím si, že takových, takových hráčů tam je jakoby, jakoby určitě... A já to vždycky baví s tím Firmínem, protože to si fanoušci Liverpoolu vymysleli, že je jako defenzivní devítka. On Mě musí dávat góly že nemusí dávat góly a říkám, že prostě Venaroj ublížilo to, že byl v té Bundeslize schopný tam sypat 30 fíků za sezónu. No. Hmm. Ten Firmino to prostě nikdy nedal, ani v Hoffenheimu, ani v Liverpoolu, ale přesto byl jako členem toho té mašiny, který byl Liverpool pár sezon zpátky a ještě tu loňskou vlastně a nikdy jsem si nevšiml, že by Firmino jako byl nějak jako pod palbou Prostě to už se každý s tím smířil a je to tak, no. Takže mm. je to, jak říkáš, s tím Maguirem Werner, to je furt jako stejný, no. Prostě, to Ale pro mě je ten nálepce, takový. že Werner je útočník. Toto aj dost, samozřejmě, on mál dát oběda více gólov. Představte si, že by dal těch 10 gólov, co rozpráváme, co mál dát. Mál by jakou sezonu? No no. 22 plus 15? Jako pff, všetci byli z Wernera hotoví, no. A či by hral Hoťáka nebo Krídelníka, to je jedno. Jo, a plus plus to várko. Několikrát mu nebyl uznaný gól úplně jako o, o, o centimetry, milimetry. Mm. A za mě je hrozně důležit, když to je totální kliše, tak je hrozně důležitý, že se do těch šancí dostává. Protože nejhorší co by bylo, kdyby se do těch šancí vůbec nedostával a nedával góly. To je to nejhorší. Protože jestli šanci proměníš, tak je za mě hodně o psychice. To, tam to hrozně moc záleží na té psychice ale jestli se dají dostaneš nebo ne, tak to už je o nějakém tvým výběru místa a, a nějakých i fotbalových skills. I samozřejmě střelba a zakončení je taky o skills, ale to podle mě mnohem více, jako o hlavě. Takže já třeba z Wernera nemůžu říct, že by měl jako určitě by měl spíš pozitivní, než negativní sezónu, z mýho pohledu. Mm -hmm. Opět, chlapci, kdybychom to měli nějak číselně vyhodnotit, Marek? Osm. 8 z 10. Dějme tomu, že ty dva mu prostě seberu, že ještě to může být ještě těch 8. 8 a půl. 8 a půl. Mm -hmm. Ten 1 a půl bodu bych mu, mu sebral s tím, že prostě ne, neproměnil, co proměnit měl a asi tak, no. 9 by možná, nevím. No v těch 8 a, <laughs> okay. 8 a půl. Asi skončím tam. Asi skončím no. Já dám asi 7, protože si myslím, že 7, 7 a půl, myslím si, že jako třeba 8 nebo 9 už je fakt pro hráče, který jako... Bruno. To, to jako, no, nebo prostě fakt třeba Kane, jo, tak to je jasná desítka, nebo v jeho salách to je třeba tak 8 9. Myslím, že Werner je 7, že prostě ty góly z offsideu některý fakt za to si mohl sám, plus ty tutovky, který neproměnil a plus mě štve, že místo toho, aby běžel rovně do brány, tak to zasekává, vrací to na Chilvela, takže 7. <laughs> mm -hmm, mm -hmm. Luky? Je um, úplně stejný jak Luboš. Známka i hodnocení, jakože úplně stejný. Mm -hmm. Já sedím a pol dávám Wernerovi. Jen trošku uh, optimistickejší. Dále uh, tu máme ještě Určitě se už trochu nezastavíme, protože ani asi nebudeme mať čo hodnotit, ale Uh, Hakim zješ, někdo z vás ho aj tam povedal, že velké zklamání, nevím, kto to teda z vás bol, ale někdo to už povedal. Takže Marek, čo ten zješ? Prostě ty rohlíky, jako dával se z té pravé strany, Lavačkou, to tam jako nepadalo. No, já jsem byl právě ten, který řekl, že to vlastně bylo zklamání a stojím si zatím, uh, za mě prostě Hakim. Ano, prostě začátek měl super pod Lampardem, co, co, zápas, tak to vlastně jmenoval of the match, takže prostě tam to bylo dobrý, pak to nějak ustálo. když ho tam prostě Tuchel dal, tak víme, jo, dal prostě gol proti City, uh, určitě byl důležitou součástí na, na té tří zápasové prostě výhře na City ale určitě se od ní asi čekalo víc, no. A možná to byl právě ten paradox, no. Já jako nevidíme do hlav samozřejmě hráčů a mohl to být ten paradox, že prostě jo, v Ajaxu byl prostě zvyklý, že tam byl nejlepší hráč a teď nevím, jestli tři nebo čtyři sezony po sobě, to mě již tak opravte, ale prostě teď přišel do týmu, kde prostě není nejlepší, kde prostě se z něj všichni, jak se říká, neposerou, no a prostě je možný, že to prostě byl tak jeden z důvodů, proč to tak nedopadlo, no, takže za mě Hakim, Čekal jsem víc no, teď jsou i spekulace, já tomu teda moc nevěřím, a jsou spekulace o tom, že by mohl k ní odejít, jo. Já Takže, jsem čítal no, zprávy během sezóny, že vraje je nespokojný v Chelsea. Ale tam, tam bylo... To to, to tam to že i poli... No, tam bylo i spousta krát, že hmm. prostě a všichni, jo. To znamená, no, jak se jim nedařilo, tak hned je půlka bulvádu prostě začíná prodávat, jako jo. Hmm. Takže to je zase, o to se tolik asi člověk nemůže opírat, no. Ale uvidíme, no za mě určitě nenaplnil to, očekávání, ale mm -hmm. vůbec. No. Uh, ľubo, čo ty a zješ, a už jsme se o tom bavili, ale že je to město v zostave, jako jsme už rozprávali pri Havercovi, že už Havers může mať to město uh, velmi náročné, že kde bude hrať, a to Haverz dokáže zadať hroťáka, ale čo so on pre pana Aronu, na hroti hrát nemůže. Takže ani s ním to nevyzerá nějak velmi růžovo. Alebo vyzerá? Tak myslím si, že pokud nebudeme hrát na křídla, tak je jasný náhradník v této sestavě. Mm -hmm. Což byl i tu do půlku sezony. Myslím si, že on byl kromě Zumy ten, co mu nejvíc ublížilo, to vlastně vyhazov Lamparda, protože to byla fakt posila, kterou se Lampard třál A ten začátek byl velmi, velmi pozitivní z jeho strany, kdy fakt ty, jak jsi říkal, ty banány tam fungovaly hlavně z té, že druhé strany ty do Vápna. Tam prostě chybělo nebo tam chyběl nějaký útočník, který by to fakt jako zabíjel, jo? nějaký Lukaku nebo takovýhle kavány třeba, který prostě si tyhle centry umí najít. Uh, pak se zranil a bylo vidět, že to není hráč, který ho Tuchl úplně preferuje, i když občas tam občas jako nastupoval. Uh, on, myslím si, že měl velký problém s fyzičkou, a potom z Rokery, kterou Tuchl chtěl, vlastně to extrémní napadání, furt prostě běhat nahoru a dolů, to fakt není styl z Jecha. Já jsem ho hrozně chtěl, strašně jsem se na ně těšil, protože jsme i v loni měli Ajax v základní skupině Ligy mistrů. Ten frajer stál 90 minut někde kolem půlící čáry, ani se nehnul v tom Ajaxu, ale co tam vymýšlel za pasy, za přímáky, za rohy, všechno jako bylo zajímavé, všechny byly šance, jo, ale to prostě v tom systému, který jsme hráli pod Tuchlem, je nepraktikovatelný. A já jsem se třeba říkal, OK, bude se třeba hodit proti Barnley, proti Newcastle, aby lámal ty prostě obrovský bloky, jenomže on se asi nemůže vypořádat s tím, že někdo přijde naletí do něj, že hned k němu ty hráči budou přistupovat, takže... Uh, jako nerad bych ho hodnotil i nerad bych ho prodával po jednom roce, ale myslím si, že mu jako hodně nesedí Premier League a celkově ten anglický fotbalu a ještě víc mu nesedí to uh, co hrajeme pod tuchlem. tuchlem. Přesně tak. I když byl třeba dál ty góly proti City a tak a Uh, trošku mě mrzí, že víc nestřílí, protože fakt to je jeden z mála hráčů, který tam tu střelu má uh, i z dálky i z pozatou vápna tím nártem uh, teda placírou nějakou utaženou, ale úplně nevidím a myslím si, že klidně může jako odejít z týmu, protože i bych si dokázal představit, že on bude nespokojený s tím, jak už teď nastupoval a ty hráči nejsou blbí, oni mají samozřejmě ještě větší kontakty nebo i ví, co se děje v tom klubu a jestli vidí, že prostě jo, chceme nějakého útočníka, spekuluje se na nějakým defenzivním záložníkem a vidí, kdo tam je kolem něj, plus ještě hráči na hostování, tak jo, myslím si, že asi by se i nebránil tomu odchodu, ale nechci mu zase nějak křivdit, samozřejmě nevím, jak, jak to cejtí, ale myslím si, že jako klidně by to vzal, no. Mm -hmm. Nějakej AC Milan se psalo, nebo sevilu, Neapol, kdyžko říct. Souhlasím. Mm -hmm. já jsem dokonce z Ješa ještě pod lampardom, označil jako za klíčového hráče, protože víme, kde mala Chelsea ne, problém, byla to kreativita. On když, se, on když se zranil, tak my jsme byli úplně na práši mm, no pod Lampardem, protože fakt jsme si říkali, tak to konečně jsme měli hráče, který něco udělal a, a najednou nebyl, ale pak v průběhu sezóny to prostě bylo, že nám to bylo asi jedno, jestli hraje, nebo no, spíš jsme chtěli, aby jako nehrál. Mm -mm. Luky, ale když se na to pozrieme, tak jakože typologicky, tak on v tom 3-4-2-1 na té pravé straně by, jako mohlo by mu to celkom sedět, sice není hráč ťahový, ale jakože mohlo by mu tam sedět, ale zjavně se to neděje, ani tu mu nějak nedvoveruje, že co ty a ten zješ, no? mm -hmm. Tak já jsem určitě jako velký fanoušek, jeho velký fanoušek zješe. Um... Ta, kluci, co říkali, tak je pravda. Prostě ta sezóna nebyla ideální. A Ale má potuchelo místo za těba? 3-4-2-1? No, to, k tomu se chci právě dostat, že on podle mě nejvíc doplatil na to rozestavení. Uh, za mě nemá a ani ho mít nebude. Nevím, co by se muselo stát, protože... Mm -hmm nechci říkat, že by nemohl hrát on s Mountem, ale tak mám nějakou takovou představu, že by tam měl být jeden takový víc tahový hráč v té podhrotový dvojici. Takže a když už tam máš Mounta, který sice dokáže potáhnout míč a tak dále, ale pořád oproti Wernerovi a ani, jo, ani podle mě oproti Havercovi to není jako tak tahový hráč, tak, tak tam spíš potřebuješ někoho běhavějšího, někoho ve stylu Werner Pulišič, částečně mm -hmm. ten Haverc. Takže já, já, si myslím, že nemá už vzhledem tomu, že jsme viděli, kolik to hrál minulou sezónu, v druhé polovině teda pod tím Tuchelem, tak já se spíš přikláním k tomu, že ne a myslím si, že je i možná zbytečný luxus, pokud by přišel takhle. Pokud by nepřišel útočník, tak si dovedu představit, že by tam to místo měl. Protože Havertz by se posunul do útoku, plus by hrál občas v útoku Werner a to je něco jiného. Ale v momentě, kdyby přišel útočník, který bude číslo jedna, tak tam pro něj to místo nevidím, protože tam budou na dvě pozice, budou prostě čtyři hráči, bude tam Pulisic, Havertz, Werner a Mount. A plně čtyři hráči na dvě pozice úplně, úplně jako dostatečně stačí a, a plus vlastně Odoj, na kterýho jsem úplně zapomněl. Mm -hmm. Takže to je pátý hráč. A v ten moment tam máš teda ještě šest, šestýho šestýho Ziješe, který mu vůbec se nebude líbit, že nebude jako hrát základu, taky už mu není, není mu 25 a on prostě chce hrát, chce hrát určitě pravidelně a hlavně má na to, aby hrál jako pravidelně v jiných týmech, takže souhlasím s tím, že mu nesedlo i ten styl, jakým, jakým Tuchel chce hrát, protože on by potřeboval být spíš nějakým nebo takhle, být v týmu, který mu dá takovou volnost, jakou, jakou, dostal právě v tom Ajaxu, kde prostě na něm to stálo. On byl, on byl takovej, takový jejich mesi. Doslova. Ale takovou, takovouhle roli prostě v Chelsea jako nedostane. No. Mm, mm -hmm. Nebo minimálně ne pod Tuchelem. Marek, pojďme opět nějaké číselné hodnotění z Ješa. Jsou <laughs> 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 <zagrný> otázky, ty Hele, <laughs> Nevím, no, to jako průměr rozhodně nebyl. Ale tři, <laughs> čtyři, fakt jako, nechci jako nějak jako pesimista, jo, ale za mě já jsem prostě od <coughs> stejně jak říkal Luboš, já jsem se prostě na ně fakt jako dost těšil, hlavně po tom, co nám tam švihal právě minulou sezonu, ještě pod lampádem právě byli za mistru, jsme měli právě v tabulce. Takže tři, no, tři, čtyři, mm -hmm. no, nějak Luba? tak asi. Přemýšlím, mm, jak to srovnat s Havercem, protože zase jako zjech nemůže za to, že jsem si myslel, že bude jako výborný, že jo? to je prostě jako spíš moje jako naivita nebo touha, ale tak těch třeba půl si myslím, že je asi fair. Mm. Tam jako, tam ten začátek byl fakt slibný a pak už toho moc jako nenahrál, zase ten jeho projev na hřišti je takový i když se, jako to každý samozřejmě hráč má jiný, že jo? ale přijde mi, že jako dost na srany, když třeba střídal nebo tak, takže spíš tý trojce asi, no, třeba půl. Luky? Za mě čtyři, protože o tolik horší než Havert zase nebyl. A měl tam i světlý, světlý chvilky. Akorát bohužel ty světlý chvilky byly hlavně na začátku sezóny, takže ono to jako taky hůř Mně, jako pamatuje. No, presne. prostě toto, prostě u toho Haverce hrozně změnilo to, že dal gola v tom finále, že jo. A ty, a ty výkony v posledních jako týdnech. Jak před finále, tak potom, potom teďka na Euro. Takže za mě, za mě čtyři, protože Havercovi jsem dal pětku, to mělo trošku víc, tak, tak čtyři, čtyři pro Zješe. Mm -hmm, mm -hmm. Přikládám se k takému nějakému podobnému číslování. Z těch posil ještě jsem jedného hráče, ale potom jsem prejzal na jiných futbalistů a to je Tiago Silva. Uh, tam asi půjdeme do takých větších superlatív, myslím si, hoci věme, že i Thiago Silva se zranil. Uh, kontrakt mu byl byl uh, Marek, aký vplyv mal Thiago Silva na Chelsea? Tak za mě, za mě příchod Tiaga Silva byl naprosto vítaný a prostě byl to jeden z hráčů, na kterých který jsem se fakt jako nejvíc těšil to právě, jak říkal Lubo, jak tam, prostě, jak tam slavili prostě na tribunách, to samé, jak dal branku, to bylo jak, já nevím, to bylo jak malý dítě, prostě, který dostal svůj první dárek, prostě ta radost, jo? to bylo neuvěřitelný, ten hráč je prostě týmový. strašně mě mrzelo, že prostě se zranil v tom vlastně ve finále, i přestože jeho prostě přínos k týmu a k tomu vítězství je ne neoddělitelný. A za mě, za mě to může být jeden z dílů skládanky právě toho, že ty, že ty, hráči jsou při sobě prostě. Týmový hráč určitě tam panuje. Samozřejmě ne, nevidíme do hlavy jo? těm hráčům. To, že se zvednou Rudiger Christensen, může být klidně Tuchelem, ale taky to klidně může být i Silvou. Zkušenost má, je to lídr za mě... Za mě fantastický. Za mě, prostě super a jsem strašně rád, že jsme ho mm -hmm. prodloužili. Lubo, očekával si, že Tiago jako jako Silva bude až tak skvělý? Už keď hrá? jo asi určitě protože dlouhodobě je to podle mě jako jeden z nejlepších stoperů na světě možná uh... Není tak marketingově protlačovaný, protože uh, on to asi úplně nevyhledává, i přestože jeho manželka a rodina jsou teda opět fantastický, ale teda co se týče těch sociálních sítí. Ale myslím si, že no, zejména i jako psychikou a tím, co on může dát, já vím, že se tohle říká často o těch uh, starších hráčích a máme v týmu Aspiho a tak dále, ale uh, my jsme několikrát mluvili o nějakém vůdcovství, který nám v týmu chybělo a to určitě Tiago donesl dokonce, když se teď otevřeli na ty poslední zápasy stadiony, tak spoustu novinářů samozřejmě tam mělo nějaký vstupenky, říkali, že Silva celý zápas mluví hlavně třeba Chrissy Jamesovi, který ho chvalil uh, Luky, myslím si, že i to je silvová práce, že se tak hrozně zvednul i uh, vlastně v defenzivní práci kdy tam údajně Silva vždycky, když se něco stalo, tak k němu mluvil, furt to organizoval a tak dále a jako nečekal jsem, že by, že by nebyl skvělej, protože jestli jako by se dalo bránění považovat za umění, tak prostě Tiago Silva je ten jeden z nejlepších umělců, protože pro mě je úplně nepochopitelný ty obránci, ty stopeři jsou takový a hlavně z toho jeho ročníku, jako když je mu 36 let, prostě poctivý stoper, kromě jeho a Rámose, tak nevím, si vzpomenu třeba ještě trošku staršího Puyola, to byl prostě vále, válečník, tady hlava, sem, tady tě sejmu, tady to odmáznu, jo, takový jako uh, spoustu anglických stoperů v tomhle věku, to jsou takový ty poctivý prostě centerbeci, ale Silva to, co dělá s takou lehkostí, s takovým uh, nápadem, takovou jako fakt uh, krásnou jako technickou vyspělostí, tak uh, za mě je to úplně nádherný a jsem rád, že, že k nám přestoupil. A, nebo přešel zadarmo a mohli jsme se na to koukat. Bohužel teda se zranil a, a tak jsme o to trošku přišli. Samozřejmě měl tam nějaký slabší chvilky, proti Vesbrom, Vesbromu to tam podělo, ale to prostě <laughs> jsem se trošku bál, ale a, jak to s ním dopadne, ale to on je takový profík, že toho asi nemůže vůbec vykolejit za tu celou jeho kariéru, takže mm jako fantastický, podle mě, člověk a ještě lepší hráč a jsem fakt nadšený, že tady bude další sezónu. Mm -hmm. Luky, nechcem, aby si hodnotil jako výkony silvu, protože myslím si, že chlapci to hodnotili velmi dobře. Skoro má zajímá tvůj názor na to, že jako velmi rátať do osilou do další sezóny, že jako často by měl být možno využívaný, protože viděli jsme, že on ty zranění prostě akože schytá no? a schytá je pro mě aj v další sezóně, že ako, dů... ako důležitou úlohu mu dát v tom týmu že stoper číslo jedna, víš, ale prostě musí rotovat, mají to na něm jako ještě stávat, alebo jako to vidíš ty so Silvou v další sezóně? Tak otázka jestli to na něm stavit, tak určitě jo, protože výkonnostně je podle mě, nebo je nejlepší stoper Chelsea. Ale nemůže jít každý zápas asi. Jo, uh, ale na druhou stranu je potřeba koukat nejenom na ten, je, ale je, jo, jednak na ten věk, a zároveň i i na to, jaký měl, nebo že měl zranění. A on ty zranění měl. To není jenom, že teďka žije, měl, že je starší. On je to prostě typ fotbalisty, který ty zranění během té kariéry jako měl několikrát a měl jich víc. Mm. Takže na to je určitě potřeba brát ohled, ale za mě nějakým způsobem ho šetřit. Ano. Na velké zápasy? Přesně tak. Ale, ale ale, ne, takže by měl hrát 20 zápasů za sezonu. Jo? Prostě on podle mě by měl nastupovat pravidelně, ale měl by čas od času dostat oddech. Já myslím, že na začátku téhle sezóny jsem říkal, že mu věřím ještě na dvě. Mm -hmm. takže, takže takže, uvidíme, uvidíme. Ale každopádně, já, já v něho jako maximálně věřím, a jak tady říkali kruci, tak ta sezóna z jeho strany je úplně, úplně jako famozní a jakým způsobem dokáže pracovat s prostorem, jakým způsobem dokáže pracovat s míčem a i s lidma okolo sebe. Není to jenom o těch výkonech právě na hřišti, že Silva je fakt přirozený lídr a takovýhle, fotbalistů je hrozně málo. A čím dál méně je. A mít někoho, někoho takového v týmu je podle mě totálně k nezaplacení. A všichni, všichni vedle takového fotbalisty, všichni, všichni by rostou. A tím nemyslím jenom tak, že on těm hráčům dodá sebe důvěru, a tak dále, ale zároveň i, i po lidský stránce chceš mít prostě takový týpka, který působí extrémně, ale extrémně v pohodě, v čilu, ale zároveň jako totální lídr a inspirace. Mhm. Mm, už necháme tak, pojďme ještě na nějaký pár výkonů, co se týká uh, hráčů, kteří už v týme boli. Uh, velmi častá téma, respektive často se řeší to, či může Angelo Kante vyhrát zlatou loptu. Je to něco, co čo se s príchodom Eura zintenzivnilo. Uh, Nevím, to také jednoduchá otázka, Marek, je na to reálně šance, že, že by Kante vyhrál Zlatou Loptu po tom famoznom výkone vo finále Ligi Majstrov a po tom famoznom výkone v semifinále? A k tomu přijde ještě možno aj výkony z Eura, které budou asi tiež velmi dobré, uvidíme. Je tam šanca? Tak Záleží, jak to ovlivní. Pokud, pokud si řekneme, že to ovlivní dost euro, tak jsme se tady už ze začátku obavili, že na, na třeba například Lewandowskiho se strašně nadává, že, jo, že kolem Poláku prostě absolutně k ničemu. Ale na to se úplně takhle koukat tolik, jako zase nemůžeme. To samý Kevin, to je taky určitě konkurence. E, za mě ta reálná možnost tam opravdu je. Na jednu stranu si říkám, kdy jindy než ne teď. Protože opravdu prostě závěr sezóny měl Angolkant, je opravdu fantastický. Uh, ukázal, že prostě je tím důležitým hráčem. A jo, za mě prostě jednoduše. Proč, proč mm -hmm. by ne? A to Euro tomu může jenom nahrát. V Francie si myslím, že je jeden z nejvíce favorizovaných týmů, si myslím, že na, na vítězství. A jestli, jestli, bude, jestli bude hrát tak, jak hraje do posud, tak za mě jako. Proč by Lubo, mm -hmm. jako to vidíš ty, samozřejmě iba polka sezóny, jakože hej, tam ještě polovice tej dalších, která sa hodnotí do zlaté lopty, ale mm. už je to velmi taká žhavá téma. No, já si myslím, že je i docela blízko tomu, protože víme, že to hodnotí že sportovní novináři a tak dále mm. a ty jsou, ty jsou jedni z těch, který to docela hypují. mám pocit, jakože do slavných osobností a i z médií se jako nebojí říct, že prostě aby si to kante zastoužil a tak dále. Trošku si myslím, že to je i jako retrospektivně s tím, co on dokázal, debil, tak v podstatě vyhrál to, co šlo, včetně mistrovství světa. Uh, jako, myslím si, ale takhle, nevím, jestli se někdy povedlo někomu, že by byl um, hráč zápasu v semifinále v obou dvou uh, utkáních a ve finále. To si myslím, že jsem někde čet, že snad nebyl ani Ronaldo nebo Messi, ale to nechci zase tady kecat. Na druhou stranu tam ten jeho jako přínos toho týmu je prostě čistě v jeho práci a v tom středu pole, což pro dost jako lidí nestačí a třeba by radši tam viděli uh, Kevina De Bruyneho, který uh, zase směrem dopředu je prostě fantastický. Asi rozhodne ta půlka té sezony. No. Kdyby se mu to Kantému nepovedlo, což si úplně nemyslím, ale zase ty výkony, který předkládal, předváděl teď ten půl rok zpátky, tak byly fakt top. A jak říkal Marek, kdy, ne, kdy jindy to může vyhrát než teď, ještě potom, kdy vlastně to vyhrál Modrič, který taky nějakým jako statistickým příspěvkem, jako tím úplně myslím, jako góly a asistence, tak zas tak moc nepřispěl, ale každý, kdo sleduje fotbal, ví, že pro ty své týmy byl jako klíčovým hráčem, no, takže za mě určitá možnost je a řekl bych, že i docela vysoká. Mm -hmm. Luky? Uh, hele, za mě... Jako takhle, je to, je to reálný, ale hlavně kvůli tomu, že, že prostě lidi se rádi vytváří příběhy a ten příběh Kanteho je prostě hezký, ale jakože nějakou realistickou, nějakým realistickým pohledem tak za mě určitě ne. Měl famozní semifinále a finále, ale nebejt těch semifinále nebo toho finále, tak to nikoho vůbec nenapadne ani, že by měl být v nominaci na to, Jsou že nasi. by to měl vyhrát. Kante měl jako naprosto průměrnou sezónu, kromě toho závěru. Jakože neměl špatnou sezónu, ale jeho nevyčníval, jako reálně nevyčníval v nějakých zápasech, kromě, kromě semifinále a potom i toho finále. A za mě ani v tom finále nebyl nejlepší hráč. Prostě Reese James hrál úplně dokonalý zápas. Rudiger, úplně jako Rudiger, byl milionkrát lepší v tom zápase než Kante. Ale nemá za sebou ten příběh. Uh, Reese James, taky byl určitě v tom finále lepší než Kante, ale znova, nemá jako za sebou ten příběh. A, a, myslím si, že tohle, tohle je hodně, hodně hra, hra s tím, uh, ono těžko si řekneš, jako nejsou to úplně fakta, který můžeš doložit číslama, ale myslím si asi, že i my tady se jako zhodneme na tom, že v tom zápo- i v tom finále byli lepší hráči než Kante. A, a teďka samozřejmě mu může pomoct v tom, může mu pomoct uh, teďka to euro hodně teoreticky, kdyby to euro vyhrál, a zahrál dobře, ono by stačilo jenom ve finále, kde by tam zahrál dobře, tak ta šance za mě jako je hodně velká. Protože je to Kante a já upřímně bych mu to hrozně přál. Protože já Kanteho taky miluju. Takže hrozně bych mu to přál, ale nemyslím si, že, to, že si to jako realisticky zaslouží. Mm -hmm. Tomu dáme já Janazdo, který bude velmi taky že jednoznačný. Uh, za mě Kante v žádném případě. Uh... Prostě reálne, keď sa pozrieme aj na výkony v Premier League, tak nebyl ani v tej úšej nominácii, prostě čo sa týka hrať, sezóny. Vím, že Zlatelb to se dává za polovicu tejto sezóny, ale mne to príde tak, že veľakrát jako že defenzívni záložníci byli že nedocenení. Tým nechcem povedať, že Kante je precenený, ale ako povedal Luky, ten príbeh za ním je skvělý. Je to prostě Kante, ktorý sa pekne uspieva, Mají ho všetci rádi, tak už trošku se tam trošku, akože, trošku sa tomu moc pridáva a ten príbeh, že zbiera odpadky okolo Paríža a teraz vyhráva Ligu maestro, no, no, to je veľmi pekné. A je to také, že masovo populárne, všetci milujú Kantého, ale ja si myslím, že Zlatá Lopta by mala byť hlavne o tých individuálnych výkonoch a keď sa pozrieme v tomto roku na výkony či už Messiho alebo Levandovského, tak sú ďaleko inde. Čiže ja som tomto akože striktne proti. Ako ešte vravím, samozrejme je tam polovica sezóny, ale Reálně to musí být top výkonný, či už proti barům ale proti komukoliv, by mali být top, a potom se o tom můžeme bavit. A to si já osobně nemyslím, že to tak bude, ale je to jenom můj no, názor. A, ne? Ale klidně to tak může být, čak nejlepšího hráče Premier League vyhrál De Bruyne Tyž. ty vole. Te... Jo, De Bruyne. Ne, on to vyhrál Kevin, právě tu druhou, ne? Jo, tu hlavní a tu, trofej. Tu, počkej, a Diáš vyhrál tu hráčů nebo, jo, nebo těch myslím, novinářů, myslím, ne? Myslím, že tako... Diáš vyhrál hráčů a novinářů. Ale tu hlavní tu, tu PFA... Tu hlavnou vyhrál, vyhrál Kevin. De Bruyne. To je od toho to bullshit, vole. De Bruyne, no, no pojď. No, pojď, no ne, pojď. já k tomu jenom chci říct, že to je uh, s tím Kantem, jakože v, s váma v tomhle souhlasím. proto jsem říkal, že mi přijde, že to mu chtějí vrátit, nebo ne vrátit, ale za dát kariéru. za to, co dokázal. Přesně tak, protože za mě Diaš super, ale rozhodně to za mě nebyl, podle mě, jako že přijde, i teď třeba poslouchám ty komentátory na EURU, což teda Českou televizi jako to se moc nedá, ale prostě ten diaž jako je, je dobrý, ale kam až jako zvedl tu obranu tý, toho, těch City. Oni přece jako nedostávali góly ani předtím. Jo? Jenom prostě to nějak jako jim nevyšlo na ty tituly. Uh, ve finále podle mě zahrál šíleně Dia. Stejně v FA Cupu proti nám byl úplně šílený. Ono v podstatě po každý, když na něj nastupí Havertz, tak uh, je šílený. Jo? Ale stejně globálně tady už uh, je Diaž jako nejlepší stoper světa pomalu. Jo? Přitom za mě není možná ani v top 500, jo, nám někde kolem za tuhle sezon, takže to pro mě přijde úplně stejný případ jako s tím Kantem, že najednou si všichni vzpomněli, že existuje, že zahrál prostě, jak říkal Luky, v té uh, uh, lize mistrů fakt top, kterou sleduje každý. a Najednou by měl být jako a kandidát na zlatý míč, ale individuálně prostě za mě to taky by nebylo spravedlivý, jako úplně upřímně. Tam i spoustu hráčů z Premier League mělo daleko lepší sezóny, natož Messi s Levandovským, no, to mm -hmm. rozhodně. Sluhlasím, že uh, Díaz Diaz nějaké slabší momenty, a to v finále Ligi Majestru a podobně, ale když si to fakt tak seriózně pozrieme, že kolko top zápasů mal Díaz, kolko v této sezóně, tak podle mě Díaz ho Preči, jakože jakožení násobně. To je můj názor, Iba. No a, a hlavně ono, furt. Uh, furt to rozhodou jako, lidi a hrozně moc to dokážou ovlivnit média. Souhlasím. A, a tam je to jako úplně šílený. Já bych se jenom vrátil k tomu, že Kevin vyhrál nejlepšího hráče Premier League. A jakože. A ty mě nevíš, že, se... že byl zlý? Ne, ne měl, dobrou, měl dobrou, měl OK sezónu. Já osobně bych ho teda i nenominoval do té finální okay, Já bych se okay. ale, ale už jenom to, že ten Borec neměl ani nejvíc asistencí, v čem by měl být nejlepší, tak neměl ani nejvíc asistencí, kejných ke měl víc, plus k tomu ještě Kane přidával góly. Nejvěc, a mal nejvíc gólů. <laughs> a měl zároveň i nejvíc gólů, měl nejvíc asistencí, nejvíc gólů prostě. Další věc Bruno, zase, já teďka byl produktivnější Bruno, ne, než, než Kevin. Určitě ano, celo. určitě no. ano. Asi jo, no. Tak už jenom hráč na jeho stejné pozici byl produktivnější v horším týmu o čem se jakoby, tady bavíme. Za mě i Grealish, taky od tohohle, taky měl jako výbornou sezonu. Já teďka nemám u sebe čísla, takže nevím přesně, jak byl na tom Grealish. Myslím, že 6 plus si, že 12 a... z hlavy. No a plus minus si nemyslím, že je to daleko jako od Kevina. Nevím, jestli to je lepší nebo horší, ale plus minus to bude hodně podobný, takže tyhle příběhy jsou občas hrozně jako přehnaný a Kevin extrémně populární za to, jaký je člověk. Kante, to to stejný. A oba dva fotbalisty by mám rád, ale to, že Kevin vyhrál nejlepšího hráče premiéry, je totální výsměch Diašovi, Kejnovi i Brunovi. A, a možná ještě dalším hráčům, ale ale, pro, ale prostě takhle to někdy je, no a, a, a dokážou to ovlivnit média, novináři a, a celkově jako sociální, sociální sítě, takže jenom bych tím chtěl říct, že ono je klidně možný, že, že to ten kante jako díky nějakému takovému příběhu jako vyhrát může. Mm, za mě to těž velmi reálné, ale... Já osobně si to neželám, aby se to stalo. Ještě ještě jenom, když se vrátíme, tak když skoro to vyhrál? Jak se, kdo to byl? Byl to uh, Ribery nebo nebo jo. ten? Nebo Snyder? Já nevím, kdo z nich. Ribery. No, Bary. že vyhráli Ligu mistrů a on byl ještě extrémně uražený, že se to vyhrává jenom za goly a za yes. asistence. No a ten borec měl míň mý, mý, kanadských bodů, než šli jak Fastonville. No. No. My jsme to dohledávali potom. A to byly jo. fakt věci, že on nebyl a snad ani v první 50 hráčů jako křídlo, jako produktivitou. A to je prostě úplně jako, úplně jako crazy. Takže ono se občas to přehání, protože jestli někdo si to zaslouží, tak fakt Levandovsky a nejenom za to, že minulý rok už mu to ukradli a, a letos, letos jako znova, no. Mm. Ale samozřejmě ještě máme přece půl roku, ale, ale, prostě ten, za mě ty vole, jestli to nedostane leva, ty vole, tak kámo ten borec, vole, já bych ním, tak mě odvezou, ty vole. <laughs> Tak Messi As je ve, za mě je číselně a je herně, jakože jako velkým Messi velkým konkurentem. Jo, určitě, určitě Messi, Messi, tak, Messi, taky, ale uvidíme, co prostě ten zby, zbylej, zbylej, půl rok. No. Hmm. Lubo, ty jsi ještě něco chcel doplnit? Jo, nevím. Asi ne... jo, jsem se nějak někdo to... mi tam skočil, tak proto reagujeme a zdalo se mi, že ty. Uh, takže tolko uh, ten Kante a Zlatá Lopta, počuli si naše názory, jako vravím, já jsem jakože úplně že proti a to Kanteho milujem. Máme tu ještě jednoho hráča, potom už půjdeme na také trošku jiné témy, uh, to je Mason Mount, kterého jsme všetci označili za nejlepšího hráča uh, sezóny Chelsea, čiže vidíme, že Kanteho jsme tam ani jakože nedali, dali jsme tam Mounta a bavíme se o Kantemu, že uh, má vyhrát tu loptu. Uh, takže Mason Mount, uh, stále se riešilo, že Mason Mount je hráčem Franka Lamparda, že prostě jeho synáčík a že prostě Nebude hrávať, keď Lampard odíde. Vlastně do prvého zápasu myslím, že po tu chvíli ani ale potom to... Z... Slavičky. No, alebo slavičky, ale že nehral v základě, čo už byl velký šok, ale potom to chytil a myslím si, že teraz už nikto nepochybuje o tom, že Mount nie iba nějakým synáčikom Lamparda, ale že je vynikajúcim futbalistom a povím to rovno jedným z najlepších hráčov Anglicka. Marek, čo ty a Mason má v této sezóně? Že dokázal všetkým, že nie je to iba Lampardom, ale je to skutečně jeho hernými kvalitami? Já si myslím, že naprosto všem ukázal, že to prostě nebylo tím, že ho stavěl jenom prostě jeden trenér, který ho prostě vychoval v podstatě v derby, jo, tak prostě, že ho pak začal stavit, že si ho tam přitáh. Už od začátku i Frank říkal, že prostě v tom klukově talent, proto, když ho přitáhli do derby, tak se to prostě rozšiřoval ten jeho talent a tady to je jenom důkazem prostě, že nezáleží na tím, jestli tam je prostě Lampard nebo Tuchel, ten kluk prostě je budoucnost Chelsea, je to podle mě naděje a vzor pro všechny prostě v akademii ten kluk prostě jednou bude lídr, už teď je prostě za mě je to otázka času, kdy prostě dostane pásku a za mě prostě odehrál fantastickou sezonu prostě ukázal, že prostě je základním pilířem prostě Chelsea a že tam prostě patří. Mm -hmm. no. mm -hmm. Lubo? Mm. Já úplně nevím, jako co dodávat no. k tomu. Všichni víme, já jsem rád, že už je konečně jako celkově fotbalová veřejnost se naučila skloňovat jeho jméno a že to není jenom přesně, jak si říkal, ten kluk z Chelsea, který o, si hraje pod Lampardem. Když nenastoupil poprvé pod Tuchlem, tak mě docela jako zamrazilo. Trošku jsem se fakt bál, že že uh, nebude hrát, ale to naštěstí bylo jen takový klasický jako pokrytectví, že ty on zase to prostě sám bedává své koně a tady. Uh, nevím, je to za mě fantastický hráč, jak směrem dopředu, tak směrem dozadu. Nejvíce na něm cením, že asi nemyslím, že by někdy třeba chtěl sám dobrovolně odejít z Chelsea, že fakt, uh, i když třeba jsou zveřejněný rozhovory uh, s jeho tátu, kdy on mu radil, ať jde uh, nám, že tady si nezahraje, tak sám jako Mount říkal, že ne, že prostě si to vybojuje to místo, že chce hrát uh, v Chelsea a chce prostě tady působit. To si na něm jako vážím asi nejvíc. Uh, furt tam jsou věci, které může zlepšit, ale třeba mu lidi vyčítali, že je málo kreativní, tak se zařadil po boku KDBho a Bruna, tam jenom pár čísel nebo pár písm těch uh, statistických údajů mu chybí, aby byl fakt na jejich úrovni, který, uh, která je jako top. No, všichni víme, že Bruno s Kevinem jsou jedny z nejlepších uh, jako kreativních záložníků v Premier League, Uh, takže v tom se zlepšil teď mu třeba zase lidi vyčítají, že nedává moc gólu a tak dále, to si já myslím, že je taková jedna z posledních věcí, kterou by měl zlepšit, že fakt tam byly občas šance, kdy on mohl dát gól, ale celkově to jako je úplně minimum toho, co se na něm dá kritizovat Doplně, že má 9, 9 to... plus 9 za tuto sezonu no, což, což je super na to, že v, v podstatě nehrál jako ani nad, nehrál ten podhrot většinou Mm -hmm. Občas křídla, párkrát ho Tuchl zkoušeli na šestce, takže to nemyslím jako nějakou kritiku, to bych si vůbec nedovolil k jeho osobě ho kritizovat. Ale myslím si, že tam je takový jedno, kdybych měl vypíchnout tak nějaký půl toho zakončení, ale jinak jako fantastický hráč a myslím si, že jsme všichni rádi, že, že ho máme a že je to hlavně náš hráč z Kobhemu a řekl bych, že je to jako nejpopulárnější hráč týmu momentálně. No. Mm -hmm, souhlasím. Lucky, Vidko by si Mountový produktivitu? 9 plus 9 s tím, že hrál krídlo, desiatku, respektive potom aj toho ofenzivného záložníka v 3-4-2-1, že je to málo, mal by na tom zapracovat? Mm, osobně ne. Já jsem viděl ho několikrát, myslím, že to bylo ještě pod Lampardem, nebo určitě to bylo ještě pod Lampardem, to bylo když Chelsea hrála 4-2-3-1, tak několikrát nastoupil na křídle, kde byl úplně jakože úplně utavený zbytečně, kde mi ho bylo až jako líto. A sice hrál a bylo to takový, že OK Lampard si ho tam dal, protože ho měl rád, ale, ale jemu to podle mě spíš uškodilo, než přidalo, protože tam samozřejmě na tom křídle nepředvedl takovejhle výkon. A, a teďka se bavím o křídle ve 4, 2, 3, 1. Když, když se hraje teďka na ty podhroty, tak to je samozřejmě úplně jako něco jiného. Takže já, já osobně ne, za mě jako 9 plus 9 jsou skvělý čísla stačilo by přidat jeden gol, jednu asistenci, má dvouciferný goly asistence a co víc chceš od, o, jako od fotbalisty za, za, mě, za, mě, jako skvělý, samozřejmě není, není na vrcholu své kariéry, půjde ještě vejš, ale já si myslím, že maximálně, maximálně pozitivní a můžou s ním být jenom všichni fanoušci Chelsea spokojení a mít rádi, že mají takového hráče. Já souhlasím vlastně s klukama, že to asi není úplně kluk, který, který by chtěl s Chelsea jako odcházet. No. Prostě on, on tam chce být. Hele, jenom do, dojel mi kurýr, tak hned jsem zpátky. Jo. Marek, taká dost možno náročná otázka. Vím, že ty hráči nie jsou typologicky úplně rovnaký, že jeden je možno trošičku starší, to je ten právě Mason Mount, ale otázka na teba. Foden alebo Mount? <laughs> ale za mě Uh, takhle, jsem člověk, který nesleduje tolik ostatní kluby, jo, takže věřím, že třeba Luboš na to bude mít asi víc objektivnější názor, ale za mě jsem Mount, už jenom jak, jak, jak zmínil Luboš, prostě ten klub prostě chce v Chelsea dokázat všechno, prostě, jo, a nebojí se to vlastně veřejně. Uh, opravte mě, mám pocit, že Tátovi po tom, co vlastně sešel z tribun za, za Masonem, prostě po tom, co vyhrál Ligu mistrů, tak řekl, a tak teď vyhrál prostě Premier League. Mm. A prostě ten klub ten kluk se nebojí prostě a uh, to není machrování, prostě, nebo nějaký ego. Prostě ten kluk si chce jít za svým. Uh, je, je, známo, že prostě odchod k Lamparda bral opravdu těžko, prostě, ale to je přesně ten, to je přesně ten jeden, prostě Petr Čech, John Terry, Lampard, to jsou hráči, kteří v životě by na Chelsea neřekli křivý slovo, v životě by z ní neodešli, dobrovolně samozřejmě. A další, Asi, že myslím že my jsme, to je přesně jeden z dalších, prostě srdcář, jak říkám, nevím, jak je to s Foudenem, nesleduju tolik City, určitě fanoušek City by řekl Foden třeba, ale za mě prostě Mason Mount je, je stělesnění prostě hráče Chelsea, prostě, který, že jestli člověk řekne Chelsea, tak teď prostě Mason Mount. Srdcař, líder prostě, mladík, který prostě i přesto, že jak říkal Luboš, tak mu otec radil, ať dej nám, tak se prostě probojoval svoji pozici, prostě chce tam hrát, dělá proto to všechno za mě nemůžeš od hráče prostě chtít víc, aby pro udělal. dělal. Žubo, rovná otázka na těba? Tyjo, Kvěle, to je těžká, pro nevím, si, jako Svinská, to je, jak, když, jak když řekneš Ronaldo nebo Messi a teď si to vyberou fanoušci podle toho, koho mají radši, jo, ale mm -hmm. za mě jako, jako Mount jednoznačně to je <laughs> jasný, jo, ale my jsme tohle řešili s Liamem ze City na našem podcastu a jako ve finále jsme se shodli na tom, že bychom chtěli oba dva, protože co víc, každý má nějakou jinou přednost, že Foudon teď hraje víc křídla, řekl bych, že má asi potenciál být víc produktivnější, víc gólovej, na druhou mm -hmm. stranu si myslím, že třeba jako co se týká nějakého naturálního talentu, jako co prostě dostal naděleno, od fotbalového boha tak je fouden určitě o level veš, to na něj se krásně dívá, to prostě je něco jiného. Na druhou stranu Mount je takový uh, ten hráč, který v týmu chceš prostě, jo, kterýho, uh, který za ten tým padne, který bude plnit to, co se po něm chce, který, uh, jak vidíme, tak chce být lídr, je i produktivní. A, a jako podle mě to je neodpovědelná otázka, ale a, i, i kdybych měl Mounta, nebo Foudna v týmu, tak bych je považoval za nejlepší hráče mýho týmu, A jsem to už i říkal, že mi v určitý fázi sezóny přišel Foudon daleko důležitější pro City než třeba Kevin, i když byli oba dva zdraví, třeba v zápase proti nám ve fake Cupu, když uh, přišel Foudon, tak to zašlo docela se točit ale vzhledem k tomu že prostě jsem stábora Chelsea tak si nemůžu vybrat foudná, ale vyberu si Montano. Ale podle mě je tam jako co se týká nějakých schopností a toho kam ty hráči to dotáhnou a jak jsou kvalitní, tak si podle mě ani jeden uh, nic nedlužej. A je super, že Anglie má takovou generaci, tak snad k ním dostanou i trenéra, pořádný. Já uh, <laughs> ja ti vyjadřím k tomu, za mě osobně nefaním ani Chelsea, ani City, tak asi mi to je trošku jednoduchšie. Uh, ako si povedal ty, že Foden podle mě dostal asi o jeden level víc talentu, ako Mahons. Takže já ja, all the way, Phil Foden, z kterého jsem unesený už 3 roky, hoci tam ani Borec poradně nehrával, ale vždy, když hrával, tak byl úžasný. Takže za mě jednoznačně Phil Foden, ale to nevráním, že Mounta nemám rád, nebo že je zlý futbalista, nebo něco také. ale kdyby si mám vybrat, tak vyberám si na, povím to bez rozmýšlení. Luky, čo ty? Rozprával jsem, že je trochu typologicky iný hráč, jeden starší, jeden mladší, ale keby si si měl vybrat Foden versus Mount, souboj? Jo, a to byla otázka, já jsem si až teďka. Jo, to byla otázka, to byla otázka, že prostě Foden nebo Mount? Jo prostě říkám, proč to byla otázka třeba James versus Benjamin Mendy, nebo jo? Já mám na otázky. Um, hele, hele za, za, mě je takhle, oba dva jsou výborní fotbalisti, ale já bych si určitě vybral jako Foudna, protože podle mě Fouden jako totální král <clears throat> za mě je... takhle. U Mounta věřím, že může být jeden z nejlepších hráčů Anglie, u Foudna věřím, že může být jeden z nejlepších na světě. Mm -hmm. Že. Nebo takhle ještě. Že Mount může být jako na svém postu jeden z těch nejlepších, ale Foudon může převyšovat prostě hráče i na jiných postech. Že on je fakt jako, že on je, on je podle mě jako totální talent, ale že úplně jako nesmyslný. No. A i, i číselně, jak je produktivní, a to ani zdaleka. Z, dobře, v druhé po, polovině sezóny už těch šancí dostával hodně, ale v té první polovině ještě jich úplně tolik nebylo. Občas ho tam Guardiola úplně zabíjel na, na nesmyslných pozicích. Nesmíme zapínat na to, že pořád nehraje na svoji nejlepší pozici, furt hraje jako mimo vlastně svůj post. Takže. Takže jako za, za, mě, za mě určitě Foden, ale jak už jsme tady hodnotili, tak Mount jakože extré, extrémně, taky extrémně pozitivní sezóna, výborný fotbalista, ale jako bojovat s Fodenem, to je, to je fakt jako velmi blbý soupeř. No. Mm -hmm, mm -hmm. Souhlasím, asi, asi, velmi nechceš bojovat s Fodenem. Mimochodem, teď teraz mi tak napadlo, že sledoval jsem rozhovor s Alexem Fergusonem, kde sa Gary Neville pýtal otázky, a že akí mladí futbalisti se jemu páčia. Samozřejmě Mount už asi do této kategorie nespadol, ale vyzdvihol právě Fouldena a Greenwooda. Takže taký názor z Alexa Fergusona, úplně jen tak od věcí, co mi teraz napadlo. Mám tu ještě další ráču, který rozobrieme, ale skôr by som povedal, že pri odchodoch. Uh, teraz to mám takový velký nadpis, že hráči na hostování Lomka v Akadémii. Vieme, že Chelsea tých hráčů má velmi veľa pravidelně, prostě odchádzajú, přicházejí, ale mám tu taky jeden, dva, 3, 4, pět takých asi nejzajímavějších. Uh, tak jsem zvedavý, že ještě eš, když se dostaneme na ty na nákupy, protože možno niektorých hráči, kterých tu máme, vedia vyřešit prípadné nákupy a ušetřit čelzy peniaze. Uh, takže trošku tak zahráme, že uh, Keep, Sell, alebo Loan, klasická taká hra, tím prvým hráčem je Conor Gallagher, ktorý bol asi najlepší hrač West Bromwichu. Áno, viem, West Bromwichu, poviete si Sam Allardyce, budúci manažer Anglicka, ale respektive Staronovi, ale hral tam famózne. Neviem, či si tak jakože pravidelne sledovali West Bromwich, respektíve, či máte niečo načítané, alebo podobně, podobne, ale hoci West Brom to iba bránil, ale aj tak bol tam ten Gallagher suverénně o 3 levely lepší ako každý jeden iný hráč. Takže Marek, někniem ako ho máš ty následovaného hostou ve Zbronoviči, respektive čo máš načítané, ale vidíš ho budoucnost v týme v další sezóně? Tak následovaný ho vysloveně nemám, nějak číslo, jsem jako koukal, vím tak nějak jakoby, že momentálně asi z těch hostujících hráčů na hostování, asi nic hypované. Za mě mm, tam je, tam, je, tam, je, super, že říká, že vlastně by to mohlo vyřešit určitý problémy v týmu, s tím souhlasím v některých směrech, ale zase máme takových hráčů prostě talentovaných až jo, a kam je chceš dát prostě. Mm. Jako momentálně jsme fakt ve stavu, kdy prostě máme na postu, já nechci říct, že co post, tak prostě top class hráč, jako jo, ale Prostě už teď je ten kádr vysloveně přeplněný. Já doufám, že prostě teďka přijde prostě obrovská obměna a prostě, že se povyhážou prostě ty hráči, kteří teď už nemají vůbec co dělat. A už tady rok dva přesluhujou, prostě vys Alonso a Spol. Tady doufám, že pojde do Interu. A... To jde zadarmo, klidně. Takže... No, klidně, přesně. Má baví zrušil smlouvu a to, a tam je víc takových. Ale prostě zkrátka... Nevím, no, právě otázka je, že ty hráči můžou být dobrý a jsou třeba i dobrý, ale jestli se dokážou dostat přes tu momentální konkurenci, která prostě v týmu je, no, To je prostě, to samý je Billy Gilmour, že jo, prostě. To je talent jak blázen, ale prostě přes Georgina Kovačiče a prostě Kanteho se tam nedostane, jo. A teď se bavíme prostě o hráči, který je na hostování, který mu ani, jako samozřejmě, jo, to se tu chyla netýkalo v ten moment, ale prostě jsou to hráči, kteří, jsou jiní hráči, kteří dostali přednost, prostě jo. Takže otázka je, jestli se tam momentálně do toho kádru vůbec vejdou. Hmm. Prostě. Jo. Tak keby nějaký, máš nějaký roz, roz, nějaký rozsudek. Capsel no. no. Tak určitě spoustu hráčů, kteří jsou na hostování a předvedli prostě, a teď to řeknu obecně, nejenom pro Snigelera, vlastně, tak vlastně tam dal bych jim šanci při vlastně přípravě, aby prostě tuchel zjistil, jak toto, jak prostě ti hráči, jestli jsou pro jeho systém prostě, jestli se dostanou tam přes tu konkurenci, jestli mu budou platný, stejně jako řek Billy Může, o který plánoval, že půjde na hostování. Těžko říct. Mm -hmm. uh, Lubo, nevím, jako tým nasledovaného konora, ale fakt byl vynikající, tak nevím, že jako to vidíš ty budoucnost v Chelsea. Taký prostě bojovnější, behavější hráč. Já ho hráč. mám nasledovanýho hodně, protože Uh, už se mi líbil ve Swansea, když hrál. Tam mm -hmm. teda hrál trošku víc uh, jako nahoře, což samozřejmě ve West Bromu je celé těžko hodnotit, protože to, to jakoby tam to neví, co to znamená. Že, kromě tam nejba táfosu... útočník. No, hlavně Robinson proti Chelsea, ale to zase tady nechci naštvat. <laughs> Takže uh, já bych se určitě nechal. Určitě bych se ho nechal třeba na úkor Hakima Zješe nebo, nebo tak. Líbí se, mi, líbí se, mi, hodně tím, jak jsi říkal, že je bojovník. Já bych řekl, že nám v týmu chybí prostě nějaký takový v uvozovkách hajzl. Něco jako byl třeba Raul Mayreleš nebo a teď si samozřejmě v rychlosti nespomenou, ale někdo, kdo umí prostě jde, třeba, jo, nebo se mi třeba líbí uh, McTominay z United, který umí přitvrdit hru a je takový fakt odrány prostě skocký poctivec. A mm -hmm. nám tohle v týmu chybí, my jsme podle mě takový hrozně měkký, uh, až třeba, když jde úplně do extrému, tak tam uh, uh, zkoušíme nějaký jako postrkáčky nebo fauly. a Gallagher, pokud se nepletu, tak měl snad 12 žlutých karet. On, já jsem na ty zápasy fakt koukal a toho někdo mu vzal míč nebo trošku ho přebrousil a Ferrer se zvednul klapky a hned a okamžitě za žlutou mu to jako vrátil zpátky. A mně se to prostě líbí na těch hráčích a chci, aby jsme to měli v tom týmu. A tím, že to je mladý odchovanec a angličan plus uh, Plus si myslím, že jako je má tam potenciál být produktivní, tak bych se určitě nechal. No. Jediné jeho největší mínus je, že prostě na jeho pozici je Mason Mount, který je už zase někde úplně jinde a oni jsou tou pozicí a tou typologií svojí, takový stejní hráči uh, s tím, že gallery je trochu mladší a takový bojovnější. No. Ale určitě buď... A neuvažil by si o stiahnutí, o stiahnutí, trošku hlbšie, protože on trával tam vlastně v tom 4 4 1 jo, jo. vedle té klasické šestky, alebo 4 3, 3 tak on nemusí být úplně ofenzívný. Chtěl jsem to říct, no, že buď bych ho zatáhl trošku dozádu, ale nebo bych mu zkusil ještě vybavit nějakou hostovačku fakt v lepším týmu, třeba mě napadá West Ham, který mu odejde Noble a pochybuju, že koupí Alexe Kral, nebo tom se předvádí na mistrovství Evropy, o, že by mu to třeba mohlo sednout, ale určitě bych ho neprodával. Vím, že snad Kristopelis nabídli 15 mega, tak to je směšný podle mě. Mm -hmm. takže, takže, bych volil keep Conora Gallaghera. Mm -hmm. Ale možnost toho hostovačko teda. Jo. Protože v základě tam to bude velmi To je jako, to rozhodně no. Mhm, mm mhm, mm mhm. Takže to byl Conor Gallagher. Dále tu máme... Co uh, to... se neptáš? Uh, nevím, asi si Conora viděl. Ne, ne jakože to, to ne, ale spíš jenom o co, o co mě jde, tak ono, i když jsem ho neviděl hrát, tak ono prakticky jako keep je skoro až jako nemožný, protože v té ofenzivní stveřici si jako vůbec nezahraje a i, i v té jako pod i kdyby se stáhl, tak máš tam furt Kovačič, Jorginho, Kante a Gilmour. A tu už máš zase dva hráče v základu a dva, na, dva náhradníky, takže on by byl i mimo jako lavičku náhradníků. Takže jakože za mě podle mě jako musí hostovat, ale spíš čemu bych se vrátil, tak je výběr těch týmů na hostování. On teďka prakticky by hrál v tom, v Vesbromu, tom takže by se dalo říct, že dobrý, jenomže vlastně jak ho poslali do špatného jako týmu, který vlastně ani nechce hrát fotbal, tak ty ani nevíš, jak by hrál v týmu, který fotbal chce hrát. A to, co jsme tady několikrát řešili, tak je hrozně důležitý, kam toho hráče pošleš na to hostování. Protože to, že někdo hraje dobře ve West Brom, ti nedává vůbec žádný, doby, vůbec žádný předpoklady hrát dobře v Chelsea. Tak minimálně je... víme, že má výborný rate, že dokáže pracovat pre tým, dokáže presovat, dokáže pritvrdit, dokáže makať, O to víme. No já okay, jsem proto to říkal by... místo toho Ziyecha, protože mi přijde do toho fotbalu tuchla prostě, že se tam hodí, samozřejmě to je velký kdyby protože zješ, podle mě asi jako nevím, jestli to prodej, No ale jo. to máš vlastně úplně jinou, že i, i, i když by odešel zješ, tak furt máš na tu pozici, kde by on byl, tak nemůže hrát on a Mount najednou. Vždycky bude hrát třeba Mount a Pulisic, nebo Mount a Werner, nebo Mount a Havertz. A když teda už by nehrál ten Mount, tak potom OK, to on by mohl hrát, ale pochybuju, že by tam měl jako dva hráče, který ani jeden z nich není vlastně jako úplně tahovej. Neříkám, že nikdy by se to nestalo, ale nemyslím si, že by to byla jako nějaká, jako ne první volba, ale nějaká z těch jako hlavních voleb. Protože pro, podle mě pro ně je hrozně důležitý, aby hrála, nemůže být jako volba číslo 6. no. je podle mě jako jiná varianta než hostování, skoro jako ani není možná, pokud by se nestal třeba zázrak a neprodal se Žoržíňo, a rozhodli se, že nekoupí náhradu a dej šanci jemu. Což mm -hmm. si myslím, že se nestane. Mm -hmm. A Když další... už by někoho prodali, tak přijde přímá náhrada. A velký otázník právě pri Gallagherovi je ta produktivita. Či vůbec můžeme uvažovat, že by on hral vyšší. Protože vůbec Bonoviči tu produktivitu neukázal. No. No, tak... Tam neukážel nikto, no, ale jako, že je to velký otázník. No. Takže za mě těžá si hostování, ale určitě do je... lepšího týmu. No a to je hrozně důležitý, je prostě hrozně důležitý, do jakého týmu toho hráče pošleš na hostování. Prostě úplně ideální by bylo, kdyby mohl jít do týmu, jako je například Southampton, nebo Wolves, i když nevíme, kdo ještě bude trénovat Wolves, ale někdo hlavně, kdo chce hrát fotbal. Nebo... Tam už je trenér, ne? Tam už je. Jo, tam šel ten Portugalec, že jo? No. Hmm. Jo. No a tak já nevím teďka, jakým stylem on hrál, takže... Tak ale je to Portugalčan, tak tam asi jasná cesta. Jo, asi... Asi jo, ale Santos je taky portugalský, co dělá. To bylo strašně. Ale hraje Portugálčanou. Výborný, akorát hraje Portugalčanů, asi takový jako je Fernandinho Brazilec. Takže toto byl ten Conor Gallagher. S Ramirezem. Dalej Luky, tu máme tvého obľúbenca, Ruben Loftusčík. 31 zápasů v Premier League, 1 gol, 2000 odohraných minut produktivitu nám neukázal nějaké záblesky tam mal. To jsem si i z diskusí jakože jakože vyčítal. Ale ukázal, že má potenciál na to hrať v takom týme jako je Chelsea. Luky Jo, na mě hned. Hele. loftus je tvoje oblíbenec zatím Yes, já miluju Loftuse úplně. Já bych ho chtěl do United. A <laughs> to pod Ale přestaň spolu. Um jako samozřejmě, že ne. Tam, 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 jako jasně, jasně ukázal, že ne. A hlavně pro něj ani není prostor. Tam, tam, prostě to je zabitý. On, on měl šanci to ukázat tu předminulou sezónu, tu první Lampardovo sezónu. Tam měl šanci to jako ukázat, ale tam přišli zranění, bohužel, bohužel ty šance ani jasně nemohl dostat a pak už přišly ty velký nákupy a bylo jasný, že pro něj tam místo není. Takže tam, podle mě Loftus, Loftus jako je to čozí, takže je dost možný, že tam budou další čtyři hostování, ale já si myslím, že by tady klidně mohl být jako přímej, přímej prodej. Ale Loftusovi, jako i když se teďka úplně neprosadil, tak já ale neříkám, že jsem Fulham koukal každý zápas, ale když už jsem viděl Fulham, když hráli s nějakým větším týmem, tak třeba v 70% zápasů se mi ten Loftus fakt líbil a byl vidět. Mm -hmm. Takže jako nezatracoval bych ho, ale nedělal bych z něj asi ofenzivního záložníka. Ale věřím, že do dvoučlený zálohy nebo i do trojčlený a aby měl roli nějakého toho box to box hráče, tak věřím, věřím že by, mohl, že, by mohl, být zajímavý, protože je tahovej, dokáže tu hru jako zrychlit a ale chybí, chybí mu ta produktivita, no. což prostě v Chelsea nemůžeš být neproduktivní. Takže nějaký rozsudok definitivní? Prodaj? Jo, pro, prodat, jo, prodat. Tak jemu je taky 24, myslím, takže tam už není na co čekat. A ta konkurence v Čozí je tak obrovská na ten jeho post, že prakticky jako nereálný, aby, aby tam tu šanci vůbec dostal. Škoda těch zranění, zhodněme se. Určitě, určitě obrovská. Mm -hmm. takže, já furt věřím, že on je. Ne, ono takhle ty zranění mu možná hodně vzali, ale pro mě. Prostě já jsem ho viděl poprvé ještě za Muríně. Je to dlouho, to je už je 4 roky? No, tak 3 tri, tri v United či kolko. No, tak to je možná čtyři, možná už pět let, čtyři nebo pět let, co jsem viděl v jako poprý ještě tehdy pod Muríněm a on mě totálně ohromil ten borec, takže takže jako talent v něm, v něm je jako obrovský, ale prostě zdraví občas neporučíš, no a bohužel, bohužel jeho to dohnalo. Mm -hmm, mm -hmm. Marek, Ro Loftus? Tak za mě jsou vlastně s Prážou, pokud i vím, tak jsou spekulace na to, že by ho chtěl pan Sary do a takže Hmm. prodej, hmm. no, za mě, za, mě, za mě prodej, určitě souhlasím s tím, že prostě přes konkurenci v Chelsea se prostě nemůže dostat. Hmm. Dubo? No, jako asi, mm, no, půjde určitě hostovat a předpokládám, že tam bude i obce, no, tam je muž 25, tam prostě ten vlak už odjel, myslím si, že asi klítosti většiny fanoušků Chelsea, když jsme ho fakt měli rádi a pod Sarim právě zažil svůj fakt top sezónu, ale On má chronické problémy se, se zády, plus měl přetrženou tu achilovku jo. a myslím si, že sice hrál dobře v tom Fulhamu, ale prostě jedna plus nula na to, že Fulham docela chtěl hrát i fotbal z těch týmů, co byly dole, je prostě málo a myslím si, že už ten, ten vlak jako mu ujel do, z Londýna někam, někam pryč, no. takže to, třeba mu to sedlo to a já bych mu to hrozně přál, protože je to fakt jako super hráč a taky ho mám rád a strašně se mi líbilo, jak, jak, jak hrál, jakým stylem, ale myslím si, že bez šance, aby, aby hrál v Chelsea ještě někdy. Nebo mm -hmm. můžeme dostat při těbe, už když mám tě tu. Dalším hráčem je Billy Gilmour. Mm -hmm. To je hráč, taký taky holding midfielder, je taky, povím to, typ. typ. jaká bude je jeho budoucnost, že mal být hostovat, ale už by vidět být častější v základě. A ano, místo koho? No, uh, jo nevím. Ale my tohle jsme řešili už tolikrát. Uh, no právě. Prostě, já myslím, že kdyby měl být v základu, tak na úkor uh, přesně Jorginha, který ale prostě dokazuje, že čím víc lidí ho kritizují, tak tím víc on jo, hraje skvěle. Jak teď v Itálii, tak prostě kromě pár zápasů i, i v Chelsea. Takže... Nevím, no, asi tohle bude fakt se odvíjet od toho, jestli, jestli Giorgino odejde, ale nepředpokládám, že by měl odejít, protože kromě jeho agenta o tom nikdo nemluví a agent ho o tom mluví už asi tři roky v kuse. Takže takže tak. Um, myslím si ale, že jako byli je natolik kvalitní hráč, že je by byl, mi bylo trošku líto ho nechat jít hostovat. Na druhou stranu, uh, pro něj je v jeho věku, kdy mu je 19 a přesto už uh, hraje skvěle je asi jako žádoucí, aby fakt hrál víkend co víkend a hmm. myslím si, že, že má na to hrát v týmu, který hraje nějaký poháry. Na druhou stranu nevím, jestli třeba týmy uh, jako Everton nebo třeba v Německu nějaký, uh, myslím si, že by nešel svatý nám, než z Premier League a jestli takovýhle týmy si takovýho hráče vemou jenom jako na hostování, když víme, že ty týmy v Premier League, který jsou vysoko, mají prachy a ty spíš by asi hledali někoho ke koupi, no. takže to je jako těžká otázka a jsem zvědavý, asi bude záležet i na něm, protože on už v lednu říkal, že by rád šel hostovat, nakonec si rozmyslel zůstat pod tuchlem a vypadá to, že s tím byl spokojený. Takže se uvidí, no, ale myslím si, že ta příští sezona pro ně může být klíčová, takže před ním a jako hlavně před tím samotným asi stojí velký rozhodnutí. Já předpokládám, že možná by si jeho klub asi chtěl nechat normálně v týmu, ale byli třeba, bych chtěl hrát non stop, takže po někam no. ostovat. Taky něčeho tak očekáváš, že hostovačka. Já si spíš myslím, že si ho necháme, protože um, nevím, jestli úplně budeme kupovat Rice, k tomu se možná ještě dostaneme časem, nebo nějaký jinýho defenzivního záložníka, jako fakt mm -hmm. vysloveně, prostě CDM, -ko, jo. nějaký ty francouze. A pokud nikoho nekoupíme, tak uh, si myslím, že určitě zůstane. Na druhou stranu zase si nemyslím, že ho Jorginho pokud zůstane, pustí víc, než třeba ve 20% do základní sestavy. No. Ale nemyslím, myslím si, že si ho klub nechá. Další věc je ta, že vlastně, kdyby Jorginho byl out, tak stále tam ještě ten třetí záložník, který tam vie zahrať vedle vlastně ten post toho Georgina. že jeho rolu úplně, ale vidíme i pravidelně, že prostě hrá aj Kante Kovačič a hrá i Kante Jorginho, hraje tu Hociako. Takže Gilmour bude prostě asi až jasná štvorka. on nebude dvojka za, za Žoržiněm, ale on bude štvorka. vysloveně, čiže tých minutěk nemusí být až tak vela. Marek, jako to vidíš ty s Gilmourom? Já se asi k tomu jako fakt víc nedá dodat, prostě tam souhlasím s tím, že prostě bude čtyřka a teď bude fakt rozhodnutím byla asi na Billim, no. Já si myslím, že klub si ho bude chtít nechat. Jako čtyřka prostě super, hele, zraní se nám Kante, nedej Bože Kovačič a už by byl problém prostě, jo ale za mě to rozhodnutí by na Billim, no. Klub si ho podle mě bude chtít nechat, ale jestli byli bude chtít jít na hostování, tak se na jednu stranu nemůžeme zlobit, protože prostě má, má, to, má před sebou kariéru, už teď ukázal, že má obrovský talent a prostě dokáže velké věci, takže pokud bude chtít, prostě jít, pokud bude chtít jít hrát, tak hostování, hlavně ne pitomosti jako s Tomorim, že se tam dá nějaká úplně trapná obce prostě, jo, ale Hostování, no, asi, jako, samozřejmě je to na něm, to rozhodnutí podle mě bude na něm, no, jak bude chtít, ale klub si ho podle mě bude chtít nechat, no. Hmm, tvoje rozhodnutí a ještě taková otázka, že když odjde, tak tím pádem musíme řešit, že k tomu je to něho. Hmm. A to si myslím, že je právě jako ten největší problém, no, že u toho Gilmura takhle, pokud by měl někdo přijít, tak tam není o čem a prostě odejde hostovat, tam je to jako jasný ale v momentě, kdy někdo nepřijde, tak čistě jako hypoteticky, pokud by Gilmour sám od sebe požádal o, o hostování, třeba tečka, tak tak částečně může sám sebe dostat do dost jako nevýhodný pozice. Protože, neříkám, že kvůli tomu by Chelsea koupila Declan a ale minimálně v momentě, kdyby, kdyby Declan nebo kdy, kdyby, kdyby Gilmour chtěl, chtěl, zůstat a zabojovat o to místo, tak si myslím, že by se nad tím jako méně přemýšlel, že nějaká náhrada přijít musí. A víme, jak je to s On si řekne, že, že, tam někoho chce, tak tam prostě koupí toho Deklana. Já osobně si myslím, že nejlepší rozhodnutí pro Gilmura by bylo dát přípravu komplet celou s Chelsea a potom se normálně na rovinu, na rovinu pobavit, pobavit s trenérem. No jako z pohledu klubu by určitě měl, měl zůstat a protože je to trošku jiná situace, byl by sice čtyřka, ale, ale, myslím si, že právě už, jak jsme mohli vidět, tak v tom, v tom systému Tuchela se hráči točí a být jako čtvrtý není, není jako prostě špatný, to, to, není něco, že by jako nehrál. Tam jako být čtyřka Otázka, či by hrál je... dost na jeho veganého jeho kvalitu. Já vím, ale když si to bereme z tohohle pohledu, tak Pulišič je pětka. Mm -hmm, jasne. A, a, a Ziješ šestka A ok, u Ziješe řešíme odchod Ale u Pulišiče se o tom nikdo nebaví mm -hmm. A proč by Pulišič mohl být Pětka a Gilmour ne čtyřka Takže za mě Já nevidím problém v tom, že by měl zůstat Protože těch šancí by tam podle mě dostal víc než dost mm -hmm, mm -hmm. A když už by měl jít hostovat Tak do Brightonu já len dodám ještě takovou myšlenku, že Gilmour mal vynikající zápas proti Angličanům, myslím, že tam získal i man of the match, čeká ho ještě minimálně jeden zápas. No, no o tomhle zápase už se zašlo v našich táborech objevovat, že, že nepotřebujeme Rajse, protože máme ho, No, takže to vždycky ty lety. no, To je samozřejmě další extrém a další extrém je ten, že jak by reálně odohral ještě je výborný ten druhý zápas, který mají s Chorvátmi Škóti tak na druhou stranu tam může přijít velký záujem, poviem to a jemu trošku sláva do hlavy, trošku v úvodzovkách a pově si tak ty volia ja já tu jakože duchcím na euro a budem na lavičke v Chelsea, keď můžeme jít základne, základně kde jinde. To tiež je taký pohľad, že proč by malo stávat, vieš, keď bude šéfovat to euro. Ako možná to bude už jen jeden zápas, ale angličanov už ošéfoval prostě. Hmm. Takže ani to euro nemusí Chelsea, Chelsea nějako pridať, Ljubu ty ten pohled na toho Gilmura a na to, že k tomu místo něho? Místo byli ho. No, keby náhodou, že chce odísť, tak tam musí někdo přijít prostě. Alebo, ostane, alebo ostane Barkley. Variant, variant no tak, to doufám, že se nestane. <laughs> <laughs> ne, ale. Dnes zůstane kdo? Barkley. Barkley, <laughs> uh, Barkley no Tam je ta varianta, jak jsme se bavili, že by třeba zůstal Konor, jako Gallagher, ale. Já si furt myslím, že jako nejblíž prostě Billyho, nebo byli je Jorginho, jo, takže prostě jo. To je náhrada přímo za něj. Na druhou stranu Jorginho se podle mě nahradit nedá, protože je to v tom jeho v tom, co dělá, je to fakt nejlepší podle mě záložník na planetě, možná jeden z nejlepších, jo. nevím no, myslím si, že kdyby třeba odešel Billy, tak by se kupoval Uh, nějaký fakt jako CDM, -ko, něco typu Matyč, Rice a takovýhle věže, který nám prostě chybí v té záloze. A občas jsme na tom bytí, že tam není ten záložník, který by uměl dobře držet uh, tu obranou linii a nechat proudit nebo běhat třeba Mounta s Kantem nebo ty ostatní. Mm -hmm. no. Na druhou stranu si myslím, že byli, tohle docela jako zvládáno, ale zase nemá takový rozlet a rozehrávku, jako má Jorginho na malém prostoru. To je hrozně těžký. No. Myslím si, že fakt záleží, záleží na bylim a náhrada asi přijde prostě uh, jakoby přes nějakou koupinu. No. Mm -hmm. no. máme tu ještě dalšího hráče z akademie, toho se přiznám. Já bych jeho jméno nepoznal, ale Uh, neviděl jsem ho hrát, protože on hostoval v Championship, ale i do něho brutální referencie, to je Mark Guehy, snad to vyslovujem dobře. Co uh, okay. on? Mark... Uh, Luboš. Jo, ale jako já si myslím, že Mark Gehy se to čte, ale taky nevím, ale to, co tak posouvám, tak je to Gehy a oni mají takový okay. jména na ty kluci, ale nejste tak, to je takový jako, nevím, ale taky jsem říkal Gehy, no to je asi jedno. Hele, podstatnější je, já si myslím, že a, no, záleží takhle, co budeme hrát, jestli budeme hrát na tři vzadu, tak si, tak si myslím, že zůstane stoprocentně. Zoom out? Zuma si myslím, že půjde pryč, ale trošku možná vrazí klubu kudlu dozad Rudy, který najednou pros, se nechal proslyšet. Se zašlo proslýchat, že nechce zatím podepsat smlouvu, že počká po euru, což mi přijde takový jako zajímavý, takže on má poslední rok smlouvy, takže kdyby on fakt řekl, že nepodepíše, tak jde jednoznačně podle mě pryč, protože pochybu, že Marina ho nechal odejít zadarmo s tím, jaká je biznismenka. Uh, ale prostě Mark Gehy fakt hrál tak skvěle. I si myslím, že podával lepší výkony než Tomori tehdy v derby. On mm -hmm. vyhrál mm. back to back vlastně man of the match v, playoff za Svoncí v championshipu. Uh, a sice je takový malý, ale fakt jako silový, má dobrý výzkum, dobrou hlavičku. A Myslím si, že i do té trojčlení, co Svoncí chvíli hrála občas, i do normálně mezi dva stopery, uh, myslím si, že to je víc než dobrá náhoda, uh, náhoda, náhrada za to Moriho. A říkám si, že asi není právě kvůli tomu potřeba kupovat stopera, protože si myslím, že on je dostatečně dobrý na to, aby minimálně byl kvalitní backup. Mm -hmm, takže vyjmenujte raz těch stoperů, dajme tomu, že budete hrát na troch, tak no, daj tak základ mám... a ty kawery základ? No... Tam je situace, jestli dorazí Hakimi, protože si myslím, že pokud by přišel Hakimi, tak se Rízděníc přesune na pravýho, pravýho stopera. stopera. A tím pádem jich máme asi osm. Jo. <laughs> Ale <laughs> myslím si, že základ je za normálních okolností pro mě je, kdyby zůstali ty hráči, tak je Silva, Rudy, nalevo a vpravo <laughs> za mě by byl Reese, kdyby byl Hakimi. Pokud by nebyl Hakimi, tak dám Reese vpravo a už bych tam nedával Aspiho a stejně bych tam dal uh, teda stejně dal bych tam Christensena. Jo, přesně tak. To byl Chrudy, Silva, Christensen s tím, že Aspi by byl backup buď na wingbacka Spíš bych, kde ho teda ne, bych nechtěl vidět už nikdy v životě. Mm -hmm. A Gehy by byl druhý. Zuma si myslím, že půjde pryč, protože se do toho absolutně nehodí, do toho trošilního systému. Uh, pak by tam byl ten uh, počka, takže jsme napočítali to mám 6 no. ale takže. nevím jestli 6 stoperů jako je možná velký luxus ale zase když hraješ na tři, v podstatě když hraješ na dva stopery tak máš 4-5 v klubu plus mm -hmm. nějaký mladíky takže si myslím, že jako to, by, to by mohlo být v pohodě no. mm -hmm, dál by si mu teda priestor, že ne, určitě. Ne, ne, nekupoval by si stopera teda já si myslím, že stopera, jestli jako budeme hrát na tři vzadu, tak určitě ne. Jestli budeme hrát na dva, tak je to takový s otazníkem, protože Aspy tam hrát nemůže. Christensen v těch dvou vzadu je, i Rudy v těch dvou vzadu byly takový, nevím no, takový nudle jako v bandasce. Silva jasnej a nevím zase, jestli prostě vytáhneme Uh, a nedonarveme do základu jako jo, vedle Silvy, to je blbos podle mě. Takže, mm -hmm. ne, ale celkově si myslím, že Stoper nás prostě netrápí. Že Tam ty mm -hmm. hráči předvedli, že jsou dobrý, že jsou kvalitní a věřím, že to převedou i ve dvoučlenní obraně. No. Mm -hmm. Marek, čo ty a Stoper taky to z Akadémie je šikovný, že vyřeší on, pojem tu, zá, bude on tou záplatou za Zumu, který možno odjde a za Tomoriho, který už odišel? Jo, určitě. Já se stotožňuji s tím, o čem se tady teďka bavil s Lubošem. Uh, za mě je příchod, strašně se mluví, že potřebujeme útočníka stopera, to za mě není úplně asi jako relevantní. Já si myslím, že toho stopera za stolik nepotřebujeme. A určitě Gehy by mohl být prostě skvělý backup. Otázka je přesně, jak budeme hrát, jestli budeme hrát prostě na tři, zároveň pak na čtyři, tak to je prostě otázka. Ale za mě bych mu určitě dal šanci prostě během přípravy, a klidně bych si ho i nechal prostě, teďka ve Svonci já jsem viděl pár prostě zápasů a jako ten hráč prostě má na to, aby byl minimálně backup, určitě to nevědím prostě na základ vedle Silvě, jak říkal Luboš, ale... Mali by 20 rokov stále. Má, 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 určitě na to prostě, podle, mě, podle mě další kluk prostě z akademie, který to může probojovat do základní jedenáctky prostě postupem času. Mhm, mm mm -hmm. čila ty taká alternativa, Gueho jsme neviděli ani já, ani ty předpokládám. No, jasně. Ale 20 roční borec, který odohral 40 zápasů v čempionči... ...i na jeho brutální referencie. Chlapci ho tam dávali na pozici ...ak se nemýlím, Ľubo ho dával... ...na peťku stopera. No, on je levák, takže by hrál... ...podle mě je vlevo, no. Jako mm -hmm. myslíš jako myslí do sestavy, jo? Akože Ako číslo 5, stoper, tak jsem to myslel. No, jasně, jo. No, asi jo. Uh -huh. Že byla by to Škoda... ...Risk, alebo... ...Hosťovačka, Posila... Má by tam u těma taky to borec, nebo fakt je to borec jakože priestor? Já jsem hrozně těžko hodnotit, když jsem jako neviděl hrát mm -hmm. a ukázal to jako v uvozovkách jenom v druhý lize, takže hele, kde bych ho, nevím, hele, pokud je silný v rozehrávce, tak bych mu tu šanci dal, protože jestli zvládl souboje v druhý lize, tak je zvládnej v první. A tam jenom otázka, aby to prostě, aby, se, aby na ní byl spolech při rozehrávce a nebylo to tak, že když se bude hrát, tak se soupeř bude snažit, aby rozehrával on. Jo, takže po, pokud je silný s míčem na noze, tak bych mu tu šanci dal, ale hrozně těžko se hodnotí někdo, koho jsem jako neviděl vlastně nikdy hrát. Mhm, mm mhm. Uh, mi to že jste všichni zabudli na Malangu Sara, který se sa vrací z hostování. Uh, šest zápasů v lige Majstrou, osm v první lize, osm v druhé lize. Lůbozím se nějako neráta? Ale to jsem zapomněl, nebo asi tak jako vědomě, <laughs> protože si myslím, že to je fakt jako nákup na přijít a prodej. Mm. Mm, tak on je jako furt mladej, ale s tím, že nehrál ani v portu, čistý základ, no, uh, tak si nemyslím, že by měl nějakou šanci se sem dostat. Myslím si, že i když trošku je to takový, že on byl docela žádaný jako na, na, trhu a vybral si pro mě nás docela překvapivě, kdy najednou z ničeho nic ho vidí, jako, že jde prostě sem a chtěli ho jako Lipsko, Dortmund a td. Kde si myslím, že by i dostal šanci. Takže si myslím, že má, byl jako srozuměný s nějakou tou rolí, že okamžitě zamíří na hostování. A já si upřímně myslím, že když si ve muže nalevo, On je levák, tak tam je Rudy, který, když se mi budu počítat, že neodejde. Pak tam je Gehy, který se uh, předvedl uh, výborně v Championshipu. A pak až tam je Malangsar, který nemůže hrát pravého skraního stopera v tročlení obraně přes nohu. Podle mě to je fakt jako už krizovka. A na střed taky ne, protože on zastíl zrávce tak, co jsem koukal chvílema jako nevládne, tak si myslím, že to je hráč, který bude chodit po hostováních a když někde nechytne fakt nějakou super sezonu, tak se na něm bude takhle vydělávat a potažmo půjde do prodeje. No. Mm -hmm. jako je, vím, že to je mladý hráč všechno, ale ta politika tý Chelsea takhle funguje a my už jsme měli spoustu mladých hráčů, který si někdo myslel, že budou top a v, v končí v Partizanu Bělehrad nebo v PSV, takže, takže tak, no. Labovo, víte se. E, Marek? Nebo. Už uh, řečeno jsem taky zapomněl úplně na tohle hráče, jo? takže mi <tým> to přijde najednou jsem až směšný, kolik hráčů máme, kolik je prostě možností a nezávidím lidem prostě v Chelsea, který na tohle to musí vymýšlet, co jak bude, jako to chovitel, to fakt nezávidím. <tým> Ale fakt jako to, co já třeba jako nedokážu rozhodnout, fakt, fakt nevím, jo, prostě, jak se říkali, prostě v portě taky nebyl základ, Němožné to bylo hostování, hostování a nakonec prodej. prostě. Jo? Mm. Myslím si, že hodně, hodně, hodně rozsekne předsezónní příprava. Možná už tu chybu má ty věci rozřešený už dopředu. Uvidíme. Mm -hmm. Mm -hmm. Chlapci, už jen posledna na vás. Tým je Ross Barkley. A nebo Možeš ty, aká bude jeho budoucnost, Odíde. Protože vás Movile začal relativně dobře, ale potom to šlo jakože podstatně, podstatně nadol. Pokud vím, tak tam ani žádná opcia nebyla uplatněná, ani nic, že se má vrátit, a která moje zdroje moje moja paměť. Tam ani nebyla, mám pocit. a možná ani nebyla, ale prostě ostává v Chelsea asi. Ona byla, zaplatila snad 12 mega jenom za to hostování, což je, podle mě, styl jako hustej. Tak to určitě. Takhle doufám, že se prodá. Myslím si, že se dá prodat dost těžce, protože má docela vysoký plat, plus se rozhodl po vzoru Daniel Drinkwatera, který se, kterýho se nezbavíme plně nikdy, že bude, že bude, dělat průsery, bude chlastat a bude se ještě jak vocas u toho nechat natáčet. Kdy jako si myslím, že prostě ta anglická nátura těch fotbalistů k tomuhle má sklony dělat průsery, ale zrovna Ross Barkley je takový, který se u toho nechá vždycky natočit. V nejlepším případě ještě zkouší pobít ochranku nebo někoho. Uh, ale to jsou takový nějaký boční, co se týká té tý hry, tak jsem hrozně chtěl, aby mu to šlo v té Astonville. A byl jsem fakt nadšený, že to fungovalo, protože se šli objevovat zprávy, že uh, jsou s ním spokojení, že se ho tam chtějí nechat, že by mohl být i alternativa v uvozovkách za JK Giliš, který pravděpodobně asi bude chtít do Top klubu. Uh, nicméně pak se zranil, pak tam byly nějaký ty průšvihy, teď už vlastně ani nehrál. I místo něj hráli junioři Aston Villa, takže tam ten prodej doufám, že přijde, ale nevím za jakou cenu a v podstatě nevím ani kam. Nepředpokládám, že by ho koupil mimo anglický tým. A jediné, co mě napadá, je, že moje ho zná z Evertonu, že údajně, ude, nebo i tak by o něj mohl mít zá, zájem, že třeba by jsme s mohli nějakou výměnu nebo čistě ho tam prodat, ale to nepředpokládám, že, že bude mít šanci hrát jako v klubu ještě v Chelsea. Myslím si, že i Tuchl dával nějaký seznam nebo se nechal se proslýchal, že si vybral pět hráčů, kterým se nechal dát šanci v přípravě z těch, co jsou na hostování, nebo mladíci a Barkley tam není a já myslím, že oprávněně. No. Mm -hmm. Luky, Barkley jako alternativa do zálohy v další sezóně? Za mě vůbec to není šance. Kdybychom se bavili o 4-3-3 tak OK, tam by se o tom dalo bavit, ale v tomhle rozestavení no chance. Mm -hmm. Marek, potvrduješ? Taky, naprosto o se tomu nedá víc. No, asi, asi, tak. Asi tak. Uh, to byli vlastně ty hráči z akademie, respektive hráči, kteří se vracají z, z hostování, pardon, tam jsme asi nikoho nezabudli. No já teda jsme Ještě máš že někoho. s klukama a máme Kennedyho v, gra, v Granadě, který je schopný hrát vimbeka levýho, Okay. S tím, že Alonso, tam se řeší nějaký deal s Interem, Emerson asi pláchne taky. Jo. A my na kraji vlastně máme mladý Macena, který byl v Charltonu, ale tomu je 18, takže předpokládám, že půjde Nič. někam do championshipu. A jako Kennedy si myslím, že by mohl být v pohodě jako doplně k týmu na levé levou stranu. On zahraje i křídlo a ten wingback mu podle mě může úplně v pohodě sedět. Na druhou Bavíme se o Kennedy, který hrál někdy v Newcastle. Uh, Hostoval. Jo, jo, jo. jo, jo. jo, jo, jo. Teď... To byl za, za mě největší aký který fakt? existoval. Fakt? Mm -hmm. <laughs> jako, no ale teď dělá pěkně v Granadě, jako, fakt se ho tam chválili, ale zase prostě jako v levej back to není, žio. takže nevím. Ale mm -hmm. myslím si, že jako já jsem na něj nedávno, jsem si úplně na něj vzpomněl, že vůbec vlastně přes, jsem přestal ho nějak registrovat. A viděl jsem ho vlastně v Granada hrále z United, mám pocit, v Evropské jo. lize. Jo. Ale jako docela se mi líbil no, tak jako, jako jestli obdejdou oba dva levý obránce pochybu, že nebo ty back začil velem, tak nevím jestli jako kupovat někoho dalšího, Do, zase prachy jako je, je to, no. No právě, no, ale otázka může být, že jeden z, ten Emerson prostě ostane no. Hmm. je to tak no. Je to tak, uvidíme. Já nevím, jaké počtem slovo Kenny, tak si představím. Uh, doteraz mám Prezidenta. Ešte... <laughs> jo, jo prostě Kennedy, Kennedy za mě ne. Ale jako vrámím, že v Granadě můžeme mít dobrou sezónu, no, já ja jsem v neviděl, takže já ja to nějak nevím hodnotit, ale já ja, keď si ho představím v Newcastle, tak... No, že... no to fuch... se nepovedlo. No. <laughs> no a teraz jsme tu nějakou dali nějaké rozsudky o těch hráčů, že kdo odíde, kto neodíde, ale všechno to bude taky okrajoví hráči. hráči. Uh, Víme, že už byl potvrdený odchod tomoriho, to je taká, že asi pětdňová záležitost, alebo trojňová možno. Marek, ako si to ty vnímal, tam nějakých 30 milionů jste dostali, spokojnost s tímto dílem, alebo jsi si, si přijal, aby to mori ostal? Víme, že tam byla ta výkupka, kterou AC vyplatilo. Tak mám pocit, že to bylo 28, hmm. myslím, že v eurách, teď ne si v librech, tak je jako celku jedno v podstatě. Uh, Dost se tam mluvilo o tom, jestli AC na to vůbec bude mít peníze. Hele, to je těžký prostě, no. Já jsem, já jsem byl překvapený, protože Lampard to ze začátku hrál strašně, pak najednou prostě přišla změna, prostě to už se nedostával prostě ani mezi náhradníky, pak najednou přišlo prostě hostování do Milána, do toho klauzule, že jo. Hele, hele to, je, to, je, těžký, jo. Tež se tady bavíme o tom, že tam bude Gehy, Sár se vrátí, prostě tam to je tolik jmén, na jednu stranu můžeme mluvit o tom, že jsme prostě prodali talent, to, ale takhle můžeme uvažovat, že budeme prodávat ten jeho Abrahama, který prostě pak ve Vezdehu vystřelí třeba například, prostě jo, tak a se uvažovat nedá, to pak nemůžeš prodat skoro každého hráče, samozřejmě Novinku, Alonza a další, ale Futa. prostě zkrátka... <laughs> Doufám, že si to poslechne, tyhle <laughs> někdy, ty <vole. laughs> Takže... Takže zkrátka, Hele, je, to, je to škoda, určitě talent tam je. Ten hráč, je, fakt, fakt se bavíme o tom, co by se stalo. Jo? Jak Lubo zmiňoval, Rudiger se prostě zmiňoval o tom, že ani nepodepíše, prostě. Jo? takže potom tam ta díra by tam třeba byla pro něj. A už teďka by tam mohl vznikat na Rudyho třeba tlak, že by vůbec nehrál, tak třeba by si to rozmyslel. Těžko říct, no je to odchod prostě kvalitního hráče, Facečku to předvedl. Nedá se nic dělat, no, asi takhle. Vázačku dal fakt vynikající, uh, určitě byl lepší jako Romanioli, tam, uh, tam nie je o čom, zase to by bylo asi veľa futbalistů lepších, ale další <laughs> uh, věc je ta, že když se podíváme na Tomoriho čísla, tak on toho jakože mezi mužmi v top lige veľa neodohral a dostat za něho 30 milionů je zase dobrý deal. Ale jak říkáme, je to talent. Luky jako se na to pozera z tohto pohledu. 30 milionů za hráče, který toho až tak neodohral v první ligi, je asi pěkná suma. Nech má kvalitu, jakou má. Asi jo. A jako cena je za to samozřejmě super. A na druhou stranu furt, neho, furt nesouhlasím s tím, že odešel v lednu na to hostování tam podle mě ne, nevěřím tomu, že Tuchel by pustil Tomoriho a nechal si Zumu. No to bylo a to, už předtím, že jo? A to, no právě, on, ono to prostě bylo A Tuchel prostě docela by říkal, že ho to štlenou, že se ho nevyzkouší, to, to se bylo to. Právě, takže ale za mě ten největší fail je to, že odešel v lednu na to hostování, protože on měl velkou šanci se tam probojovat i do základu, tam vlastně vůbec nikdo neměl žádnou šanci a klidně v pozici, ve které je teďka Christensen, mohl být Tomory. Úplně v klidu mohl být v základu za mě. Jako věřil bych víc mu, než Christensenovi. Jasně vím, šel teďka nahoru a tak dále, OK. Já, ale já asi možná ty vole budu, budu proti a nešel bych do toho prodeje. Mm -hmm. Asi. Tak a byla tam možnost, ale jako, mě... nebylo o čem, ale. to no, tím bylo o čem. Asi to... no, no, není to, no, ono bylo o čem, protože to, že je tam obce, tak. Jasné. Tu... Takhle, Chelsea nemůže ovlivnit, jestli přijme nebo nepřijme nabídku, ale Chelsea může ovlivnit stanovisko hráče takže pokud by zašla za Tomorem a řekla mu, hele, příští rok s tebou počítáme, chceme, aby si zůstal, tak on může tu nabídku AC odmítnout, protože jasně, je tam obce, ale i když je tam obce, tak ty furt se s tím hráčem, jako AC Milán se pořád musí domluvit s Tomorem na té smlouvě no a oni ji nemusí přijmout. Určitě. Takže furt tam jako prostor byl, i když ne úplně přímej, ale nepřímej, a tam už to, že tam byla ta obce, tak je jako úplně, jako to je podle mě jako, jako crazy, no, ale hele, ve finále se může stát, že za dva roky prostě Tomory se neprosadí a tak dále, co mě dává větší naději, tak je ten borec z druhé ligy, ten stoper, o kterém jsme se bavili, že je tam vlastně náhrada, takže on by mohl být náhrada, náhrada jakoby za ní, vydělalo se 30 mega, nevím, těžko se je hodnotí, Tomoryho jsem hrát viděl několikrát, líbil se mi, toho, toho borce z té druhé ligy, úplně tak nasledovaný ho nemám, ale teoreticky to klidně může skončit takže Tomory se tam bude někde plácat v AC a, a nakonec ani neuspěje, ale ale takhle. Hele, možná, že s tímhle prodejem takový problém nemám, ale s tím hostováním mám doteď problém. Takže mm. <laughs> no, asi tak. Mm. Lubo? No, já jsem teda naprosto s tím sp pro prodejem spokojený protože uh, těch hráčů je fakt hodně a někdo prostě musí jít z toho kola ven, jak se říká. A na druhou stranu, hrozně lidí jako bylo proti a že to je výborný a tohle. My máme v klubu Christensena, který je odchovanec i přesto, že má v dánskou vlajku vedle jména. Je o rok a něco jenom starší a má asi tak stokrát víc zápasů odehraných možná o 200 víc zápasů vyhrál Evropskou mm -hmm. ligu, vyhrál Jout teda Jout vyhrál, uh, vyhrál ligu mistrů hrál skvěle pod kontem, to že se mu tam udělal ten kick proti té Barceloně. od té doby je úplně uh, fakt jako kritizovaný až podle mě zbytečně a Tomori odehrál 13 zápasů pod Lampardem pak se zranil a pak z nějakého důvodu nedostal absolutně vůbec šanci, což asi nechápe někdo z nás do dneška a je už mu 23, takže za mě je to, že jde, odejde do jiný ligy, do AC Milan, plus tam podepíše smlouvu na pět let. Je za mě první dobrá věc, že nemusíme se na ně dívat, jak je nejlepší třeba v Liverpoolu nebo něco takového. A za druhý zahráček, který zahrál 13 zápasů v Premier League, v top lize a pár v lize mistrů, dostal 30 mega je, je dobrý. Za mě je, to, za mě je to dobrý deal A říkat si, jestli, by, jestli bude dobré, jestli ne, jestli se z něj stane Salah, De Bruyne nebo Lukaku, to prostě nejde. To by člověk, ne, nebo to by ten klub nemohl nikoho prodat, takže za mě je to jako dobrý biznis a přeju mu, ať se mu tam daří. Myslím si, že on bude vzpomínat na Chelsea dobře, ale za mě je to dobrý biznis a jsem rád, že se to stalo, protože musí se někdo prodat. Asi mm -hmm. tak. Sůhlasím, že 30 milionů dostat z takého hráče, Já jsem to že tak trochu načertol, že uh, skvělý deal. Serio, na to, kolik odohral skvělý díl. Ale zasekaci... si, že třeba, promiň, že tě skáču, ale třeba za Teamyho, teď se říkalo, že si řekneme 35 až 40 mega. A ten na rozdíl od Tommyho, potom Moriho předvedl, že je schopný hrát celou sezónu a poměrně dobře tu první, jo. A mm -hmm. dostane za něj jenom o pár mega víc, jo. A potenciálně si ho koupí nějaký tým, jako v Premier League, jo. Takže to mi přijde jako docela nevyrovnaný za to, co ty hráči předvedli a jaký jsou, no. A že jeden je útočník a druhý je stoper, jeden dává góly. Já, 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 jenom bych se k tomu, k tomu jenom vrátil, k tomu, tomu nebo k té ceně, jak teďka, jak říkáš, tak ono právě to je asi tím, že on Tomori, kdyby šel na přímý přestup, tak ho podle mě jako v lednu, tak ho neprodáš za tolik, ale on právě jak měl skvělý půl rok, že fakt hrál jako výborně v tom AC, tak už prostě ví, co kupujou a nemusí řešit aklimatizaci, co když se neprosadí a tak. Ale cena obcí byla nastavena. Já vím, ale oni nemuseli využít. To je pravda. Víš, tam, tam ale jde, jde, hlavně o to, že oni už ho mají vyzkoušenýho a, a ví přesně, ví, přesně, co berou a mají tam týpka, který o půl roku každý den jako viděli na tréninku, takže možná i proto ta cena Abraham versus, versus Tomory. Víš, že u toho Tomoryho bereš vlastně hráče, který ho má vyzkoušenýho, ví, že hraje super. U Abrahama kupuješ hráče, který dal za posledních 12 měsíců, já nevím, pět gólů? Kalendářních měsíců. Jakože prostě málo. No, takže, takže možná, možná, skrz, možná skrz tohle jakoby mm -hmm. Roz, rozdíl té formy, že on prostě poslední rok prakticky nehrál to týmy. Mm -hmm. Dobré, takže to, to Morio jsme ukončili. Ten už je vlastně predaný, tak už na ním nic neurobíme, ale máme v Chelsea Okrem těch hráčů, o kterých jsme už rozprávali, okrem těch, kteří jsou tady 23, aj hráčů jako Giroud, Tamey Abraham, potom tu je ta dvojica Barkley, Loftus, Bachuay, Marco Zalonzo, Emerson, Kepa, to jsou všechno hráči, o kterých se rozpráva, že by mali, respektive že odídu. Uh, Marek, takže ako to vidíš ty s tými odchodmi, kdo by možno mal odísť? to sa očekává, že odíde, koho by si to radši vykopol. Viem, že určitě povieš Marko za Lonzo, to je tvoj obľúbenec. Ale že ako to vidíš s odchodmi, Protože tieto predaje tých hráčov budou dost důležité aj z pohľadu nákupov. já ja tu mám ďalej rozpracované financie a vieme, že Chelsea žije hlavně z velkých predajov, čo je Vy tento Mori a potom žije z toho, že do toho Abramovič pumpuje peniaze. Mám tiež graf, takže. Ako budou důležité ty odchody a kdo? Tak už teď jsme se bavili o tom, kdo přijde z hostování, nepřijde z hostování, kdo tam je navíc, kdo tam není navíc, takže těch odchodů opravdu bychom dělali velký seznám, když jenom tak jako rychlostně řekněme, tak se vlastně mluví o Žrudovi, že jo, tam se mluví o AC Milan. Uh, Alonso by měl být vlastně součástí dílu za Hakimiho. Teď, teď jsem četl, jenom, že už vlastně se jenom čeká, až se Inter domluví na osobních podmínkách, jako spekulaci, jo, ale pro, jako věřím tomu. Takže ten, ten teoreticky půjde do Interu. Mluví se o tom, že Kepovi bude umožněno, aby odešel, to pak ale bude muset asi přijít nějaká dvojka. Že končí i Caballero, že jo, ten odchází. Uh, pak, pak jestli odejde Emerson, těch men je fakt jako hodně a to je te, te těžký prostě, hlavně, hlavně v momentální době, kdy půlka klubu krachuje, jo, Inter, tak je prostě strašně těžký některý hráče prodat, hlavně někteří hráči prostě přesně jako i mi Abraham, který prostě nehrali strašně dlouhou dobu, tak bude trošičku obtížný nastavit jim cenovku, ale prostě ta obměna tam je je nevyhnutelná, hlavně velká prostě, máme fakt jako poproskej kádr a je zapotřebí už prodávat prostě, o těch men tam je fakt strašně hodně, kteří tam přežívají, jo, jak říkal Lubo, až prostě Drinkwater a toho se v životě nezbavíme tomu, dokud prostě nevyprší smlouva, tak tento tam prostě bude v Chelsea prostě hrabat, jo, ty peníze a takových prostě hráčů tam je prostě víc, jo, to, to jsou prostě nákupy, který byly vysvětně vymyšlený, takže uvidíme, uvidíme, no. Ako, koho by si tak možno, je tak hodně. osobně možno, Kdyby si Mali zo takého rozhodování, alebo na Girudom si nějak nevystavil nějaký tento rozsudok, a tak skús jakože osobně, že koho, koho by poletěl Mali, tak aby to, abych to nějak sformuloval. Tak se asi nevyhnu tomu svým prvním jménu, který je Marcos Alonso, mm -hmm. samozřejmě. Uh, dále. Ani ne tak z mého pocitu jako Chelsea fanouška, ale jakože by asi teoreticky podle měl z pohledu hráče dává smysl, že asi půjde pryč Kepa, protože i přesto, že teda tam měl pár kiksů a všeho, tak bych jako hráč jeho kvalit a prostě ještě furt mladý, že jo, tak bych chtěl prostě chytat jako jednička někde, takže jako v jeho, v jeho případě bych chtěl odejít a tlačit na to, myslím si, že přes Mendyho se prostě neprosadí. Žirůc si myslím, že je taky už v celku trošku nevyhnutelný, protože obzáří si přijde prostě útočník, tak myslím si, že ten je ten nejasný, ten půjde pryč, tam už to pod tu celkově nefungovalo a myslím si, že pokud přijde prostě útočník, tak židut to je další prostě, kdo půjde pryč, protože tam dokáže na flashní zahrát Kai Havertz, můžeme tam dát i Wernera na hrot, i přesto, že se tam tolik nehraje, takže tam už by žiruci si nezahrál vůbec. Za mě prostě jeden z Alonso Emerson prostě prodat tam, jako si myslím, že na levý straně, protože máme pře přehršel hráčů, a další prostě podle mě bude Žirut a Kepa, no. to jsou taky dvě takové jména, které prostě podle mě půjdou, no. Mm -hmm. Někde znělo jméno Odoj, co s ním? Odoj, tam je furt takový otazník, no, tam mluví se o talentu, prostě mluví se o, o jeho vztahu s tuchelem, který je hodně pozitivní, nehraje tolik, na té pozici prostě tam máme strašně hodně hráčů, mluvilo se o zájmu Bayernu Mnichov. Těžko říct, no. Fakt prostě tohle, to to ne, nezávidím prostě Tuchilovi a jeho, jeho realizační týmu, který musí prostě promyslet, který hráči, který hráči se budou hodit a kteří nebudou, protože mm. teď tam je prostě strašně hodně mén, doufám si říct z zvučných jmén, není to teda zase jako tak, tak jako extrémně, ale prostě jsou tam jména, které jako spousta týmu by prostě Odoje jen tak neprodala, prostě bavíme se o hráčích, ve kterých je prostě do budoucnosti prostě kladen Velká, důvě, velká víra, takže uvidíme no, to je všechno, prostě tam, tam jsou otazníky, a jestli někdo bude mít vůbec ty finance na to, ty hráče zaplatit, mm -hmm. prostě ten přestup, platy, všechno. Mm -hmm. A Bačuje, by teda ostal, je, jako hlavní útočník. Jo, na to jsem zapomněl teda úplně. A <laughs> dát ještě jedna kolana, jo. Je... bude to dobrý. No. Lubo, ako to vidíš ty zadchodny? taky podle mě nevyhnutelný odpoč. Hele. Trošku se bojím, že už loni se jo, docela mluvilo o tom, že se držím zábradlí, jak když jedu ve vlaku, uh, že by mělo odejít docela do zráčů. Bohužel v ty finanční situace těch klubů byly, byly uh, nejmoc dobrý a myslím si, že už tím, jak jsme známí těma hostovačkama, tak kdykoliv jsem četl zájem klubu o našeho hráče, tak tam bylo loan jo? a nic jiného. Prostě, jo, takže se trošku bojím, že tohle tohle nastane i letos a o to hůř, protože, protože je tam takových deset hráčů, který podle mě opustějí náš klub a myslím si, že jak si říkal, je v zájmu klubu na tom vydělat. vcela hmm, zcela jasně odchází, že o Velika Balero odejde Žirut, když podepsal smlouvu, tak to je tam je nějaká gentlemanská dohoda. Michi odejde, tam už snad Líc měl zájem, pak nemá, to je těžký. Bakayoko tam je Barkley, Drinkwater uh, a tak dále. Možná odejde i někdo z té základní sestavy, spekuluje se o tom z Jechovy. Ohledně Odoje je to takový složitý, tam už jsme jednou odmítli, že 80-80 mega z Bayernu. <laughs> což je teda... To bylo 30, ne? Ne, to 80, 70 ne to bylo, bylo. ne, podle mě, to byla že... taková lepá. Já, no. protože... já si, já si tam, 40 osobně. Takže máme 30, já si tam 40 za odoja. Já mám pocit, že tam taková mám pocit, že taky, no. Protože... Já si fakt tam byla opět obrovská darda, no. A kterou jsme protože byli, tam ne? to bylo tak, že Bayern jednal s ním, před tou smlouvou a vedení pak bylo naštvaný, že Bayern jakoby jedná s nimi za zády, tak pak Bayern narval tam takovýhle prachy. Ale možná kecám, ale mám pocit, že to bylo takhle hodně právě. A je to divný, protože on samozřejmě, Bolo. on samozřejmě cenu jako má, ale nějakým způsobem pod třetím manažerem jako nehraje. Nehrál pod Sarim, nehraje, nehrál moc pod Lampardem, zdálo se, že tuchlo, ho začne využívat a nehraje ani pod tuhle, Takže uh, nevím, jako má obrovskou smlouvu, což není úplně šťastný podle mě, ale kdy ty mladí pak můžou jít jako v jeho stopách, taky může být jeden z těch, který uh, se prodá, nebo jestli třeba může jít na výměnu za někoho a doplatek, nevím. Ale zkrátka těch hráčů, takový toho Deadwoodu, tam je fakt hodně. No. Uh, samozřejmě Alonso Emerson, to jsem ještě zapomněl, ty asi pou taky. Zuma. Jako myslím si, že tak 10 hráčů se, se otočí. Otázka je taková, že ten, ty ostatní kluby asi samozřejmě moc dobře ví, že už se nebude chodit na hostování, ale budou prodeje a těžko říct, co jako nabídnou, nabídnou za částky. No. Za kolik tyto hráčů platí a přijdou náhrady? Či to jsou taky hráči, za kterých náhrady chodit nemusí? Myslím si, že úplně jako nemusí, kromě teda těch útočníků, protože. To, Tam když, ich nemáte. to prostě, když vysázíme všechny, plus ho, tak nám zbyl asi Havertz, byl nám Brocha, mladý Albánec, který stal ve Viteze. Docela dobrá sezóna, ale je mu 19 let, takže to neznamená, že by jako zůstával jako trojka. A máme Tvernera, který je takový hybrid mezi útočníkem křídlem a nějakým podhrotem. Ale jinak si myslím, že ne, jako tak uh, drinkwater nepotřebujeme, Barclayho taky ne, bez Bakauka žijeme. Nikdo z té záložní řady podle mě nemusí být nahrazený. Mm. Pří, případně máme v záloze Gelegra. Jediný, co jsme vlastně říkal před chvílí, jsou ty levý beci, že když odejdou oba dva, tak těžko tam zůstane 18-letý Mácen, který v podstatě nehrál ještě pořádnou ligu. Uh, takže celkově ne... kromě toho útočníka, možná toho levýho beka, ale to si myslím, že asi to se nějak pořeší tak uh, ta náhrada nemusí, pak je otázka ten kepa, no. což je takový zapeklitý. Já bych osobně byl radši, kdyby někam šel, rozchytal se a třeba ukázal, že fakt má aspoň poloviční cenu z těch 72 mega a uh, klidně bych mu přál, ať pak jde chytat, já nevím, do Sevily nebo někam a ať si zahraje poháry a tak, uh, tak se musí řešit nějaká dvojka, ale tak ty golmani, to myslím si, že vždycky se dá najít nějaký. 30 letý, co chce být aspoň dvojka v nějak v, takhle v top klubu, ty trojky se hledají ještě, ještě snáš, může mm. nas, nebo může naskočit Pítr v Čechu. <laughs> <laughs> Luky, ty odchody v Chelsea, je jich vela? Fúha, hrozně moc jmen, kámo. Tak možno, že je... ko, koho nahradit, alebo koho očekáváš, alebo mě, okay, já mysl... pojď z Alonza, Emersona a těch útočníků, tam těch Barkleyho a nemusíme musíme řešit. Jo, jo, já si myslím, že asi všichni se zhodneme na tom, že drtivou většinu z těch hráčů by, by se jako za ideální scénář prodalo. Jasné. A co se týče Emerson, Alonso, za mě osobně pustit jenom jednoho z nich. Já nej, nejsem takový hater Alonza, takže já bych si klidně nechal i jeho a pustil bych Emersona. Stejně tak bych klidně si nechal Emersona, pustil Alonza, tam mě je to úplně jedno. Zkrátka jednoho z nich bych pustil, jednoho bych si nechal. Um, Zumu bych určitě prodal, ten podle mě do fotbalu Tuchela nemá, nebo nedává smysl a to jsme říkali od nevím, po jednom, po dvou zápasech, co jsme viděli, že chce hrát Tuchel na držení míče, tak je jasný, že Zuma ti to úplně rozehrávat nebude. Takže ten určitě out. A co tam ještě bylo za hráče potom? Žilud, žilu Tejmi a Kepa. Jo, no tak te, Tejmi je jasný, ten půjde. Ten Odoj asi, no, nejzajímavější. Vždy. A ještě odoj sorry, jo, odoj, sorry, sorry, Odoj. Jo, jo, uh, Žirut, pokud nepřijde útočník, tak zůstane, pokud přijde útočník, odejde. A mm -hmm. uh, Kepa, nevěřím tomu, že odejde jinak než na hostování, byl by to pro mě obrovský šok. Jakože to hostování by dávalo smysl s tím, že ale minimálně 50% platu bude platit Chelsea, jako nevěřím tomu, že by někdo si vzal jeho celý plat, to, ty týmy, jak byly zmiňovaný Sevilla a tak dále, tak i s polovičním platem tam bude suverénně nejlíp placený hráč, takže tam s ním to bude hrozně složitý a to už jsme řešili jako několikrát, no. A potom nejzajímavější je účet ten Odoj, tam myslím, že Luboš dobře, nevím, nevím, kdo z vás to byl, myslím, že to byl Luboš, jo, že říkal, že už pod třetím manažerem nehraje. To mm. on ne jako aktivně, což je jako pravda. A jako v momentě, kdyby někdo nabídl 70, ty vole, tak <laughs> jako to je jako okamžitě, okamžitě out, tam podle mě by na tím vůbec jako nikdo nepřemýšlel. Ale... To schválně zkusím já... najít, jo, ale myslím si, že to bylo, no. Hle, já jsi... Hele, já jsem koukal a tam, bylo tam dvě, že buď za ně dali 70, anebo to mělo být hostování s obcí na 70. Ok, tak hostování no, s host, Tak to bylo ono možná, no. To je to věřím, no. Hmm. No, myslím, že tam bylo hostování s tím, že obce na 70 to, Liber. To je, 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 je. zdroj Goal.com, který udává, že uh, je tam jakože uh, hostování s obcí na 70 milionů Liber 80 milionů eur. Ok, jo, ok, no hmm. tak, tak to to je už, brutálný deal. Když si vezmeš teraz, neza... že... Ale to by nezaplatil ten Bayern. Ale oni by to potom nezaplatili. Ve je to by bylo stejný jak s Jako Ale takže... mě, mě na tom vadí to, že když jsme se tady bavili o tom, co prostě mají giftnutý od toho fotbalového boha, tak mi přijde, že zase Kalum je z našeho týmu úplně nejvejš. To je něco jako fotbalovým nadáním, trošku jako třeba ve stylu Foudna, který samozřejmě je už top hráč na rozdíl od, od Odoje. Ale... On prostě je hrozně. Uh, nevím, myslím si, že není úplně dobře nastavený v hlavě, plus je dost neproduktivní. On uh, to jsem prostě neumí moc dávat góly. Sice má nějaký zajímavý centry a tohle ale ve finále to moc jako ne. Otázkou je, kdyby dostával třeba prostor Dortmundu jako Sancho, asi by z něj mohlo být něco podobného, jo? ale. Uh, Nevím, no, myslím si, že si to tuhle sezónu s týmem podepsali v jeden moment, kdy uh, asi všichni, nebo to byl takový známý, že šel hrát 45. a v 70. od Tuchlusu ho zpátky. <laughs> ale a... potom ho dal zase o dva zápasy, alebo další zápas hned z, základ. Hej. Pa, čiže... pak, pak ho dal zase hrát, ale tam na tribuně proběhlo uh, jako takový pohledy mezi Kalumem uh, a týmem. A ty pohledy byly takový, jako samozřejmě to je spekulace. jo, Ale takový jako, že wtf, co dělá, jako úplně se bavili a faktávali takový ty a dokonce se na ně otáčeli některý hráči, myslím, že Kepa je tam jim ukazoval, ať mlčej a tak, takže možná myslím, že nějaký keci tam proběhly, protože pro mě dost nepochopitelně byli oba dva odstavený a zejména jako týmy úplně, ten prostě ani nejezdil na zápasy, radši tam byli tři stopeři, dva golmani a osm levých obránců, že jo, jo, takže mm -hmm. Takže si myslím, že jako tohle by možná mohlo zlomit vás no. a možná to může být jedno z těch důvodů, proč po třetím trénárem prostě nehraje. No. Mm -hmm. Tak to mi za mě jasný, já ja se jeden k tomu Odojovi uh, Borussia Dortmund jednoznačně. Byť on, robím všetko pro to, aby se tam dostanem. Nevím, či se nějaká špekulace řeší, alebo nerieší, ale víme, že Sancho do United je takmer deal done, tam už je to... <sík> Uh, Vím, že sice už to prebieha rok, ale teraz... To ne, už, tak ako... No, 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 ale teraz už <laughs> německý <laughs> zdroj priamo, to... priamo z klubu to rozpráva, že už je to akože fakt deal. Takže Odoj, Borussia Dortmund, pre nich ako pre klub výborný hráč, môžu ho zdokonáriť a potom steliť za veľké prachy. Pre Odoja dostal by šancu, na pravom krídle nemá konkurenciu v Dortmunde, takže ja byť Odoj tlačím silou mocou na, na Borussia Dortmund tam se dostat, je to sen. Jako tam se objevilo, ty, že Dortmund o něj má zájem, že jo, a v tu, okay. v, tu v tu chvíli jsme, ale to byly nějaký jako uh, gazeta a sána, tyhle mm. ty kraviny, že jo, a v tu chvíli jsme si tak jenom spekulovali, že dejte nám Sancha, my vám dáme 50 mega, vy jméne si odoje, že jo, ale jinak jako máš pravdu, já si myslím, že to je super destinace pro tyhle mladý kluky, no. A vlastně mm. Sancho ukázal, že i angličani můžou vyrůst jinde než, než jenom v Premier League, že jo, takže... A, dává to smysl je pro Dortmund, dává, no, podle mě. Přesně tak. No. Nevím, jak to vidíš ty za dojom v Dortmundě, ale jo. to prostě asi Hele. Bylo to, i co jsem chtěl ještě dodávat k tomu Haalandovi, že to by i mohla být cesta, jak dostat Haalanda prostě Já no, to si nějakým nemyslím. swapem. Ale nemyslím, nemyslím jako, že cestou v momentě, pokud takhle, momentálně tam není žádná výkupka, a furt se objevují zprávy, že Abramovič chce za každou cenu Hálanda a tak dále, jo. tak věřím, že tohle by bylo něco, čím by mu mohli čím by mohli pomoct, ale byla by to hrozná raketa. Bylo by to třeba, nevím, podle mě možná třeba 80-90 plus odoj ta cena, ale myslím si, že by tomu jako mohl pomoct. To se možná se bylo ještě víc, klidně. Kámo, ještě A kůhno tu má teraz odoj? Ku všetké úctě, k jeho potenciálu. Nevím, tak kdyby ho kámo prodávali, tak zase za 20 chodit nebude, za mě třeba 40. Jako. Mm. Za mě musí mít jako podle mě větší cenovku, Kou? jak, jak tým. On má nějaký pozlátko fur na sobě, no, tím, že ho chtěl ten Bayern tak, ale myslím si, že tak těch 40 je strop, no. No. no, ale stále víš. 40, no. Se s vámi mm. na Transfermark, no ale nemyslím si. Ale jakože stále berieme, že oni dostanou nějakých 100 od, od United, víš, 40, 60, Dortmund dostane, že podle mě ten, no. ten odoj ne, nemá aj tak súvis <coughs> s tím Haalandom, chápeš? jakože mm. nedávalo by to smysl pro Dortmund, protože oni právě toho odoja aj tak získají, Chápeš? Jo, jo, asi, asi, asi máš, asi máš pravdu. tak, tak, tak možná prostě maximálně na, na udržení vztahu, jakoby, že za rok, a vlastně za rok tam bude stejně výkupka, takže to úplně vlastně jedno. Asi no, jedno, takže ale... Asi bez a on jako Dortmund má s Chelsea docela dobrý vztahy, no, jakože od dob Pulišiče a tak, ale já si zase myslím, že to není blbý, protože mi přijde, že ty hráči, když jdou na výměnu, tak jako nemají tu úplně plnou cenu svojí, kterou za něj prostě vysolíš, jo. Takže mm. prostě pokryj část toho, dostat třeba 120 za Halanda a máš vlastně náhradu za Sanča plus 200 mega valit doma v kasičce, což je podle mm. mě pro Dortmund prostě díl. a furt u nich to je stejný jako loni se Sančem, ale to s Halandem. tak uh, Oni je nemusí prodat prostě, On, ten tým jejich je poměrně kvalitní, jo, i si ty trápily, klidně mohli je taky přejít, takže prostě Dortmund může říct. Mohli, kdyby tam odpískali na Bellinghamu. Přesně, takže <laughs> prostě Dortmund furt může říct, hele, dejte nám tady 160 mega, anebo běžte pryč a kupte si ho příští rok v, v konkurenci 8 týmů za 75, že Otázka mm -hmm. je, jestli mm -hmm. chtějí víc jako úspěch na sezónu, anebo radši nahrabat prachy, no? Uh -huh. už když jsme pri, pri tých, sumách, mám takú peknú tabulku, to je, tak v rýchlosti prejdem. Ako som už povedal, že Chelsea uh, ťaží z toho, že má veľmi štědrého majiteľa, ktorý do toho dáva peniaze a taktiež ťaží z predajov hráčov. Uh, za rok 2019, ten finanční rok, uh, byla Chelsea po zdanení v minuse 96,6 milióna. s tým ale, že... Uh, vtedy boli predaje veľmi, akože veľmi slabé, bolo to iba, dohľadám to rýchlo, nejakých 60 miliónov na predaj hráčov, kdežto minulý rok bol zisk po zdanení 32 miliónov v pluse, s tým, že ale 142 miliónov sa zarobilo na predaj hráčov. To je taký prvý, prvý, point. Ďalší point je ten, že po sezóne 19-20 bola Chelsea v podstate z tých veľkých týmov na tom finančne najlepšie, ako som vrával 33 miliónov v pluse po zdanění s tým, že lepšie na tom bola iba Benfica, inak Real Madrid na nule, Celtic na nule, no a následne dajme tomu taký Everton minus 140 miliónov, Barcelona minus 85, Inter minus 90. Čo chcem ale ešte tak jakože povedať, je to, čo som už tak trošku načrtol, ale mám to aj číselne, Uh, akože podložené, že ja som stále vravil, že Abramovič do toho dáva peniaze. To sú prostě fakty. Predaje hráčov tiež na niečo zarábajú, zarábajú na to, aby ten klub mohol šľapať, ale fakt Abramovič, bez Abramovičových peniazí by to bol prúser, pretože mám takú krásnu tabulku, schválne si typnite, koľko za posledných 5 rokov, to je vlastne od 2015 až 2019, uh, do toho dal Abramovič peniazy. Marek, ještě Eh, ale mám pocit, že žes nám to říkal minulý. Myslím, minule. že to je miliarda, ne? Ne, ne, ne iba za těch no. 5 rokov, iba za 5 rokov. Miliarda to byla za za celé období, že? Ale takhle. za 5, 5 rokov. Koliko to je? Čau. číslo 342. Na no, se těžít? Na se těžít nějaký. Je to je to 440 milionů. No. No? Suverejně nejvíc. Druhý je Everton, který mají velmi štědrého majitela. Hmm. Uh, len tak pro porovnanie... Hmm. Tak je to egyptiané. Uh, kol... Ano, ano, přesně. Koľko do toho dali majitel je United? Nic. Kol... Tebe nevím, tam bude tak 60 mega max podle mě. Možná nic bych klidně řekl, ne? Uh, vytiahli 90. No jasně, no. Čiže to jako také tam porovnanie... je také porovnanie... Tam je do, jako dobrý říct, že ten majitel v podstatě nám, co se týká nás, tak nám... Jako mu můžeme děkovat za to, že nejsme v situaci jako třeba španělský klub nebo Inter, že on platí jakoby ty dluhy, že jo, v podstatě, že se stará. že stará se jakoby o to, aby ten klub nebyl v nějakým jakoby dlužním tom. Samozřejmě, jako je mi jasný, že ty kluby dluží i tak, ale Jo, chápete, jak to myslím, Jakoby, že se na ně to proste... v tom momentě, aby jsme nedlužili tady 350 mega a musel si půjčovat jako na hráče a tak dále. Na hráčov, přesně tak, že Chelsea si nemusí půjčovat na hráčov a podobně, lebo například mám tu takovou velmi, měl som tu mať, alebo sna... nevím, či jsem ji vymazal, alebo ne. V komerčních príjmoch je Chelsea 170 milionů, United je 280 a to jsou velké prachy. A to právě například takéto niečo, keď jste Chelsea konkurovat uh, tým United a City v tých prestupoch a v tých utracených uh, peniazoch, tak musí to konkurovat buď tými predajmi, alebo potom právě tým Abramovičom. No a to je ty 440 milionů za tých 5 rokov. Hele, uh, a takže... či, čím si myslíte, že třeba City marketingové, uh, marketingově, proč jsou Liverpool a United to je jasný, že to je prostě z historie třeba Arsenal už je docela nízko, protože jim to dlouhodobu nejde, ale čím je to možný, že City jsou po United score nejlepší marketingově, když ten tým je, jakoby, nebo ty úspěchy jsou fakt novodobí, ještě jako novodobější než tý Chelsea. Já jsem nad tím totiž přemýšlel, jestli je to tím, že teď třeba víc jako jsou sociální sítě, víc jako lidí o tom ví a tak, jakože jak je možné, že City prostě za těch, nevím, 10-12 let vyskočili a je to tak strašně velká značka. I, třeba Paříž, že jo, v podstatě. Je marketingově úplně jinde. Mám tu čísla, City za minulý rok to je asi příjem komerčný 250 milionů, United 279, City jsou druhý. Reálně komerčně je City druhý nejsilnější klub v celé Premier League. No a ona na to právě ta odpověď je, je za mě ty sociální sítě, protože City, nikdo nedělá sociální sítě líp jak City. Jakože tomu se nikdo neblíží, způsob, jakým uh, oni dělají YouTube, uh, Instagram, teda jich nesleduju, ale na YouTube se občas koukám a fakt to mají dobře udělaný. A ať už je to, nemyslím jenom, když přijde nějaký hráč jako promo, ale záběry z tréninků a podobné další věci, tak u City je to fakt na vysoký úrovni a myslím si, že oni tam velmi dobře jako pochopili, že jejich cíl není přesvědčit fanoušky v Anglii. Hmm. Aby, aby, prostě je měli rádi, nebo aby je brali, že, že jsou tady historicky 100 let, když nejsou. Jediný Bonnie Wilfried jim fandil tehdy. Ale, ale, oni to pochopili jako, že velmi dobře a vzali si, vzali si, ten příklad z United a jdou prostě tou azijskou cestou, že jo? protože tam máš ty masy lidí a nejenom, ale máš Ázii, Indii a nemám to teda nikde číselně potvrzený, ale oni určitě, určitě, budou investovat do těchto trhů. Ono není, není zase tak složitý zaplatit, zaplatit, jakoby reklamu a targetovat ji přímo, přímo na tyhle jako konkrétní země. Teď my jsme tohle řešili teďka s tou aplikací, s tou fotbalovou, kterou uděláme jako s velkem, tak jakoby způsob nebo finance, za kolik targetuješ lidi v Evropě a za kolik targetuješ lidi v Indii, tak tam máš třeba desetinásobný rozdíl ceny. Je to jako úplně jako, že jinde. Takže a ono v momentě, kdy, kdy, chceš být jako celosvětový, tak to by je úplně jedno, jestli tě sleduje Švéd nebo Ind. To, to, je to jeden člověk. Je to tak, no. My teď targetujeme Ameriku s kapitánem no a třeba <laughs> treba jako... ale jako je to smutný že to je země kde se fotbal říká sokr a moc tam o tom jako neto ale na druhou stranu já jsem nějaký statistiky takovou tu mapu těch států v Americe a třeba 80% z nich komu fandějí Chelsea. Chelsea. a deva Chelsea, 90% prodejů drezů jsou puličič a mat normálně si lidi nechají dělat custom dres Matt který tady prošel, uh, připomíná mi to legendu Papise Jilobojiho, úplně stejným jako příběhem a Oni, a ty další drezy jsou Ronaldo a Messi a možná Neymar, Takže je to jako mm. prostě pochopitelný, že, jo. že, ty týmy proto třeba, když se říkalo, že se prodá je podle mě je nesmysl, protože to je tak marketing marketingově jako silný, silný hráč, že byl tam. je úplně jako i, i, prostě za to, že stál 60 mega a že třeba byl zraněný a to, tak věřím, že ty kluby jako hledějí i na tohle a on je taková tvář v té Americe, že to, tak to je strašná reklama jako pro tu, teď pro nás momentálně. Pulišič s tým svojím americkým zázemím je doslova meme legenda. No. Nevím, či tak sleduje ke těto věci, ale prostě Pulišič je hit. To je a prostě hitovka. A teď si představte, že by nějaký Turek byl úplně nejvíc dobrý hráč na světě a koupil by ho nějaký tým, třeba nevím, United. Když chudák, jak se jmenuje z toho, z Lipska, jak musel jim psát, aby, aby, aby mu z spodu tam přestoupil, Sorlot se jmenuje. Tak přestoupil z Trabzonsporu do Lipska a pod každým příspěvkem na Instači měl třeba 100 000 komentářů od Turku, ať se vrátí do Trabzonsporu. Tylo. Hmm. tak si před... a on psal fakt jako pouze, že prosím vás, mám vás rád, vždycky na vás budu vzpomínat, ale už jako mě prostě nepište, je to fakt jako obtěžující. A on pod tím zase 150 tisíc jako promiň a takový lety. A teď si představte, že třeba plásnu Hakan... 150 tisíc no. a že třeba Hakan Čalhonoglu by byl na úrovni Bruna a koupil by ho United. Tak to by byl extrém, podle mě. To Turecko je fakt jako... Za mě ale úplně stačí Mahrez v City, co to? No jasně. To si no. No to, je, to... brutál. To je hustý, no. A ne, nebo Benrahma Rahma ve West Hamu, kámo. Kámo, no, to tak to ani nevral. Ty Alžíř ani jsou taky ostrý, no. To je prostě, ale ono je hrozně, když právě se přemýšlí jako nad marketingem, tak je hrozně uh, důležitý myslet, když to chce dělat celosvětové, na úplně všechno tohle, protože my Evropaní žijeme ve velký jako bublině. A pro, na, pro nás třeba některý tyhle hráči nejsou, nejsou jako tak důležitý, ale právě pro tyhle lidi uh, z, těhle, z těhle zemí, kde jich je hrozně jako moc, tak ono právě z, tě, z těhle důvodů pak některý ty týmy můžou být dál. A City jakože, jako za mě vedení City je fakt jako jinde, že oni jsou fakt výborní a já vždycky, já říkám dlouhodobě, že s Bayernem, že s Bayernem jsou jako na jako na dokonalý úrovni. Jenom s tím rozdílem, že Bayern to dělá skvěle v Evropě, a primárně teda v Německu, ale obecně v Evropě, že Bayern mně přijde, že snad všichni mají rádi Bayern. Jako. No. A City sice nikdo nemá rád, ale všichni je sledují. A je to trošku jako jiný druh marketingu, ale v těch jiných zemích, ta Indie nebo v Africe, tak tam, tam prostě to City jako milujou. No. Tak podle Ani... mě to City vyhrává suverénně, jakože že kámo s tím Arezom. No jasně, ale není to jenom určitě, víš, že tak Ma Mares neudělal těch 270 milionů, no neudělal, neudělal, neudělal Alžířaní. A mě to no přijde jasné, i, děláš... i v tom, jako promiň, ale že třeba mi přijde, že dost lidí nosí třeba hadry jako Paříže od Jordanu nebo od Nike. a City, yes, že neuděl. oni udělali, že, ta, že jak ty City a Paří jsou takový jako neinvazivní kluby pro ty celkový fanoušky, co nefandí jako premiér, tak znám třeba spoustu lidí, co se jim to líbí a koupej si to. Já třeba mám taky doma trika z Jordanu, z PSG, že to je prostě hezký a líbilo by se mi, že to měla Chelsea, ale nemá, že jo. Ale vím, že třeba mm. znám lidi, co nosejí jen tak nosili třeba dresy. teď ten třeba City, jak měli ten, ten třetí, takový ten tmavý s těma nějakýma zlatýma a byl hezký, že jo, a tak, takže si myslím, mm. že jako ty hadry i City i paří, jsou prostě mega pěkný a i to je jako značka, jako, koho jste kdy viděli dít v, v bikině Chelsea, kromě fanouška, nikoho jako. No jasně, a, a, s tím úplně souhlasím, protože já jsem měl třeba kámoše právě a on točili jsme video a on tam došel v bundě Paříže, ne? A já říkám, ty pičo, koukáš na fotbal, to jsem vůbec nevěděl, ty vole. Tak jsem na něj začal valit, že, že Mbappé, Neymar, to, to že tam jde teďka početí a, a on. Vůbec, kámo, nevím, já se na to vůbec nedívám. Mm. A já říkám, OK. <laughs> takže, takže jako, jakože je, to, je to tak, no, že to nosí lidi, kteří ne, že sledují okrajově fotbal, ale co fotbal fakt třeba dva roky neviděli. Mm. Jo, on ani, já si nejsem jistý, jestli vůbec věděl, že to je fotbalový tým. Mm. Těžko říct, no. Ne, no, je to prostě jako, jako pěkný, no, ten marketing. Mm. Mm. Že toto jsou ty, jakože ty, ty A ta otázka má směrovat, že koľko vlastne pustí ten Roman? Vieme, že prestupov a odchodov bude veľa, menovali sme to. Samozrejme, COVID pandemia zasiahla aj Chelsea, aj Romana, čiže nejaké straty sa budú musieť uh, akože vykryť. Vyhlávala sa Liga majstrov, niečo sa zarobilo, ale zarobilo sa menej ako City, ktoré to v finále prehralo. Uh, Marek, koľko pustí Roman, o sa špekuluje, koľko podľa teba možno pustí, že vie sa o nejakom čísle, že koľko bude mať Tuchel k dispozícii. Vieme, že Lampard dostal v té druhé sezóně jakože brutálnou pálku. To je vlastně tato, to je těch 220. Tak jestli se nemýlím jenom před začátkem, ještě to ještě nebylo rozhodnutý finále, tak myslím, že jsem mluvil o 150 milionech, myslím, že jsem mm -hmm. mluvil o to Tuchel ale hele, jestli se teď bavíme o Hakimim, který a teď mě opravte, matový 50 plus Alonso, 60, důmrach, tak to má být. 60 plus Alonso, 6, já jsem počul. Ale to, to psal 6. Di Marzio, ale přijde mi to jako extrém, když za PSG chtějí 75 a Alonso určitě nemá cenu 30. No 730, že? O 20, divný. No a no to je s tím, že jako... Hmm. S tím, že jako, já nevím, teď samozřejmě jsou to spekulace, ale kdyby Haaland vyšel, tak se všema těma prémiema a nevím čím všima má víc na 400, ne? Nebo na kolik? Ale jako, no. jak, co? ale jako, že i... Ne, ne, jako, se, jako, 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 jako s, s, se ale šim, jako ne? smlouvu, že jste si napočítali jenom prach. No, okay. no, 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 a to i tak mi ptá, ale to... No, kdyby stalo 4 kila, ty Ale, přestup jako ne, celkově. Ale jako se vším všudy jsem čet, že má jakoby na to. a to, to i tak mi co? Úplně kompletně. Nevím, nevím, jak říkám, to je no, jsou jako no. spekulace. Takže ono, hele, tě, těžko říct, ale jako, jestli budeme chtít Haalanda, tak 150 určitě Cuchel nedostane, jako 150. Hele, ale to prostě. bylo podle mě 150 tak. plus prodeje tak. hráčů, si, my, myslím. To je, to, je zas, to, je zas, možný, no, ještě těžko říct. To je zas, no, ale to mě, v této covid pandemii strašně vela prachou, ty vole. No jenom. Ale za to, to je brutálně. to jenom za Haalanda, no. Ale ono je dobré hmm. dobrý ještě říct, že... Abramovič vzhledem i na pandemii, tak stejně zvýšil svůj zisk o 2 miliardy liber. No. Mm -hmm. Ale už když jsme při těchto dvou hráčoch, jsou uh, to asi posty, které jsou potřebné posilnit, Luboš? Ako útočník to, se zhodněme, to sa zhodneme, to se budeme bavit o tom Haalandovi, ale ten pravý wingback, ten Hakimi. Hele, Jdeme, že je to nejlepší pravý back na světě, <laughs> ale je to potrebné? Hele, tak tím, že si řekl, že je nejlepší pravý back na světě, wingback, tak podle mě jo. Uh, na ale je ještě... James zase není až tak slabší? Není, není. ale, ale vzhledem k tomu, že Tuchel je hodně uh, jako neinovativní, to je blbost, ale já nemyslím, že můžu na slovo, že hodně rád mění ty formace a tak, uh, pro mm -hmm. možná si vzpomenu tím. Flexibil. Flexibilní, díky, přesně tak. Tak uh, že se Rízev extrémně líbil na tom uh, pravém stoperu, a zase jako před Hakimem se musí sklonit úplně každý. Každý, to je jasné. Uh, a říkám si, hele, když máme možnost koupit takovýhle fréra, i když není úplně potřebný, tak uh, jako proč ne? Mm. Na druhou stranu už i jeden uh, Metlo, což je jeden z nejbližších jako, uh, k čel, nebo celkově k fotbalu anglickému, ale když píše o čelzí, tak většinou to není mimo. Občas, teda nějaký jeho výmysly, že Rudy Gršika no, je mladý spoluhráče a tak, ale <laughs> uh, to jsme to v budoucnu. Přesně tak, to budu brát, že je zapomenutý. Tak psal, že. Uh, Tuchel hledá hráče na, na pravou stranu, který, a my víme, že Hakim může hrát i křídlo, úplně jako, nebo ne úplně v pohodě, ale hrál tam, hrál tam v Dortmundu, zahrál tam občas i v Interu, pokud se nepletu a my, myslím si, že má snad 7 plus 12 za tuhle sezonu, což je extrém jako na... V Interu i... klasického wingbacka, no, jasně. tam hrál v toho 3-4-3, tam no. no v 3-4-1-2, tak tam hrál toho pravého. No, takže pokud chce Tuchel prostě posilnit pravou stranu, tak může vlastně zabít dvě mouchy jednou ranou. No. Má v podstatě takový trošku křídlo a výbornýho wingbacka a vlastně i pravýho beka, kde ale si myslím, že zase přes Rísa jako nemá šanci se dostat. No. Jako mm -hmm. pokud by se hrál na čtyři vzadu, to zase jako tak moc takový jako back není dobrý no, do mm -hmm. Luky, ako to vidíš ty s tím a že akou to může mít budoucnost právě toho Rýse Jamesa, kterého radíme velmi vysoko celkovo? keď brátáme právě Becku beku a vílekou <coughs> dokopy. Tak v celé první asi a je. No. Hele takhle. Uh, kdyby Reese James letos nehrál ani jednou stopera, tak bych řekl, že ten přestup je nesmysl. A určitě bych ho nechtěl z pohledu fanouška Chelsea, ale právě jelikož jsem taky viděl toho Reese Jamesa na tom stoperovi a jako velmi se mi tam líbil zároveň i postavově vůbec nebude mít problém v osobních soubojích a tak dále, je prostě fyzicky velice silný. tak se mně tahle varianta hodně líbí, protože vemeš hráče, který je na svém postu úplně nejlepší a víme, že je trend hrát v té tříčlené obraně s jedním bekem a právě Aspiho by nahradil mladší Reese James, takže za mě v momentě, kdy můžeš mít Skočím jednoho, ti z do toho, je lepší Rhys James stoper jako Kristensen, Rudiger alebo Silva? Protože jedného z nich by musel těž vytlačit. No tak na určitě. A je, hele, jestli je lepší... <laughs> víš, jakože... No, ale to to nevíme, jako no. já bych ti na to rád odpověděl, ale v těch zápasech, který jsem viděl, tak hrál akože... a totálně vymazal Várnyho. Ale nabízí, víš, nabízí se ti další taktická varianta. Žádný stoper není tak rychle jako Rhys James. A to přesně platilo na Vardyho. Potenciálně, když, ha, když Haaland nebude... Uh, no, no, OK, když Haaland zůstane v Dortmundu, budou hrát proti Dortmundu, tak takhle může vymazat v úvozovkách Haalanda. Stejně tak Mbappého. Když si pamatuješ na skupinovou fázi, jeho vymazal tu Anzebe. A jenom kvůli tomu, že byl prostě taky extrémně jako rychlej. Mm -hmm. Takže mně se tahle varianta s tím rýsem, že jsem hodně líbí a hele klidně to může skončit takže za půl roku řeknu o, na tom stoperovi to není OK, ale myslím si, že to za ten risk stojí, protože podobně jako Volker je na tom fyzicky fakt hodně, hodně dobře a má velký, má, má prostě potenciál fyzicky na to stopera. No. Mm -hmm. tak, tak Má a jako to vidíš ty za kým jim? Tak je to, je to post, jak, jak říkal i Luboš, no, asi tam není úplně takový, takový, taková potřeba, ale určitě souhlasím i s tím, co říkal Luky prostě, jo, když Ry, Rýsovi to tam může prostě sednout, ještě jsme ho tam tolik úplně neviděli, ale určitě myslím si, že nechci odepisovat As Aspyho, jo, ale myslím si, že už se jeho jako léta v Chelsea trošičku chýlí ke konci, si to doufám říct a určitě prostě Ries si myslím, že je i lepší prostě než Christensen, i přestože Christensen teď předvádí fantastický výkony a jestli Hakim je prostě nejlepší wingback, tak jako to není o ničem, no. to asi podle mě jako dává smysl, no. A obzvláště, si dokáže zahrát i prostě na křídle, tak potom ta variabilita tam je prostě obrovská, no. Lukyčoty je Hakimi na křídle, za mě ne, v Chelsea no chance, je tam tolik variant, že by tam s ním v životě nehrál. Mm. Pokud by to nebyl závěr zápasu, kde brání, ale tam <laughs> právě, že na křídle je největší přetlak, takže tam by určitě nehrál. Ale je to jako taková varianta, že v zápase to můžeš změnit. A když to třeba během zápasu chceš změnit a už nemáš střídání, tak Taky ta nakryzle. varianta se dá využít, ale pravděpodobně se vy, by se využila třeba dvakrát z jeho kariéru v Chelsea. Ale může být. Mm, myslím si to podobně. Další to špekulace Erling Haaland. Uh. Luky, ostanem při tebe. Je to reálné ho získať v tomto prestupáku a je reálné, aby Haaland chcel ísť do Chelsea? Samozřejmě, vyhrali Ligu majstrov, je to fajn, ale chápeš ma, může si vyberať klub, kterýkoliv chce. Hoci jaký. Hmm, za mě to reálný úplně jako je, že by tam chtěli. To je to prostě vítěz z Ligy mistrů a je rozdíl obrovský, i když to některý srovnávali, ale vůbec to nechápu. Tak tahle Chelsea versus ta Chelsea, která vyhrála pod Dimatem, tak to totálně nesrovnatelný. Jako tahle Chelsea prostě byla lepší ve finále. A nejenom ve finále, i v semifinále byla suverénně lepší. Takže tahle Chelsea si to vyhrála i hezkým fotbalem. No, je přesně tak sama, neprohrál to ten druhý, to, je, to je dobrý. A nezabudujeme, že ta minulá Chelsea dokázala na ten fotbal přilákat Azarda. No. no. no, to je přesně. Ale Hazard nebyl tak žádaný jako Haaland. Ale vůbec. United to chceli. Jo, to jo, ale... Vole, tak to mě to vůbec. <laughs> Vážně, to se to, to mezi ale... United a Chelsea. Hele, hele, ale takhle odpověď, jako určitě, určitě by to nebylo tak, že Holland by si řekl, mm, Chelsea to ne. To si jako fakt nemyslím, protože upřímně, kdyby ti teďka přišla nabídka ze City nebo z Chelsea a koukal bys si na to sám, tak OK, City mají lepší kádr, jsou dál, ale furt tam máš ten otazník, co když to zase posledou před finále ligy mistrů. A ty chceš vyhrávat tu ligu mistrů a můžeš jít teďka do týmu, který je reálně vyhrál a vlastně taky jediný, co jim chybí, je útočník, tak proč by to nemohli vyhrát potom znova. Kámo, Chelsea s Haalandem by byla mega nabitá prostě. Takže jako já osobně bych být v pozici Haalanda, tak jako Chelsea by byl tým, jako určitě by to nebylo tak, že bych tam nechtěl jako jít. Mm. Kdyby, kdybych dostal dobrou nabídku, tak bych na tím určitě jako nepřemýšlel. A co týká financí Chelsea? Tak dajme tomu, Až že za... Halan stojí 180, je to reálné v této covid dobe? A či vůbec Dortmund pustí, to je jakože další otázka. Uh, jasně, tak za 180 byl 100% stopraceně pustili, tam jako není otázka, ale upřímně nejsem bankéř, nevím kolik má Roman, kolik Roman chce dát, ale pokud by tam byla šance ho mít, tak by ho prostě chtěl. Hmm. Dortmund se většinou že ho nechce predať. Že prostě... No jasně, ale neudím. oni ho nechtějí prodat za 120, ale je rozdíl, jestli dá někdo 75, nebo trojnásobek, skoro. To je prostě jako, že to Dortmund může chtít a nechtít, co chce, ale v momentě, kdy tam pustí 170, 180, tak si myslím, že se nikdo s nikým bavit nebude vůbec. Nebo mm. je to reálné, aby dali dal, dala Chelsea 70 za Hakimiho, alebo kolko, a ještě nějakou takovou raketu 180 za Hollanda. No, asi jo, jako já si možná myslím, že to jsou jediný, tak, nebo takhle, že to jsou asi přestupy, kterých jo, chce hodně uh, tuchl a že vedení asi se hodně snaží. Tak to by něco chtěl Jo a Holanda, jasně, no? Jasně, jasně, ale víš co, zase si říkám, jakoby, třeba ten Hakim ještě se k tomu vrátím za 80 mega nebo 70 nemá smysl, protože máme prostě Lisa Jamesa, který to zahraje. Když si to opačně, tak Hakimi moc dobře ví, že v Paříži bude hrán furt ať už vimbeka nebo pravýho Beka, jo? ale zase ví, že u nás si třeba může zahrát Wimbeka a že to je to, co on má rád. Ale abych ti odpověděl, jako asi je to reálný. Jo? Utratili jsme to v podstatě cca minulý rok za spoustu, spoustu hráčů, nebo myslím si 6-7 plus nějaký zdarma přišli. takže proč ne? S tím, že letos by se mělo i prodávat, a s tím, že Abramovič se už dávno nechal slyšet, že si chce koupit nějakou úplně hlavní hvězdu, což je bezpochybně bez je jako Haaland a co jsme se teď za poslední dobu, já jsem se nejdřív myslel, že to je absolutně nereálný. když Dortmund někdy před ligou mistrů finále nebo semifinále řekl, že za něj chce 150 mega, tak jsem si tak trošku myslel, že už půjde po, po Lukakovi, když ten řekl, že zůstává v Interu, tak jsem si říkal, že OK, tak bude hrát náhodou tu Havertz a najednou se zašlo objevovat, že přijde Haaland, takže si myslím, že v, v, ve schopnostech financí, jako finan, co se týká financí to je, otázka je, jestli to je proveditelný ze strany Dortmundu, ale jak říkal uh, Praža, vlastně neodmítneš to 60 mega za hráče. Ještě v, v té situaci, že příští rok vlastně bude stát o půlku míň a nevidím důvod, proč by Haaland do Chelsea jako nemusel jít. Kdyby vyhráli si ty ligu mistrů, tak bych řekl, že 100% by nechtěli jít do, do Chelsea, ale ta situace, že jsme to vyhráli my, nám hodně nabila, plus on ví, že když sem dojde, tak dostane devítku a bude hlavní tvář týmu po řeknu, 5-6 let, než třeba půjde, vyšel pryč, jo, nebo by nešel, já nevím, ale myslím si, že on by tohle jako byl rád a ví, že se mu to dostane tady, protože i přesto, jsme hráli Ligu mistrů, tak nějaká úplně top star nám podle mě chybí. Není, nemáš úplně hráče, který by bys vyzvihoval, jo, jako třeba v United je prostě Bruno, KDB, fakt samozřejmě Ronaldo, Messi, Neymar, tak Haaland tohle to může být prostě pro nás a myslím si, že jako proč ne, proč jakoby, nemyslím si, že plus dostane extrémní prachy a ví, že prostě mu nebudou chybět, no. <laughs> yeah. Marek, čo ty a Haaland a ještě taký dodatok, ak by přišel aj ten Hakim a ten Haaland, je šance, že přijde ještě někdo pre pána Jana? Že nepotřebuje Chelsea ještě někoho jiného kupovat na nějaký jiný post, ale vlastně už to bude zabité týmito dvoma nákupmi? Tak bavili jsme se ještě o tom, že pokud by odešel kepa, tak by byla potřeba sehnat asi nějaká dvojka, a to si myslím, že není žádný finanční úlet. Takže, takže tam by to asi. Hmm. Ale jako, že by se tam vrátil Petr Čechy, asi trošku reálný, jo, ale jako, <laughs> jako, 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 troj, jako backup na trojku by jsme měli určitě, jo, ale jako dvojku to by asi neš, nešel. Takže tam by asi bylo zapotřebí sehnat brankaře, no. jako by na pozici dvojky, kdyby kepa odešel, což si myslím, že možná i odejde. Ale jestli vyřešili tyhle ty dva přestupy, tak nevěřím, že bychom ještě posilovali na jiný post. Krom toho, na jaký jiný post bychom ještě potřebovali posílit. No. Tam si myslím, že teď už, kdyby Chelsea nic nedokázala s tím, a no, prostě tak to je tam mi špatně. Prostě. že teklano spadl, hej? No já, já si myslím, že to je jediný místo, já... kde prostě, že my nemáme fakt defenzivní, jako čistý prostě nějaký 8, teda metr 85, 90 CDM, který tam bude stát před těma stoperama a bude to odlavičkovávat prostě Pryč. Ale nemyslím si, že koupíme Rajse tohle léto. Mm -hmm. Přesně, s tím souhlasím, nevěřím, že by přišel. Jako, prostě. To si myslím, že bylo reálný před tím rokem, ne, neprošlo to prostě Lampardovi. Ty, ty a, prachy, jak jako, pokud se jmenuješ Kimich, tak nemůžeš stát 90 mega a být jako holding midfield, prostě to je za mě extrém a nedal, jako nechtěl bych to dávat za takovýhle hráče. Lebo střední záložník je tak jediný poz, o kterém se bavit, jak neratáme nějaký káver na levého na beka směšný, nebo káver na bránkára směšný. To nerátáme jako nějaké velké posily. Ale ten střední záložník může být, kušetké úctě, k Romanovi, a Hakimi, Haaland a ještě top defenzivní záložník, to už je asi trochu moc. No, se speklo o tom tchlameném z Monaka, nebo kamará z Marcei Pribe odcházet, to jsou ale takový jako prospekty, no, trošku se bojím, že což je vlastně Rajs taky, no, ale je ověřený a tyhle ty francouze vždycky mám strach, že dopadnu jako Bakajoko, no, Jakoby, že, mm -hmm. že to, nevím, no. Přijde mi, že to je fakt jediný post uh, s tím útočníkem a tenhle ten, prostě fakt ten uh, záložník, když vedeš 1-0 na City ve finále Mistrů, tak tam, tam, buď ho tam budeš mít rovnou, anebo ho tam pošleš, aby ti to tam odlavičkovával jako matič, což my nemáme, takového mm -hmm. záložníka. Klidně vám pošlu když se o něj říkáš asi po tak to no, já z historie, nechte si ho, není problém. Ale ne, nenapadá ne, ne, mě typologicky prostě takovýhle týpeček, no. Luky, okrem teda útočníka toho wingbacka, je tam ještě něco? Ne, zbytečný úplně. Ani ten střed a tak jako vždycky můžeš vylepšit, tak jako můžeš vyměnit i golmana, můžeš vyměnit i dva stopery, pokud bych chtěl udělat nejlepší jedenáctku. Jasné, ale to je dolepší. nutné, věš, ten záložník? Ne, není, vůbec, ne? absolutně vůbec? to, no, vůbec, mm -hmm. no chance. Jako na co? Máš tam Kante, Kovači, Jorginho, Co <laughs> třeba na dvě posty. posty. No a se prostě tam, prostě tam Gilmour. Hmm. Tam prostě ani jeden z nich není jako defen prostě kam, jako víš... Uh, ale, ka, ale kdo toho odbrání více? Ale v Kanté brání na jako celém hřišti. Ty potřebuješ hráče, který ti bude držet tu zónu s těma stoperama. A to Kanté není. A to není ani Jorginho. Ale... A Kovačiš je úplně v tom nejhorší. Že jo? Ne, takhle, já souhlasím s tím, že to není potřeba. Že když nepřijde, tak je to úplně výborně dostačující sestava. Ale když už, tak takovýhle typologický hráč nám podle mě jako chybí. Ale je to... A hlavně, ale keď, mě... A hlavně keď jsem mě... na bránco, podle mě. Na troch stopero. máš tam troch stoperů aspoň. No takhle, kdyby jsme se bavili o tom, že se hraje 4-3-3, tak je to něco jiného. Hmm, to je pravda, no. Jo. Ale v tomhle rozestavení s tím nesouhlasím. Jo, to, se, to je jasný, no. To může být navíc asi. To je pravda. Mm -hmm. Takže Haaland, vravíte, že ano? Za mě absolutně ne. be šance koupit Haalanda v této sezóně? Jakože není je to reálné pro mě ho koupit. Nemyslím si to. Já to vravím stále. Dortmund pustí maximálně jedného. Uh, čo je vlastně Sancho, který už odchádza. Uh, Haaland dostane, vystrelajú Ligu majstrov, to sa jakože akože aj tak finančne viac oplatí, keď im ten Haland vystřelí Ligu majstrov, uh, ako by ich mali predať a nebyť ani v ligu majstrov, pretože by museli hľadať akože dosť uh, veľa alternatív a ešte možno by v té Lige majstrov fakt neboli. Teraz si predaj... Koupí, koupí s Odojem. Ale oni nevystrelajú uh, Ligu majstrov tomu neverím, to to nemůžeš porovnávat jako ne, je... ale kámo myslím si, že by Dortmund skončil v lize jakože tak v této sezóně byly LTT a to měli ty volaj i Haaland a i jo, tak Víš, příští rok budou lepší takže za mě to není reálné nahradit sanča jedným, dvoma hráčmi dajme tomu nějakým jedným známejším druhým méně známejším a na rok pustí Halanda a i za menšie prachy ale budou mít jistotu uh, té ligy majstrov, která jim zarobí to, co by zarobili na Haalandovi to je taký môj akože osobný názor, že Haaland toto leto nie. Uh, a nikdy človek nevie, a o Neymarovi sme rozprávali, že čo vám drbe 220 miliónov, že to je akože nezmysel. A nakoniec to bola pravda. Ale ja si osobne myslím, že Haaland nepríde a bude sa bude nejaký iný útočník, alebo sa to bude hrať, hrať s Havercom. Iný útočník mňa osobně nenapadá absolútne žiaden. Uh, výborné referencie idú na Isaka, vidíme to aj na majstrovstách Európy, že hraje fakt veľmi dobré. Uh, ale jiné jméno se absolutně ani nedá asi nějak vyťáhnout, takže asi tak. či za mě Haaland ne, Ľubo, ty jsi něco? Prostě, bu, prostě buď Giroud nebo Haaland. No já jsem jo, jako za mě prostě, jako nemá smysl kupovat za 70 nebo 60 mega kolik má výkupku Izak, 21 letýho mm. útočníka, který je jako v stejný postavě jako i je Teyme, jenom je techničtější. Jako a techničtější a rychlejší, to prostě za mě ne není cesta. Takže buď přijde, no, buď přijde Haaland nebo, nebo nikdo, protože Lukaku je asi hmm. nereálný, i když teda se psalo, že jsme se nevzdali, ale ten je prostě spokojený a když prodají Hakimiho, tak uh, nemají asi důvod prodávat i Lukaka a hmm. Kane je nereálný absolutně, takže prostě hála nebo nic. No. Ja, já Isak. že Isak je taký ten iba variant, hmm. který prostě je dostupný a je velmi kvalitný. jinak jsou ty, inak sú útočníci jakože velký problém. A další věc je Lukaku, ku všetké úctě, s tím, akože, ako, sa hra, ako hráte na tu possession a podobně, tak to si akože neviem představit. To ne, mě právě přijde, že jako poslední dobou v tom hraje dost jako dobře, no. ale to mě právě přijde třeba Haaland daleko míň, si, že se hodí do toho, že on je fakt takový rapl, že vlastně běží víc za míčem, že to tam narve že do ten Lukaku... Ale byl mě Lukaku, podle mě s tím zpracovaně, so všetkým... No tým, já vím, tým, ale ty mně přijde, že teď v té Itálii se fakt zlepšil jako na tom míči. Že... Mm. Ale je podle to... mě to je asi tu italiánskou ligou. Asi je to možný, no. Jako ani ne, jeden look. z nich není Kane do mezihry. no. Tož jako je asi... No, my, my, my už to někdy pozerali uh, s Lukím Inter, tak prostě byl to ten jistý Lukaku. Aspoň podle Vůbec se vůbec se nezměnil, ale že vůbec. On je furt stejný. On dává jako veda fůrste... a se to prostě ja. možno prekrývá, ale to bude úplně jako v United. Ako náhle, dostaň, ako nále prestane dávat góly, tak prostě bude jako já. Ja. Já ja jsem Lukaku a v tej druhé sezóně, kdy už nedával góly, já ja jsem ho neznášal. Ale, Lebo ako náhle tak... on tak... prestane dávat góly, tak prostě tak... toho futbalistu nemůžeš mať rád. To je akože můj názor na Lukaku, hmm. No. Ku. Vy neříkáte, že se neslepšil, možno se zlepšil, určitě se asi. A on ještě je celkom mladý, tak se zlepšuje, ale vravím, že ako na Lukaku přestane dávat góly, tak je to první futbalista, kterého budeš preklínať v týme. Je to možný. A otázka je jeho cena. Akože do Interu za 65, jak se nemýlím. Hmm. Tam je s otazníkem, <laughs> že snad se to nesplatilo, nebo co Inter, nevím. Tak to. Hmm. Ale nevím, jako že, těch útočníků fakt ověřených, který můžeš koupit, je málo a ne, nevím, nebo jim je přes 33, prostě že jo, a nebudeš dávat, mě na třeba leva, ale to je jako extrémní nesmysl, proč by vůbec on chodil pryč, plus to no, nemá vesmě. smysl ani kupovat takového hráče už za určitě velký prachy, který by si Bayern řekl, že jo? takže za mě prostě buď Haaland, nebo to nemá smysl jako vůbec pokoušet, no. Nějaký mhm. zkoušky, jako nevím. Luky, těba. Ale respektujeme na každého. Očekávání do další sezóny? Že by šel Luky odešel. Lucky je pryč, Lucky je pryč. <laughs> <Čo> <laughs> tak Marek na teba. Já ja nepozerám na kamery. Očekávání do další sezóny? Nákupy ještě nesou, ale urobila se Liga majstrov, je to velký úspěch, tak musí se o od toho odzvědělovat a nějaké očekávání vás, fanůšikov, teda hlavně. Tak bude se to, to odvíjet do toho, co přijde, no, ale... Ale ne, ne, nechci být přehypovaný jako minulou sezonu, kdy každý druhý říkal, že prostě jdeme na, ligu, jdeme na vý, výhru prostě ligy, jo, jenom kvůli tomu, že se prostě nakoupilo tak za velký ty. Nejsem si úplně ještě přesvědčený o tom, že jsme teďka měli atakovat na ligu, i přesto, že si myslím, že ta šance je větší, že ten tým už je víc ucelený. Uh, za mě Chtěl, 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 bych, aby jsme konečně začali trošičku i přestože že ty poháry jsou takový než že nesmyslný, ale my jsme přestávali vypadávat v Karabeo kapek, ve fake kapek, prohrávat už po druhý za sebou, prostě, jestli po třetí vypadneme ve finále, tak to už bude docela trapný. Uh, očekávání si myslím, že jsou velký, to prostě u velkého klubu jako je Chelsea, prostě vždycky budou očekávání velký, prostě top 4 absolutně bez, bez debat, prostě jo, za mě měli bychom útočit už minimálně na Uh, druhý místo jako jo, si myslím ne, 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 nejsem, si úplně, nejsem asi úplně přesvědčený o tom, že jsme ligu měli vyhrát tam si myslím, že ještě nám furt něco chybí do toho, že co byla to jenom první sezona uh, Kai Havertz a jiný hráči prostě ještě nehrají úplně na 100% Ani v případě těch posilů by jsi... nebyla liga povinnost? Právě, právě pro, proto říkám, jo jestli přijde prostě Hakimi a pak Haaland na, na jednu stranu se bojím že přijde ten hype, on najednou se na sebe trošičku očekávaný. A v v prostě bude vyhoděný. Přesně tak a přijde. <laughs> Lampard se vrátí. No, Lampard se vrátí. O Mourinho se <laughs> Vlastně to už jsou fakt jako, jako extrémy, jo. Takže, hele, bude se to všechno prostě odvíjet, jo. Od toho prostě, jaký budou nákupy teoretický prodej, no. Tam ale ta sezona by asi měla být lepší, minimálně co týká premiéry, samozřejmě. Nevíme. Každopádně, každopádně, samozřejmě, samozřejmě. Sice sice jako tuchel měl s týmem jenom půl roku, ale už ten tým prostě se nějak už se, už se tak jako nemůžeme vymlouvat na to, že přišel, přišli, přišli tři čtyři hráči, kteří životě nehráli v Premier League. Prostě. Mm. Ta klimatizace už je tam jedna sezona, prostě tam je. Takže už by měl být znát, prostě jako jednoznačný ten. A doufám, že zase prostě nebudeme dohánět to, aby jsme nebyli, aby jsme byli prostě fakt čtvrtý na konci sezony. Jo, to jako fakt to už bylo fakt trapný, jako, jo. hlavně z naší strany prostě s tím, co máme, nějaký jsou očekávání, tak bojovat jako o umístění v top 4, že nás bude zachraňovat zase jiný tým, jako si fakt nepřeju, jo. to si myslím, že jako... Get it, bail. No, <laughs> <Kesně> <laughs> tak, no. <Díš> mu čest. <laughs> Golfista jeden. Luky, čo ty a očekávání na Chelsea v další sezóně, hlavně teda Premier League. A s Haalandem nebo bez Haalanda? Hmm, bez Haalanda. Hmm. Jako na titul to taky jako nevidím, no. <laughs> ok. Jako upřímně ne bez haland. Jako s Halandem věřím, že jo. Jakože... Je to je podle mě poslední článek, co, co tam jako by chybí. Ale upřímně... Ok, jako bez a bez Halanda Hál... Hál... s jiným útočníkom? To nepřijde ne? jiný. Ok. Nějaký... Tam prostě bude Havert. Ok, takže bez halanda uměstněně, co by taká mala být povinnost prečelzí? Podle mě budou jakoby... Třetí? Dru, třetí? Za? Možná, možná druhý. Nevím, za mě to je hrozně bude záležet, co udělají další týmy v létě. Za mě top 4 bude prostě stejná jako letos, ale bude rozhodovat, kdo jak posílí. Liverpool, jestli nějak osvěží tu, tu ofenzivní. No, vlastně mu se vrátí už se vrátil Žota. No, prostě Liverpool, jestli nějak osvěží ten kádr aspoň dvěma hráčma do základu a United, jestli budou schopný přivést stopera novýho, ale fakt někoho top. A v momentě, kdyby jak Liverpool osvěžil, tak United přivedli stopera, plus tam dojde i ten Sancho, že jo, který už je prakticky hotový, no tak to je taky jako obrovská síla, že jo. No je, no. A teďka jakoby tam jakože klidně se může stát, že United skončí čtvrtý stejně, tak se může stát, že City... Tak United mají Solšera, nezabudneme na to. No, právě. Tak jenom když řekl, že ty tu, kdyby neměli Ale... Humor. To nebyl vtip. Já, si... Já vtip. ano. Uh, ne, hele, hele top 4, ale jakoby jaký umístění, tam podle mě to může skončit úplně jakkoliv, přestože si myslím, že City skončí nejhůř druhý. To je jediná za mě jistota, kterou asi mám v té sezóně, že City neskočí horší jak druhý. Mm -hmm. ale ale jinak uh, jinak jako přímně. tam podle mě kdokoliv může může jako bojovat no a pověď co s Haalandem, že to musí být titul, jo? kámo, za mě nejhůř druhý místo, ale takovým způsobem, že prostě Aguero v posledné poslední... sekundě ne, ale ne ale takže bojuješ fakt do posledních kol že, že prostě jo. Ko, víš, že prostě je to a není to tak, že že je to boj prostě Jo, je to prostě reálný boj jako o titul, že podle mě to tam jako musí být. kdyby došel Hakimi prostě s Haalandem, kámo, tak to jsou dva nejlepší hráči na svých postech na světě. Hakimi nejlepší pravý back a Haaland je OK, jeden, jeden ze třeba tří nejlepších útočníků. Čtyroch. Ale... No, čtyrech. Ale, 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 prostě je to taková golová mašina, že to je přesně to, co jakoby Chelsea chybí. Hakimi mm. ji nechybí, ale je nejlepší na svém postu. Takže by to zase. A produktivita Hakimiho, druhý rok pro Haverce, Wernera, a produktivita Hallanda. Hmm, Haalanda, plus druhý rok Tuchela, je tam hrozně moc jako pozitivních jakoby věcí, které by se mohly, mohly, stát a tam bych reálně Chelsea pasoval jako největšího favorita na titul, kdyby přišli oba. Uh -huh. Lubo, po, ten trend bez Halanda s Halandou. Uh, já si myslím, že i bez Halanda by to mělo být úplně v pohodě, to 4, ka, prostě jak říkali kluci, to určitě. Ty hráči tady už jsou druhý, nebo budou tady druhý rok a tam jako neexistuje s takovýmhle týmem za mě, aby jsme nebyli v to top, vštipř, v top Dokonce bych řekl, že bychom se měli i držet nahoře. Uh, fakt někde pár bodů od, od titulu. Uh, možná bych to viděl klidně na tu sezónu mi to přijde trošku podobný, jak, no i když to není vůbec podobný, ale že třeba jako Liverpool vyhrál ligu mistrů a pak mi přišlo, že se dost soustředili na tu ligu, což je jasný, že oni potřebovali vyhrát po strašně dlouhé době, ale přijde mi to možná, že by mohlo být to samý u nás, že neříkám, že nebudeme chtít vyhrát ligu mistrů, to je jasný, a ještě ji obhájit, což se povedlo Realu Madrid maximálně, ale že se může fakt jako ten tým soustředit na tu, na tu, na tu ligu a být nahoře. No. Jo, takže i bez Hálanda bych klidně věřil, že, to může být, že to může, bejt, že to může bejt vejš kolem toho druhého místa, ale jako čistý aspirant na titul bych to asi jako neviděl. No. určitě bych ale si řekl, že by se měli, nebo měli, že by bylo fajn vyhrát nějakou trofej, ale myslím teď jako mistrovství světa klubu nebo Super Cup. Ale, ale prečo? Ale ne, myslím jako, dome, jako domestik, víš, jako že, ale. Jakože Carabao, nebo FA Cup. No, to je úplně ideál, to bych tam potřeboval. Ale <laughs> jinak záledem to je jasný, to souhlasím vlastně s tím, co říkali kluci, to už je fakt prostě většinou ti ten titul nebo něco kromě letošní ligy mistrů udělá hráč nebo se na něm zapříčiní, že dá 40 fíků za sezonu a to prostě halant je, no. Takže s ním podle mě není jinak, než jako určitě bojovat o titul a souhlasím s že že, že pak Chelsea s Haalandem bude asi jako favoritem, no, protože fakt je to to poslední, co tam jako chybí za mě. Mm -hmm. Fakt to je jako extrémně, co, co je potřeba, jinak si myslím, že to... Za mě to zatím vyzerá tak, že Premier League prvá čtvrtka je jednoznačně jistá, Tottenham ne, Arsenal <kly> určitě ne. A Lester, Lester tiež asi ne, vidíme posledné roky, že to stále nějako spackají, takže prvá čtvrka zatiaľ máme 20. jún, vyzerá velmi jednoznačně podle mě na pomery Premier League, aj keď víme, že vždycky to může dopadnout akokolvek. Kluci jsme na konci. Jako ono ještě... <laughs> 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 Nejsme. jeden, fakt skurveně dlouho, jeden skoro 4 hodiny. ale Nebo voláme, ne? My jsme čekali chvilku ještě na Luboše, takže to lehce přes 3 hodiny asi. <laughs> ale... <laughs> ale, ale jakože tohle by klidně, vzhledem k tomu, jak ty týmy jakoby to skládají, tak by to klidně mohl být návrat. Neříkám, no možná i jo, i vzhledem si pojáme na další týmy, jako k návrat zpátky k top 4. Jako nevíme, co se stane tuhle sezónu, nevíme, co se stane ty příští, ale já nevidím moc konkurenci v Tottenhamu, Arsenalu, ani Lestru. A já bych se nedivil, kdyby následující nějaký období byla ta top 4 takhle v úvozovkách. Myslím myslíte si, že mm -hmm. Liverpool jako samozřejmě ovlivnili ty obránci, že? což je bez, před, bez, bez, debat, ale uh, oni jako asi moc mít tým. Že? Tam prostě koupili konatého, teď jsem někde četl, že už jenom když prodají další hráče, plus má nějakých 40 mega. Ale uh. Hele, jakoby jo, taky si myslím, že nebudou nějak extra úplně brutálně obměňovat, ale pro ně už budou v obrovský posily, že přijdou dva hmm, je no, Jeden je Van Dijk a druhý jako na té prostě. A to už je jako obrovský. Plus se ti vrátí Žota, který pro ně je extrémně důležitý. A to je jako by skoro třetí posila, no. Tady to jsou hráči, co tam jako nebyli velkou část sezóny, no. Takže podle mě jako Liverpool upřímně netypuju na titul, a možná bych ji řekl, že typu až na čtvrtý místo, ale jsem přesvědčený, že v té top 4 jako budou. No. Mm -hmm. Ale tak uvidíme, těch problémů se stále vynorí velmi vela. Právě to se hrozně mění jako to je... To. Může ale, ale, být november jakoby... můžeme rozprávat, že Chelsea je úplně v prdeli, hmm. že nekupila útočníka, že nekupili ho toho Isaka, kterého jsem načrtoval, ale že prostě je to prostě ne, v prdeli. No jako stát se, stát se může jako všechno, že jo, prostě... United můžou do další sezóny nastoupit zase s Lindelofem a zase jediný, s kým vyhraje souboj, tak možná už nebude ani Havertz, když začne posilovat, že jo? Mm. Takže, takže jako těch věcí je spoustu, ale, ale jako trošku se tam rýsuje Rysuje. ta top 4 zpátky, no. Určitě, určitě ano. Top 4, ale prostě bez Arsenalu <laughs> A bude tam City. No ale zas na druhou stranu, Arsenal, oni nehrají nic, ne? Jakože ani nemají tu konferenční. Bylo 8, až. No ale... Ne, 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 ne. To svou hra jenom ligu, no. To takový nebezpečný tyhle ty týmy, že jo, co? Jako t... No, asi myslím, že zase tak nebezpečný. No, ale oni jako v druhý půlce té sezóny, ty jo, byli snad druhý, jako kdyby si to rozdělil, nebo v té poslední. Jo, třetí. ale celkově tak, i i tak šli, no, to, jasně, nějaké dvě no. priečky nahoru, no, že to, <laughs> to, to, už bylo pozdě, no, jako no. Jako to tenhlem, toho se nebojím, že jo, že ten bude jezdit někam do Makedonie, to je bylo nepříjemný cesty, jako, na konferenční <laughs> No, ale fakt, tam jsou strašný týmy, jo. <laughs> My jsme to ještě ani nepozerali je radši. No, já ani nevím, ne, kdo tam je. No já to, to, je něco neuvěřitelného. To jsem ani nevěděl, že existuje. <laughs> jako. Ale Aha. to asi budou v zápasy pro nějaký juniory nebo něco takového. já nevím. Košice. No, jo, ale... no, tak to dnes si nedějí stranu. Jako, tam jsou nějaký takové lety. Teď tam je třeba Slovácko, že jo, z Česka. Si představ, že... No, Slovácko tam je. Oni... A tak oni skončili třetí, čtvrt, že jo? No, čtvrtý, no. Čtvrtý, čtvrtý. Takže tam je to zajímavé. No ale víš, jakože by, byl si pojede zahrát golf na Slováksko. <laughs> ne, Tomáš, jak třeba My když jsme skončili devátý a pak jsme hráli jenom ligu, a, ale měli jsme Conteho, no, jakoby, což, což je jako Ale ten tým taky no. nebyl až tak jako dominantní. A přesto, přesto jak jsme měl jenom tu ligu, tak si myslím, že to může být třeba příběh jako ve Zhemu, který hrál dlouho, vlastně hrál jenom ligu a poháry a docela dlouho mu to jako vycházelo. Si myslím, že byli dost jako dobře připravený na, na tu ligu, no. Ale je to takový jenom spekulace, no. Kámo, klidně se vsadím, že No já taky po. se vsadím, ale jenom tak mě napadlo, jakože, že to... Tomu... Uh, mohli by mi dobrou sezónu skončit třeba šestý. No. 16. šestnáctý. Zase nakladáme tomu Arsenalu, bože můj, chudáci. Ak to náhodou nějaký fanoušek Arsenaulu dopočúval do tohto momentu, tak ak máš záujem a si fanoušek Arsenalu a verí si, tak stále lidi do... Podcasty. No já, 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 mám, že od Jamala, on klidně, on mi říkal, že můžeme s ním dát podcast o Arsenálu. No vidíš, no tak i už je, jedného a aktu tu je někdo druhý, kdo dopočuval tento podcast o Chelsea dokonce, tak se může ozvat. Oni se jich zeptejte, proč si Tomas Party místo vítězství Liza mistrů a ve španělský Liza vybral Arsenal. <laughs> Na úvod, hmm. jenom, aby jsme rozsekli ledy. <laughs> tak je za mě jeden, jeden, z nejlepších přestupů historie. Jinak no, vytvořili no, jsme rekord časový podcastu. já bych jenom ještě, ještě jedna věc. <laughs> Klidně ho ještě. No, za mě, za mě byl lepší teda ještě než Partey, tak ještě mm -hmm. lepší příběh má William, který odmítl dvouletou smlouvu v a aby šel vyhrát ligu mistrů do Arsenalu, nedostal se ani do konferenční mm. ligy, která předtím pa, chtěl, Ale on to stále no, za tri let, se chtěl z, zkusit vrátit před ligou mistrů. To zkoušel, že bych chtěl zpátky. <laughs> <laughs> jako vlek, no, no ne, to, to, když to bylo, málo to bylo někdy tak před tolikou mistrů, že to už bylo, že, že končí a že ho chce Inter no. BGM, ale on, že by rád v Londýně a nejradši by se vrátil na Stanford Bridge, tak si lidi dělali prdel, no. že to chce, že chce ještě jako aspoň třeba jo, takhle, bej, ty ještě, jo, ještě vole. že, že, že chce hrát aspoň dál. třeba být kustot nebo maskot, že jo, a vyhrál by Ligu mistrů jako jo. Ben, si, čo, kdyby to rozhodl, <laughs> víš, William, ty kus... já mi kop. Je <laughs> <laughs> bylo geniální, ty vole. No nic. Jo. No. asi všechno, ne? No, asi, ano. Je to tak. Jsem si zlepšil náladu no, tím marzenálem zase. Jo, super. Hele, ještě, ještě jedna věc, jo? To je úplně jako mimo, teda. Ale ty vole. Všimli jste si, jak jsem teďka naposledy odešel? No, no. Já Ty ano. vole klepala. Co? Já, ano, když jsem tě, tě vyzval, odpovědět na otázku. Aha, no, kámo, ale víš, proč, že někdo klepe? A ni... od té doby, co bydlím tady v bytě, tak na mě nikdo nikdy neklepal. a Bydlím tady půl roku. <laughs> Tam mm -hmm. fakt ani jednou na mě nikdo neklepal. Všichni mají telefon, já mám vyplej zvonek všechno, vždycky, když někdo přijde, jak mi volá a já jim, jdu, já jim se běhnu jako dolů otevřít, ne? No a teďka nám někdo klepe, ne? A já, že... že to je, ne? Tak, ko, tak, koukám a tam nějaká ženská, Moniluš, ne? Se. A, já, a, já, že co chce, ty vole, ne? No tak jsem míšel otevřít a... No, že fajně Ne, fandí To ne, a já, že, že co chce, ne? No a, a, ona, že, že si bolcha dveře a že se chce přes můj dvorek dostat jakoby k sobě, ne? Což jakoby je teoreticky reálný, ale ne, když tam máš 8 metrovou, 8 metrovou díru. Nevím, <laughs> jako by, bych skákat, nevím. Tak říkám, jakože, že, že dohraju ten podcast a že jí dojdu za 10 minut otevřít. Ne? A ona. A pustíte mi na tu zahradu a říkám, ty vole, OK, protože já jsem se reálně bál, jestli ty vole, no, tam nestojí za dveřma nějaký týpek a nechce mě okrát. Ale mm -hmm. říkám, hele, dobrý, fuck it, vole, já jsem chtěl dojít rychle sem, tak říkám, dobrý, pustím mě tam, do, dojdeme na tu zahradu, ne? A, a ona se kouká. A, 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 že, že to je fakt vysoko, já jsem říkal, že tam 8 metrová díra. No, odešla se a vrátila, ale odešla se. První. Ženský. No, takže jako takovýhle zvláštní příběh, co se mi stalo teďka aktuálně během toho podcastu. Vůbec jsem to nepochopil. <laughs> Jsi měl zapojit no. vedle, tam máš křeslo, koukám volný, že bychom dali nějaké otázky. To já se, ne, já jsem se reálně jsem přemýšlel nad tím, jestli to není jako volavka. Jestli mě, mě měla nalákat a za, ním by byli čtyři ruský mafiáni. A tady by Čo chápeš viac EU? pak, by, ještě si udělali promo. Co chápeš EU? Co chápeš viac EU? chápeš EU? Čo chápeš EU? Alebo politiku Arzenalu? Je tak jako, jí rozumím velmi dobře opravdu. <laughs> <laughs> Takže vyhnala táto žena, hej, s 8 metrovou dědou. Mm. Jo, jo, jo. Měla velký přehled o svém životě, když to bereš takhle. <laughs> no dobrý, hele. Teď tak to jde můžeš zakončit rovno. Tak jo. Děkujem za 3 hodiny 49 minut a 44 sekund v tuhle minutu, teda sekundu, no prostě v tenhle čas. Děkujem klukům, že dorazili a strávili nejenom večer, ale půlku dne tady. A děkujem i vám, kdo jste to doposlouchali. Ale jestli to někdo fakt doposlouchal, napište do komentáře. Počkejte, něco, aby to lidi nepoznali. Ale napište do komentářů. Cenov, cenovku Halanda. Ne, ne, no, Jo, hele, napište do komentářů cenovku Hálanda a za to napište... Ne, někdo napišu, že, že já si nemyslím, to, hulko, že by měla Chelsea koupit Ekla na Rajsa. Jo, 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 to je lepší. Ne, a počkej, ale to by mohlo být... Ne, víc, počkej, víc. Jo, něco s tou ženskou tam dej, že jo, když to... <laughs> Jo, přesně, přesně, přesně. Jo, OK, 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 OK. Hele, kdo jste to dokoukali až sem, tak tam napište, uh, co tam dělala ta ženská. To neví otázka. ani ona. A, a za ten otázky napište cenovku Hálanda, podle vás. A ještě, jak, jak moc vysoko je 8 metrů, nebo co jste říkal. Ne, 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 to si, napište si, co, mysl, co si myslíte, že tady dělala, nebo co tady chtěla. A, a za to za to napište, za to, co napíšete váš názor, tak za to napište cenovku Haalanda a my poznáme, že jste to dokoukali až se. Všechno? Jo, hodně. Natělo se to zase o 3 minuty. Jo, tak super. <laughs> jsme Dobrý, hele. Není dobrý, jsme zapomněli na, na <laughs> Tyhle, teď koukám, že dostal červenou kartu, chudák. <laughs> <laughs> já jsem to chtěl říct, já jsem koukal Já právě na Instagram ještě asi Chtělý, 100 otázek, alebo 200. Ale jdem do jak tady... Tak clown. Tý... Ta no, tak Hele, v klidu. Já si myslím, že už máme dost, abych se možná i rád Dobrý, hele, mějte se díky všem, kdo dokoukali i těm, co nedokoukali, pa. že stejně chápu, že to bylo dlouhý. Tak pa. Čau. <laughs> Bo.